Dámy a pánové, za 2 minuty budeme začínat. Prosím, usaďte se. Dámy a pánové, za 2 minuty budeme začínat. Prosím, usaďte se. Dámy a pánové, za okamžik budeme začínat. Dámy a pánové, za okamžik budeme začínat. Dobré ráno v Centru architektury městského plánování a tady na půdě Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Vítám vás na konferenci Cirkulární, města a byznys. Ta se koná za podpory hlavního města Prahy a pořádají Pražský inovační institut. Je to první mezinárodní konference k cirkulárním městům a byznysu v České republice. Já jsem moc rád, že se koná právě tady v Centru architektury městského plánování, kde se nezabýváme jenom architekturou, urbanismem, ale i budoucností měst celkově.
Budeme dneska odpovídat na mnoho otázek právě k tomuto tématu. Budeme se ptát, jak spolu souvisí klimatické cíle města, cirkulární ekonomika, jak se na jejich plnění město může efektivně spolupracovat s byznysem například. Ale na spoustě těch otázek a témat budete spolupracovat i vy, budete se moci ptát, můžete pokládat dotazy buď přímo tady v sále, až vás k tomu vyzveme během jednotlivých panelů a po jednotlivých prezentacích, a nebo na platformě Slido. Slido.com napíšete do prohlížeče nebo do vašeho telefonu a pod heslem Cirkulární města se dostanete do chatovací místnosti, kde můžete položit váš dotaz, my ho tady potom uvidíme a můžete tak přispět k diskuzi, která tady bude probíhat. Já se na to moc těším. Doufám, že tady otevřeme mnoho zajímavých témat a zajímavých otázek. Zmíním, že dopoledne bude probíhat částečně i v angličtině. Uslyšíme tady anglické příspěvky, takže pokud chcete s angličtinou pomoct, chcete mít prvotřídní zážitek, tak si neváhejte nabídnout v předsálí headsety, kde vám potom tady tlumočníci, kteří jsou v zákulisí, pomůžou mít ten zážitek opravdu prvotřídní, plnohodnotný. Odpoledne už budeme mluvit jenom česky, takže tam už ho nebudete potřebovat, ale skutečně neváhejte zajít do předsálí a nabídnout si. Ještě připomenu, že pokud budete muset třeba během dne odejít a bojíte se, že byste o něco přišli, tak na YouTube běží stream, najdete tam potom i záznam a v případě, že chcete někomu dát vědět, že ten stream je k dispozici, nemohl jsem z pracovních důvodů třeba přijít, tak mu neváhejte dát vědět, ať nás může sledovat a může se třeba do té diskuze potom zapojit. Dnešní konference má hlavně 2 části, ta dopolední právě začala, odpoledne budeme tady věnovat nějakým diskuzním panelům, kde půjdeme více do hloubky. O tom si povíme ještě potom víc. A teď už bych tady rád na úvodní slovo pozval náměstkyni primátora Janu Plamínkovou, členku Rady hlavního města Prahy pro oblast životního prostředí, infrastruktury a technické vybavenosti. Dobrý den, paní náměstkyně. Dobrý den, já jsem moc ráda, vážené dámy a vážení pánové, že vás mohu přivítat na této konferenci, kterou zorganizoval Pražský inovační institut, kterému za tuto akci velmi děkuju. Bude se věnovat důležitým tématům z oblasti cirkulární ekonomiky, což je velmi důležité jak pro Prahu, tak pro celou Českou republiku samozřejmě, a bude se zabývat propojení cirkulární ekonomiky a byznysu, a to si myslím, že je téma, které je úplně kruciální, protože bez podpory byznysu se tady v podstatě ta cirkulární ekonomika vybudovat nedá. Naváže a přispěje taky k plnění cílů, které si stanovil náš velmi ambiciózní klimatický plán, který Praha schválila, a také k cílům Cirkulární Praha 2030, což je další strategie, kterou jsme v Praze v tomto končícím nebo v tom skončeném už volebním období přijali. Myslím si, že ta spolupráce s podnikatelskými subjekty je extrémně důležitá, především v sektoru stavebnictví. Asi všichni víte, že sektor stavebnictví produkuje zdaleka nejvíce odpadů, které máme, které jsou relativně dobře recyklovatelné, a my bychom velmi potřebovali, aby se to dělo ve větší míře, protože Praha úplně tak nemá kam ty stavební odpady dávat, a potom z toho vznikají takové zrůdnosti, jako je třeba motolská skládka a podobně, kde jsou asi na věky nebo na dlouhou dobu uloženy materiály, které kdyby se bývaly recyklovaly, tak tam prostě vůbec nemusely být. Cirkulární ekonomika je taky příležitost. Je to příležitost pro nové postupy, pro nové inovace i pro třeba nová pracovní místa. Je to prostě nová změna myšlení, změna toho paradigmatu, s jakými přistupujeme k odpadům, protože odpad může být i velmi hodnotnou surovinou a je důležité, aby se jím stal. My se o to v hlavním městě Praze docela snažíme. Myslím si, že se v poslední době udělala řada kroků k naplňování těch cílů cirkulární ekonomiky. Víte, že Praha má kompostárnu, první kompostárnu, bohužel zatím taky jedinou, kde se zpracovávají biologické odpady, které se dají kompostovat, to znamená ty relativně čisté odpady.
letos na jaře koupila bioplynku v Chrástu, kterou hodlá rozšířit a přebudovat tak, aby se v ní daly zpracovávat biologické odpady znečištěné, třeba ze sídlišť, kde ta čistota není tak velká, jako třeba u rodinných domků, ale taky, aby se tam daly zpracovávat gastroodpady, protože ten odpad z jídelen a z restaurací je velký problém a taky se to dá docela dobře využít. Pomáhají nám v Praze naše akciové společnosti, příspěvkové organizace, kompostárnu provozují Lesy hlavního města Prahy, bioplynku koupily Pražské služby. Pražské služby taky pracují na tom, jak by se dalo ve stavebnictví zpracovat škvára, která vzniká po spalování odpadů. To by nám strašně pomohlo, protože zatím se to ukládá bohužel na skládku a to není rozhodně optimální způsob využití toho zbytkového odpadu. A Pražská vodohospodářská společnost zase hodlá z kalu získávat CNG, který potom bude vtláčet do sítě. Takže těch projektů je celá řada. Důležité je i lepší využití komunálních odpadů, protože Pražané třídí jako diví. A to, co chybí, jsou tady často bohužel ty koncovky. Teď je třeba velký problém s odbytem papíru. Není kam ten papír momentálně dávat, hledají se prostory, kam by se uskladnil ten vytříděný papír, protože samozřejmě nikdo nemá zájem na tom, když už se to pracně a poměrně draho vytřídí, aby se to potom zase spalovalo, ale momentálně není odbyt bohužel pro ten papír. Stejně tak jsou periody, kdy není odbyt pro plastový odpad. A já jsem velmi ráda, že se nám podařilo uzavřít memorandum s Orlenem, s velkou společností Chemopetrolem vlastně bývalým, která by od nás byla ochotná, až dobuduje řádnou pyrolízní jednotku, brát ten výmět z plastového odpadu, to znamená ty zbytky, které jsou jinak nevyužitelné a chce z toho znova vyrábět další olej, ze kterého se budou vyrábět plnohodnotné plasty. Já doufám, že jim to vyjde, protože tohle to je přesně ta spolupráce Prahy a byznysu, která by potřebovala posunout a doufám, že i ta konference přispěje k tomu, aby se to posouvalo dál. Já se jinak strašně omlouvám, že tady nemohu s váma zůstat déle. My bohužel máme teď za chvilku mimořádnou radu, protože, jak víte, Praha nemá ani 2 měsíce po volbách nové vedení, takže tam pořád trčíme my, například já, která už ani nejsem v zastupitelstvu a máme takovou jako značně ochromenou činnost, ale snažíme se dělat, co se dá, aby ta Praha nezůstala ochromená úplně. Takže mě omluvte, že budu muset za chvilku odejít. Děkuju. Děkuji mnohokrát a teď bych rád pozval pana Štěpána Kyjovského, ředitele odboru ochrany prostředí. Dobrý den. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, možná bych si dovolil říct i dobré ráno ještě. Já když jsem přijal tady tu nabídku nebo výzvu ztratit tady pár vět, tak jsem se samozřejmě zamýšlel, jakým způsobem se této příležitosti chopit. A hlavně jsem přemýšlel, jestli bych se nemohl nějakým způsobem vyvarovat nějakých obvyklých klišé, protože znáte to, tak buď se děkuje, nebo se motivuje, nebo se zasazuje do nějakého strategického rámce, aby přítomní vlastně věděli, proč tady jsou, anebo se prostě vysvětluje nějaká časová osa, aby věděli, kde vlastně jsou a kam směřují. A když jsem tak o tom přemýšlel, tak jsem si vlastně říkal, že ta časová osa vlastně vůbec není špatná, takže jsem se ji rozhodl použít, protože jsem si uvědomil, že to je zhruba tak asi 5 let teprve, kdy se zástupci města poprvé setkali na nějakém workshopu, kde padlo slovo cirkularita. Bylo to u příležitosti nějakého zvažování, zda si město pořídí nebo nepořídí cirkulární sken. Byli tam nějací aktivisté, zástupci nevládek, zástupci potenciálního zpracovatele, městských firem. No a většina se na to dívala tak trochu nevěřícně. Některá data, která tam byla prezentována, nepůsobila úplně validně a důvěryhodně. A troufám si tvrdit, že řada z nich z přítomných dokonce možná doufala, že to zase brzo všechno odezní a skončí a opět nastane klid pro normální práci.
Takže za těch 5 let jsme si pořídili ten cirkulární sken, což jsme ani v tu chvíli netušili. Pořídili jsme si cirkulární strategii ve spolupráci s Pražským inovačním institutem. Město dalo nějakým způsobem dohromady, která je zároveň nedílnou součástí nebo pilířem klimatického plánu. A dokonce jsme vytvořili pozici cirkulárního manažera na městě, což teda je úplně asi nejpřekvapivější. A dost výrazným způsobem se nám podařilo změnit uvažování a smýšlení nejenom strategických dokumentů, ale i lidí na městě a ve městě a v městských firmách. Což samozřejmě jako je obrovský úspěch. Potíž je v tom, že to je vlastně změna pouze v tom světě ideí, ve světě myšlenek. Aby mě nebylo nějak špatně rozuměno, to je obrovský úspěch, protože to, co tady trvalo 5 let, tak v oblasti klimatu trvalo dekády nebo 15 let. Takže tady jsme postupovali mnohem rychleji a si to nesmírně cením. To, co před námi ale leží teď, je ten fyzický svět, kde se skrývají třeba ty 3 miliony tun stavebního odpadu, které na nás čekají. A to je ta obrovská výzva, proto jsme tady. Já vám děkuji, že tady jste a přeji vám plodné a úspěšné setkání. Děkuji mnohokrát a další na řadě Tomáš Lapáček, ředitel Pražského inovačního institutu. Ahoj Tomáši. Dobrý den, dámy a pánové, taky vás jménem Pražského inovačního institutu vítám. Moc bych přece jenom chtěl poděkovat svému týmu za organizaci té konference, protože z ní mám radost, že tady jste. A co se týče toho kontextu, který pan ředitel zmínil, tak nacházíme se v prostoru Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, který tam trochu vlastně recykluje území. Zabývají se tady brownfieldy a podobně a je to vlastně součást toho tématu, které i zmínil pan ředitel teď třeba v oblasti stavebního odpadu. Já nebudu zdržovat, myslím, děkuji paní náměstkyni za bohatý úvod a opravdu zrecykluju už jenom pár slov. Já se vždycky o tom uvědomím, že často vlastně ticho je takový ten nejcennější neobnovitelný zdroj. Takže my jsme moc rádi, že v oblasti cirkularity, což je opravdu velká výzva pro restrukturalizaci našeho chování, přestože cirkularita byla vždycky vlastně jedním ze základních jako takových prvků vůbec pojetí naší existence, většinou teda v té spirituální rovině. A jsem rád, že se tady dneska budeme bavit o tom, jak vlastně dávat život po životě vlastně i tomu fyzickému světu a vracet vlastně zpátky do užívání. Takže pro nás jako pro Pražský inovační institut bude strašně důležité propojovat vlastně inovace i z jiných odvětví právě s tímto principem cirkularity. Určitě víte o novém evropském Bauhausu a podobně. Budeme se snažit zapojovat technologie, ale i lidi z oborů, jako je umělá inteligence, biotechnologie a podobně, propojovat je. A dnešní konference tedy má podtitul Města a byznys. Tam je to opravdu myšleno jako poměr slučovací, protože slyšeli jsme, že toho město dělá hodně, nicméně ta hlavní síla, ta energie je vždycky v té ekonomice a s tou vlastně musíme dobře pracovat a dobře ji facilitovat. Takže doufám, že ještě bych teda řekl, že považuji za velice důležité a je to další z věcí, kterou rozhodně na institutu chceme v dalších letech bohatě rozvíjet. A to je ta zahraniční spolupráce. Jsem moc rád, že tu máme kolegy ze zahraničí, dneska už hranice nemáme, ale prostě zvenku a můžeme se inspirovat vlastně jejich zkušenostmi a jejich postřehy a doufám, že toho dnes plně využijeme. Takže vám přeju příjemně a plodně strávený den a těšíme se vlastně na výstupy toho, co tady dnes zazní. Děkuju. Moc krát děkuju a na závěr úvodu bych rád pozval Zuzanu Drhovou, zástupkyni ředitele Pražského inovačního institutu. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já už se budu opravdu snažit být stručná na úvod a na mě tady zbylo vlastně
ten bod poděkování našim partnerům, protože my jsme vlastně tuto konferenci připravovali od začátku s myšlenkou toho, že to bude jedna z akcí v rámci českého předsednictví, kdy budeme moci prezentovat strategii, na které jsme pracovali minulý rok a které zastupitelstvo schválilo v únoru letošního roku. A jak při té práci, tak při přípravě této strategie jsme nacházeli mnoho zajímavých zahraničních zdrojů a inspirací. Musím říci, že vlastně to téma cirkulární ekonomiky je v těch posledních letech takovým se kolem něj tvoří společenský kvas, kdy jako vlastně jak města, tak právě byznys na různých, jak v různých rovinách experimentují a myslím si, že je skvělé, že Praha je vlastně odhodlaná a připravená se do z toho proudu zapojit, což teda znamená samozřejmě vytvářet tady také takové ty spolupracující sítě a doufáme, že i ta dnešní konference přispěje k tomu, abychom nějaký základ spolupracujících sítí v Praze jako položili a posílili. A poděkování patří jednak hlavnímu městu Prahu, které jaksi podpořilo tuto akci, tak také ale nizozemské a britské ambasádě a samozřejmě Ministerstvu životního prostředí, které poskytlo vlastně záštitu vzhledem i k tomu, že pracuje na koncepci Cirkulární Česko 2040, kde také města jsou jedním z těch strategických cílů. A v neposlední řadě jsem ráda, že tady máme i zahraniční partnery a že vlastně tady máme organizace, s kterými doufáme, budeme spolupracovat i nadále, s kterými i spolupracujeme a budeme spolupracovat nadále. A je to Circle Economy, tak MacArthur Foundation. Takže děkuji a přeji nám všem příjemně strávený den. Tak. Já moc krát děkuju a přicházíme k prvním prezentacím. První vstup bude o cirkulární Praze 2030, strategii Cirkulární Praha 2030. Představí Veronika Doubnerová, konzultantka Pražského inovačního institutu pro cirkulární ekonomiku. Tak dobré ráno všem. Já jsem moc ráda, že jsme se tu sešli poměrně hodném počtu, takže já vás na úvod moc pozdravím a poděkuji, že jste si udělali čas a jste tu dnes s námi. Kalendáře jsou nabité, takže opravdu si toho vážíme. Já mám vlastně takovou krásnou roli to dnešním dni plném inspirace, co se týče cirkulárních měst, spolupráce s dalšími partnery, dnešek je zaměřený na spolupráci s byznysem. Tak vám můžu už představit tak jak nějak už v konkrétní podobě. A už tady zaznělo několikrát Cirkulární Praha 2030. Je to vlastně strategie, kterou jsme tvořili, jak už zmínila Zuzana Drhová, minulý rok v rámci Pražského inovačního institutu. Já už tedy posunu slide. Ano. A tady už vidíte titulní stranu té strategie. Jak už bylo zmíněno, tak vždycky, když se tvoří nějaký strategický rámec, ať už v byznise nebo i ve městě, tak je důležité vlastně ta výchozí pozice, na základě čeho stavíte, na čem to stavíte. My jsme měli to štěstí, že v Praha v té době už budovala klimatický plán, kde běžely pracovní skupiny pro některá témata. To jsou vlastně ty oblasti, kterými Praha chce naplňovat ten klimatický plán, který je ambiciózní, jak zaznělo. Praha chce do roku 2030 snížit emise CO2 až o polovinu. Takže to poměrně ambiciózní. A jak to tedy Praha chce naplňovat? Zaměřila se na oblasti energetiky, budovy, dopravy, adaptací a cirkulární ekonomiky. Tedy cirkulární ekonomika je vlastně ta jedna důležitá část toho celého klimatického plánu, který má posunout Prahu k větší klimatické neutralitě a naplňování těchto ambicí. My jsme se zaměřili na toto a měli jsme podporu už v tom, že v tu dobu vlastně běžela od roku 2019 i pracovní skupina pro cirkulární Prahu. Tímto tedy zdravíme i na dálku Vojtu Voseckého, který byl předsedou té pracovky a ta byla vlastně nápomocná, protože ona sdružovala nejenom městské aktéry, ale hlavně tam byli vlastně zahrnutí experti zvenčí, takže už bylo také na čem stavět. A to, co už tady zaznělo také několikrát, a to byl velice důležitý materiál, který už zmapoval materiálové toky
roky v Praze, tak to byl cirkulární sken z roku 2019. Ten Praha vypracovával vlastně i ve spolupráci s nizozemskou organizací Circle Economy a podal nám opravdu bohatý výčet toho a hlavně tu prvotní důležitou analýzu, kde si Praha stojí, co jsou ty hlavní materiálové toky a mělo by být pak prioritní se na ně zaměřit dále. Jak jsme pracovali? Já jsem si říkala, že ještě je důležité se tady i podělit vlastně o ten proces té přípravy, protože jsme opravdu chtěli dát velký důraz na participaci. Nechtěli jsme, aby ta strategie byla dokumentem města pro město, ale vlastně, aby byla výchozím rámcem pro spolupráci i s dalšími. K těm všem oblastem, které vám představím za chvíli, jsme organizovali pracovní skupiny, bohužel tedy to vyšlo na dobu covidu, takže se všechno konalo online, ale chtěli jsme vlastně, kdybych to řekla i tématem byznysu, dělat takový stakeholder dialog k tomu, aby všichni vlastně, kdo k tomu má co říci, byli vtaženi, experti, akademie, neziskovky a další. Takže ke každému tomu tématu jsme měli pracovní skupiny, z těch byly určité výstupy, které jsme pak diskutovali dále a ve finále ten první draft strategie jsme i zveřejnili vlastně veřejnosti, která se mohla v rámci připomínkového řízení také zapojit. Takže to jsme také jako považovali za důležitý bod, protože je to vlastně městská strategie. My v tom městě žijeme, my jako obyvatelé nebo expertní veřejnost a proto každý by měl šanci se i vyjádřit k tomu, jak si dle jeho názoru ten dokument stojí. Komunikace. Já se k tomu ještě dostanu pak v průběhu prezentace několikrát, ale vlastně i při té přípravě jsme zjistili, jak zásadní část je komunikace, ať už napříč městem, napříč městskými organizacemi, městskými částmi. Praha má 57 městských částí, takže není to jakoby snadný úkol nějak tak zharmonizovat komunikaci, aby všichni aktéři věděli, o čem se bavíme, když se bavíme o cirkulární ekonomice, což je poměrně nové téma. A aby byli i schopni a vlastně i naladěni dávat svoje připomínky a inputy k té práci dále, bez které se neobejdeme. Tady už je taková struktura jak tématická, tak průřezových témat, ve kterých jsme se ve strategii zaměřili. Jsou tam 4 oblasti, témata, které jsme pokryli. Je to stavebnictví, voda, zemědělství a potraviny a odpady. A pak tam jsou 3 důležitá průřezová témata, která se vlastně prolínají všemi těmi tematickými, protože bez nich není možné vlastně tu cirkularitu v rámci města a i nějakého širšího pojítka uchopit dál. To jsou veřejné zakázky. To je velice důležitá oblast. Já mám tady pouze limitovaný čas, ale už takhle na úvod vlastně tomu dávám velký důraz, protože město má velikou sílu v rámci veřejných zakázek, ta kritéria cirkularity naplňovat a tím udávat trend, ale i vlastně ukazovat, že samo město si za tím tématem stojí a pilotuje veřejné zakázky v oblasti cirkularity. Podpora podnikání, inovací a osvěta. Já se k tomu ještě dostanu později, ale ta osvěta zase u každého tématu je důležité to téma sladit, pracovat jak směrem k obyvatelům, ale i směrem do města, městským částem a ta komunikace osvěta je v tomhle směru zásadní. Řízení a implementace, jak si město nastaví vlastně plnění těch svých cílů stanovených ve strategii a jak bude hlavně pak vykazovat to plnění další z důležitých témat. Tady jenom takové grafické stvárnění toho, jak je ta strategie koncipovaná. Všechno najdete vlastně na webových stránkách klimapraha.eu, kde si ji můžete prohlídnout. Postupovali jsme tak, že vlastně podle těch témat jsme tam stanovili strategické cíle k těm 4 tematickým a 3 průřezovým. Pak už jsme jakoby to prosypávali níže a dál, stanovovali jsme specifické cíle a u každých byla i konkrétní opatření, když byla možná, a to byly konkrétní projekty, projektové karty, které jsou také součástí té strategie, je jich tam 37. Není to vlastně úplně standard, že se ve strategii uvádí už rovnou i konkrétní projekty. Tady jsme k tomu přistoupili s tím záměrem, aby už Praha měla vlastně už takový konkrétní zásobník toho, co může v té oblasti dělat a aby každý, kdo tu strategii si přečte, i kdo s ní bude pracovat v rámci města, si mohl představit, co do těch oblastí patří, co už Praha v nich například i dělá a na co je možné navázat. Stavebnictví. To je téma číslo 1. Tady kolegyně z odboru ochrany prostředí bývalá se směje, protože to je opravdu téma číslo 1, kterým jsme se zabýváme stále, protože v současné době připravujeme akční plán. A jak už tady bylo zmíněno od paní náměstkyně, nejvíce odpadů vyprodukovaných v Praze je v oblasti stavebnictví. Takže je to opravdu materiálový tok, který má největší dopad na to, co se bude dít dál. A my jsme ve strategii to téma pojali tak, že město je vlastně materiálová banka. A pokud se na město podíváme tímto úhlem pohledu, tak získáme přehled o tom, co ve městě už je, jaké materiály tu jsou.
K tomu se dostaneme na základě digitalizace. Tam se bavíme o nějakých modelách BIM, ale i jakékoliv další jakoby digitalizaci ve smyslu dvojčat těch budov, mít spektrum materiálu, které je možné využít, jaké je jejich složení a jaký právě je možnost jejich afterlifeu. Jak se k těm materiálům pak dostaneme? To je velká otázka dekonstrukcí, vlastně šetrných demolic. Tam slouží předemoliční audit k tomu, abychom se podívali, co v těch budovách již je obsaženo, jaké prvky stavební můžeme dál využít. A pak je na řadě si zamyslet nad tím, ale jak se k tomu dostanou obyvatelé nebo právnické osoby na území Prahy. Měla by vzniknout reuse centra pro stavebniny, nějaké místa, ať už i reuse pointy na sběrných dvorech, rozšiřovat s tím výhledem, aby bylo možné se pak k těm stavebním materiálům a prvkům dále dostávat. To celé vlastně rámuje pak takový už přístup opravdu zhora, kdyby měla mít Praha nastavené udržitelné předpisy stavební, tam by měla považovat, z jakých materiálů staví, v jakých lokalitách a s jakým výhledem na nakládání s těmi materiály po skončení životnosti budovy. Odpoledne tady bude panel, který bude zaměřen na oblast stavebnictví. Takže já vás na něj zvu. Už nebudu více ke stavebnictví předcházet dál. A můžete vidět speakery, na které se můžeme odpoledne těšit a věřím, že ta diskuze bude zajímavá. Máte možnost se i ptát, tak prosím ji využijte a ptejte se, na co vás zajímá v oblasti stavebnictví v Praze a budeme moc rádi, pokud tu zůstanete s námi. Já už přejdu k další oblasti a tím je voda. Jak jsem uváděla na začátek, tak klimatický plán má oblast adaptací. To je vlastně jakoby zadržení vody, přípravy města na adaptaci na změn klimatu, modrozelená infrastruktura, takže my ve strategii jsme se té vody dotýkali spíše ve smyslu, jak s ní nakládat šetrněji, jak snížit spotřebu té pitné vody, protože to je poměrně energeticky náročná záležitost, a jak vlastně i využít energetického a potenciálu i nějakého sběru živin z odpadních vod. To jsou velké infrastrukturní projekty, například PVS. Tam je v plánu, Praha má v plánu opravdu využívat teplo z odpadních vod, ať už pro plánovanou čtvrť bubnizátory, nebo i v dalších jednotlivých projektech. A je to veliké téma, které opravdu Prahu v tomto ohledu může posunout dále, protože ten impact, dopad vlastně i na klimatickou politiku je veliký. V oblasti znovu využití vod bavíme se tu o využití šedých vod, stavět budovy i městské tak, aby tam byla možnost znovu využívat, recyklovat vodu, zadržovat tu dešťovou a snížit tak spotřebu pitné vody. Zemědělství a potraviny, to je téma číslo 3, ke kterému jsme vlastně přistupovali. Praha v tu dobu již podnikala konkrétní opatření v tom, že městské pozemky ve vlastnictví magistrátu byly pachtovány zemědělcům, kteří hospodařili udržitelně. Takže tady už byl jakoby konkrétní projekt, ale systematický pohled na komplexnost potravin, zemědělství vlastně Praha zatím nemá zpracovanou. Ale je to veliké téma a patří do něj například, jak více využívat, ať už v městských provozech nebo jiných bioprodukci a lokální suroviny, jak motivovat zemědělce, kteří mají své pozemky, ať už v Praze nebo v jiných oblastech, k tomu, aby byly více udržitelní. Ale také je tady velké téma, jak už bylo zmíněno, nakládání s bio- a gastroodpadem, které může být dále zpracováno v bioplynové stanici. Tomu všemu se tam věnujeme a odpoledne mám radost, že tu bude dál panel, který vlastně se věnuje této oblasti specificky a je to panel k potravinám. Můžete vidět na prezentaci, na koho se tu můžete těšit a opět neváhejte, klaďte své dotazy a můžete zjistit více. Já už budu velice stručná, ale velké téma, které vlastně Praha měla už velice rozpracované, když jsme zpracovávali strategii, tak je oblast odpadů. Tam už opravdu běželo spousta konkrétních věcí na to, jak snižovat odpad a hlavně jak motivovat obyvatele Prahy na to, aby lépe třídili a aby s tím odpadem mohlo být efektivně naloženo dále. Stále jakoby zůstává velikou otázkou, jak toto rozpracovávat dále. Zaznělo už tady, že má Praha i dotřiďovací linku. Velkou otázkou je, jak nakládat s velkoobjemovým odpadem, ale já bych se tady spíš zaměřila na to, že je důležité odpadu a jeho vzniku vůbec předcházet. Tady je velká role Prahy, velká role v osvětě, proto to červené íčko. Je to opravdu založené na tom, že město jsme my a i my, jak zacházíme s těmi věcmi každodenní spotřeby, které tvoří tu velkou stopu, ať už uhlíkovou nebo environmentální města, tak jak se k tomu i my postavíme a pomůžeme městu to naplnit. Takže tady je velká role osvěty, informačních kampaní, aby obyvatelé Prahy opravdu věděli, jak tomu odpadu vůbec předejít, jaké jsou možnosti oprav, reuse, výměn, sdílení a pak teprve, pokud se odpad stane odpadem, tak je na straně města, jak s ním co nejefektivněji naložit dále.
A proč tady dnes jsme? Nám už se vlastně i při přípravě strategie velice vyjevilo, že ty témata jsou průřezová a že město jako takové je nemůže naplňovat samo. Je to opravdu založené na spolupráci. A na druhou stranu udržitelnost je už několik let velikánským tématem a cirkulární ekonomika v byznise. Firmy už vlastně vymýšlejí ať už strategie, ale hlavně i konkrétní opatření, technologie, inovativní řešení, jak vlastně tu oblast celou vyzlepšit, jak tomu pomoci. A to propojení je tedy úplně na snadě a je to opravdu priorita číslo 1, aby se ty dva světy, které mám často pocit, že jsou u nás tak brány separovaně, že je tady veřejná sféra, město a pak je tady ten byznys, ale je tady velký potenciál, jak by tyto dva světy šlo propojovat, jak ty bubliny vlastně už propíchnout a spolupracovat společně, protože ta témata jsou průřezová, město rádo využije inovativních řešení, podpoří i startupy, vznik startupů, která mu pomůžou naplnit ty cíle stanovené ať už ve strategii, ale v udržitelnosti obecně. A to je velký úkol, které by si mělo město vlastně, ale i byznys by měli být motivováni a spolupracovat v tomto společně. My bychom rádi, aby vznikla platforma, entita, která bude něčím jako Cirkulární Praha a která vlastně bude propojovat tyto dva aktéry a bude je motivovat k tomu, aby mohli spolupracovat už na konkrétních věcech, konkrétních projektech. Takže ono je hezké mít strategie, akční plány, ale ty se musí něčím naplňovat. A proto jsme dnes tady. Já jsem ráda, že vlastně ta idea zatím začít tyto dva světy propojovat a ukazovat na ty příklady dobré praxe, ať už ve městech, tak i v byznise. Takže jsme tady nyní dneska a dnešek vlastně touhle inspirací, ale spíš už jakoby podnětem ke konkrétní spolupráci bude plný. Proto i v průběhu dne, pokud by vás napadalo už jakýkoliv i námět na další spolupráci, témata, která byste i vy za vás, vaše organizace nebo za vaše firmy chtěli rozvíjet, dejte nám určitě vědět. A co jsme si z přípravy odnesli? Tady už opravdu rychle, ale určitě číslo 1 data. To platí pro jakoukoliv organizaci, firmu. Pokud nemáme data, nemůžeme stavět kvalitní plány, implementační kroky k tomu a stavět si ta správná KPIčka. Takže data opravdu se nám vyjevila, že ta jsou stěžejní a na tom se musí stavět dále. Pak je tady znalost. Cirkulární ekonomika je opravdu průřezové téma. A ta znalost je potřeba uchopit, aby byla jak uvnitř města, tak směrem k partnerům, abychom byli sladěni o tom, co cirkulární ekonomika je, co znamená, že to opravdu není jenom o recyklaci odpadu, jak často narážíme, ale že to téma je mnohem širší a že vyžaduje podporu. Podporu jak zhora, ale i zdola. Zapojení nás obyvatel, ale zároveň podporu zhora vedení města, město jako takové, ve firmě také. Nemůžeme dělat udržitelné strategie, nemůžou být naplňovány, pokud vedení firmy na tom nespolupracuje a nebere si to téma za své. Pro město to platí úplně stejně. Komunikace, zaznělo tady několikrát, ale stalo se nám, že i napříč městem vlastně, jak je to velice taková jakoby dílčí struktura, 57 městských částí, je potřeba sladit komunikaci a spolupracovat i na tomto. Spolupráce a sdílení, proto jsme dnes tady a byznys je velkým partnerem a my budeme rádi, pokud budeme na tomto spolupracovat a ty bubliny budeme propichovat. Teď už je na snadě určitě otázka. Hezká strategie, pracujeme na akčním plánu, ale co dál? A já jsem ráda, že Praha i v rámci implementace strategie vytvořila pozici cirkulární koordinátorky Prahy. Je jím Alexandra Talpasová a tu pozvu nyní dál, aby vám nasdílela, co Praha teď plánuje a co má vlastně před sebou stanovené, aby začala tuto strategii naplňovat. Děkuji vám. Ďakujem, Veronika, za predstavenie. A ja sa dopredu omlouvám, ale myslela som si, že budem prezentovať v angličtine, takže tá prezentácia v angličtine pre naše hosty, ale at least you will have it in English. There is not a lot of text in the presentation. Ešte raz ďakujem za predstavenie. Ja som sa zastávam pozíciu koordinátorky pre cirkulárnu ekonomiku za mesto Praha a spadám pod oddelenie, pod odbor ochrany životného prostredia a pod oddelenie odpadov, čož nie je úplne raritou, myslím si, že ani v Európe, keďže tá cirkularita nejakým spôsobom začala v tých odpadoch a ako už spomenula Veronika, je tam najviac rozvinutá. A myslím si, že ja som veľmi rada, že táto pozícia vznikla, pre mňa všeobecne samozrejme, ale myslím si, že to krásne ukazuje to, že mesto je otvorené a dáva nejakú líniu toho, že chce
cirkularite pokračovať a mojou úlohou je teda rozvinúť ďalšie tie 4 oblasti, ako Veronika spomenula, ktoré sú stanovené v stratégii. Tady už tá má anglická prezentácia. Takže ja som sa rozhodla, že vlastne by som rada predstavila tým, že táto pozícia je nová a nemám nejakého predchodcu, po ktorom by som kopírovala to, čo by som mala robiť, alebo aspoň naviazala na nejaký smer, tak vlastne som sa rozhodla, že túto príležitosť využijem na to predstaviť, akým spôsobom o tom rozmýšľam ja, akým spôsobom o tom rozmýšľame v rámci nášho malého cirkulárneho tímu zatiaľ, ktorý sa snáď bude rozširovať do budúcna v rámci mesta. A ukázať, že vlastne mesto je veľmi, že sa vlastne jedná o systémovú zmenu a že mesto je tak komplexný systém, ku ktorému treba pristupovať možno trošičku iným spôsobom, ako napríklad keď chceme postaviť cirkulárnu budovu, alebo keď chceme urobiť súkromnú firmu alebo súkromný biznis cirkulárnym. Ja som si tu vlastne požičala tento obrázok z medzinárodnej organizácie ICLEI, ktorou sa snažíme inšpirovať častokrát. A vlastne vysvetlila na základe toho obrázku, že vlastne mesto, naozaj mne jeden kolega raz veľmi pekne povedal, magistrát hlavného mesta Prahy nie je startup. A ja si myslím, že to veľmi pekne ilustruje to, ako k tomu musíme pristupovať. Že naozaj mesto je veľmi komplexný systém, ktorým je mnoho stakeholderov. Preto sme práve aj tu, aby sa vlastne spojil ten súkromný s verejným sektorom, ale zároveň, ako už Veronika zdôraznila niekoľkokrát, mesto tvoria XY mestských organizácií, 57 mestských častí. A vlastne mojou úlohou je koordinovať, a to slovo koordinátor cirkulárnej ekonomiky tam nie je náhodou, koordinovať vlastne nielen tú komunikáciu, ale momentálne hlavne tú komunikáciu smerem dovnitř, do mesta, do magistrátu, naozaj vysvetľovať naprieč všetkými odbormi, ktoré tam máme a naprieč mestskými časťami a mestskými organizáciami, ale zároveň koordinovať to navenek voči tomu biznisu a súkromnému sektoru. A požičala som si tu vlastne definícii, povedzme, od European Cities, Circular Cities Declaration, ktorého je Praha súčasťou a vlastne podpísala túto deklaráciu. Pretože si myslím, že to nejako pekne zhrnuje to, ako nad tým premýšľam aj ja. A prečítam to asi po anglicky. A circular city is one that promotes the transition from a linear to a circular economy in an integrated way across all its functions in collaboration with citizens, business, and the research community. This means, in practice, fostering economic activity by maintaining the value and utility of products, components, materials, and nutrients for as long as possible in order to close material loops and minimize harmful resource use and waste generation. Do púlky tejto definice si myslím, že je to takéto klasické closing the material loops, používanie vlastne materiálov sekundárnych a tak ďalej. Ale veľmi sa mi páči vlastne tá druhá časť tej definice a to je through this transition, cities seek to improve human well-being, reduce emissions, protect and enhance biodiversity and promote social justice in line with the Sustainable Development Goals, SDGs. A ja si myslím, že vlastne je veľmi dôležité premýšľať nad tou cirkularitou v meste, aj v kontexte vlastne toho klimaplánu, ktoré to mesto má. Vlastne snažiť sa vytvárať nielen cirkulárne mesto, ale aj smart city, inovatívne mesto. Mesto v konečnom dôsledku stále myslieť na vlastne ten prospech tých obyvateľov, ktorí tam žijú. Very quickly, vlastne tu požičala som si jeden diagram, ktorý podľa mňa veľmi pekne prezentuje tú multi-level governance, takzvané multi-level vládnutí, nemá to preklad, ktoré vlastne ukazuje, že ten landscape, to je vlastne ten celý ekosystém, ktorý sa tu snažíme vybudovať. Môžeme si ho predstaviť či už ako Európsku úniu, či ako náš štát.
režim, môžeme si to predstaviť ako magistrát mesta Prahy alebo mesto. A potom máme tie niches a to sú presne tie malé bodky, ktoré reprezentujú všetky tie inovatívne startupy, ktoré tu v Prahe máme. Reprezentujú všetky tie zaujímavé piloty, ktoré sa mesto snaží presadiť dopredu a podporovať a ktoré všetky sme si presne v rámci stratégie v projektových kartách pripravili. A mojou náplňou momentálne, a dúfam, že náplňou viacerých ľudí, sú presne tie šípky medzi týmito rôznymi levelmi. Čiže vlastne napájať a koordinovať, či už ako som povedala, či už smerom vonku alebo dovnútra. A veľmi, veľmi rýchlo. Ja som vlastne cirkulárnu ekonomiku študovala a myslím si, že je veľmi zaujímavé, ako to, respektíve študovala som nejaké ako udržateľné tranzície systémové. A pán Derek Lorbach, dúfam, že to vyslovujem správne. Vlastne je to nizozemský akademik, myslím, že spolupracoval aj na cirkulárnom Amsterdame, ak to tak môžem nazvať. Vlastne vytvoril takýto štvorbodový systém, ako by nejaká takto veľká, obrovská systémová tranzícia mohla prebiehať, pretože to naozaj nie je jednoduché. A vlastne sú to tieto 4 body. Problem structuring, establishment of the transition arena and envisioning. Čiže najprv treba zistiť, čo je ten problém a ako to chceme urobiť a nejak to vyštrukturalizovať. Ďalej je developing coalitions and transition agendas. Následne potom, keď už vieme, aký máme problém, tak vlastne spojiť sa tými správnymi ľuďmi, ktorí to vedia vyriešiť, a vytvoriť si taký nejaký ten text, presne ten dokument toho, ako budeme postupovať ďalej. Tretím bodom je mobilizing actors and executing projects and experiments. Presne exekuovať tie piloty, ktoré sme si stanovili, podporovať startupy, ktoré sa venujú cirkularite alebo udržateľnosti všeobecne. A v neposlednej rade je 4. bod, ktorý je za mňa najdôležitejší. Neustále vlastne monitorovať, evaluovať, vrácať sa späť, lebo hovoríme o rokoch 2030 alebo 2050 v rámci uhlíkovej neutrality. A naozaj máme možno jednu šancu, snáď viacero, ale nemôžeme veľmi robiť veľké chyby, pretože toho času nie je veľa. Takže vlastne neustále byť schopný sa vrácať späť k týmto našim stratégiám a reevaluovať ich. Čiže v závere, kde sa momentálne nachádzame, vytvorili sme si cirkulárny sken, získali sme tie dáta, ktoré sme potrebovali, lebo bez nich sa nepohneme ďalej. Na základe tých dát sme naviazali cirkulárnou stratégiou Cirkulárna Praha 2030. Čiže stanovili sme si ten text, nejaký ten dokument toho, ako budeme pokračovať a ako to vlastne k tomu celému pristúpime. Znova dávam dôraz na to, čo už povedala Veronika, na tie 3 prúrezová témata, ktoré spomenula, čiže podpora tých inovácií, ten governance, tá komunikace. Momentálne sme v bode Action Plan 2023 až 2026 a vytvárame akčný plán, čiže konkrétne, ako tú stratégiu pretavíme v realitu. A nás čaká momentálne implementácia a exekúce od 2023, čiže ako to všetko zrealizujeme, ako to sprojektujeme, aby to išlo ďalej. Aby sa to všetko naplnilo, tie pekné myšlienky, ktoré v tej stratégii sú. No a ďalej už teda ten monitoring, evaluácie, samozrejme musíme si vytvoriť indikátory, ako budeme naše ciele merať. Máme tu stratégiu Cirkulárna Praha 2030, ale nadíde rok 2030 a ako zistíme, či sme vlastne boli úspešní alebo sme neboli úspešní. Že musíme si stanoviť nejaké ciele toho, čo chceme dosiahnuť, nielen cez tie piloty, ktoré sme si tam stanovili. Takže to je asi za mňa všetko. Samozrejme, mala som tu 5 minút, ktoré som už dávno vyčerpala, takže je tu môj kontakt, môj e-mail a som tu celý deň, takže keby ste mali hociaké dotazy, tak rada zodpoviem. Tak děkuji mnohokrát a teď už je čas na našeho prvního zahraničního hosta, so please let me switch to English and I will ask you for a warm welcome for Josh Newton from MacArthur Foundation. It's time for a keynote of the conference. Welcome to camp. Hello. Is that on? Yeah. Hi everyone. Ahoy. Sorry for my Czech, it's non-existent, so you'll have to listen to me in English.
But firstly, thank you to the City of Prague, to PII for having me. As the foundation, we're very pleased to be here and very excited to share some of our thoughts and contribute to today. And hopefully this is the start of a very long-term relationship we can have with the city. We've dived in already to some of the detail of what the strategy looks like, but I suppose my role at the foundation is to help us all take a step back and provide you all with a grounding on what we see the circular economy is, to understand it as a systems solutions framework, an economic agenda, not just an environmental agenda. And so I'll spend time talking about what the circular economy is. So apologies if you already know this. If you do already know it, then great. My work here is done. And then, I'll talk you through why it's important for cities. I'll give you some examples of what we're seeing in cities in Europe and elsewhere. And then I'll finish on some trends that we're seeing at the moment, some things to warn you about. And then I'll reflect briefly on what we think, where we think Prague is versus lots of other cities in the world on this agenda, okay? Just to start off, I work at the MacArthur Foundation in the cities team. We are a network of around 3,000 organizations in the world. That is large businesses, such as some of these that are listed here, innovators, as well as universities, academics, and then governments, cities, and international institutions. How do I move on this? That one, okay. And these are our areas of expertise within the circular economy. It's a very comprehensive concept, but we tend to focus on the material economy. So we talk about food, plastics, fashion. We're moving into the built environment. And then we also have insights on biodiversity, on design, which I'll talk about as a really important concept, as well as finance, cities, and climate. And what I will stress as well is that this is an agenda not just for government and for policymakers, it's for education and learning, for institutions, and crucially for business. Right. And so my work in cities is to develop insights. Our goal is to inspire cities. We want to mobilize them and help them move forwards. And then ultimately, share the great work that you do. So we have lots of resources, most of which I probably won't talk about today, but these will be really useful in going forwards. We have our levers framework, which sets out all the different policy levers you can use. We've got insights on climate, on food, on infrastructure, on procurement, and on buildings. So things relevant for cities and businesses. So I'd encourage you to look at them. So when we talk about the circular economy at the foundation, the best way to start describing what it is by firstly saying what it isn't. And that's the economy we currently live in today, which is a linear take, make, waste economy, where we extract lots of stuff out the ground, often at high intensity. We then make things and then use them, often for a very short period of time. And then once we're done with them, we throw them away, and they end up in landfill or incineration. That has lots of negative externalities and implications. Waste is the first one, which often is the entry point for the circular economy. Something like 40% of all food grown in the world is wasted. That's nearly half. Something like 8 million tons of plastic is leaked into our oceans, which then goes into the fish, which then goes into us, which has implications that we still don't fully know. So that's the waste problem, but there's also an economics problem and an opportunity that businesses are missing out on. At the moment, we have a significant underutilization of assets and economic losses. So if you think about cars, they sit stationary on our roads, taking up vital space in our cities, but they sit stationary for about 92% of the time. If they were being used 100% of the time, that value could be recovered. We wouldn't need as many cars. And actually, if we think about it from pure classical economic terms,
we're missing out on important value, on important profit, and money that could be circulated and utilized in our cities. The next is price risks and supply chain volatility. I won't go into this, but as we're seeing with Ukraine, with the energy crisis, things are getting more expensive, and that's because we're reliant on long, complex global supply chains where we get lots of virgin materials that come from places outside of the city, outside of the country boundaries. There is an important aspect of global trade, and we want to encourage that, but an overdependence on it for cities means a lack of resilience, and it means that citizens are exposed to price fluctuations and things getting more expensive. So that's a challenge that we also need to recognize and is a result of the linear economy. And then finally is climate change, biodiversity, lots of other negative environmental impacts, which I can talk about in a bit. So in contrast, the circular economy that the foundation defines it as is based on 3 principles, and in the work that you do later today, in the panel discussions, in all future work that you do, if you ever have a question or a doubt around what you should be doing, I would always encourage you to bring it back to these 3 principles. These are our guiding principles and should be the essence of everything that you do. So we firstly emphasize that these are driven by design, because in a circular economy and in the linear economy, the negative externalities are not there through accident. They are decisions taken by someone, somewhere, in a business or in a government, and we're not doing anything about them. If we design a better system, we can tackle the vast majority of the environmental and economic impacts of that product or that service from the very start, from the very conception. And that's upstream solutions that we talk about. So we'll come back to design a couple of times, I think, in my presentation. But just to emphasize, these are the 3 principles: eliminating waste and pollution, so that's removing carbon, avoiding air quality pollution, removing chemicals and harmful toxins that are actually used in products in the first place. We shouldn't be including them. We should be moving towards more bio-based materials or materials that can be circulated. The second principle is circulate. So that's the idea of keeping products in use at their highest value for as long as possible. So that keeps the embodied carbon that's within them. So we talk about furniture, buildings, fridges, cars. We want to use these things for as long as possible. And that means, to do that, we need circular business models. So that's things like reuse, repair, sharing, remanufacturing. And at the very last case, if we can't do anything else with that product, it can then be recycled, but only as a last resort. And then finally, we talk about regenerate nature, which Alexandra drew out in that definition. But regenerate nature is what actually we should all be here about. We should be having a positive impact on our planet, giving more than we take. And ultimately, the idea of regenerate nature is making sure that any product that we use, when it is no longer needed, it can return to nature either as food for the planet, so in terms of biological materials as food, that can go back as nutrients to the soil, or in terms of technical materials, things like concrete, steel, that stuff can become a feedstock for other products that can then be made again. So these are the 3 principles. If there's one thing I'd stress when we're done today is remember these and use them, get them tattooed on you or something, I don't know. Okay, so this slide is just to emphasize the link with climate. We always talk about circular economy and climate. This is our paper from 2019 called Completing the Picture. It underlines that the total amount of greenhouse gases that we as a society, as a globe, as a world produce, 55% of them are from our energy system, and 45% of them come from how we use our land, how we make stuff, and then how we throw it away. So we can talk about renewables all day, and we can talk about the energy transition, but if we move to solar, renewables, we move to energy efficiency, we're still only going to talk about half of the emissions that we produce. So the uncomfortable truth is if we want to reach net zero, if we want to tackle the climate, we need to do something about these 45% of emissions and products
And we've identified that using our 3 principles that I mentioned, eliminate, circulate, regenerate, we can reduce that 45% by 22%. We've looked at aluminium, steel, concrete, plastics, and food, and shows that a circular economy in those industries can work. We all just need to work together to achieve them. But it's not just climate, it's also biodiversity. Climate is one aspect of the environment, and we can't just have a narrow focus on climate alone. We also need to recognize that our world, our economy, is based on nature. There are anecdotes saying something like we only have 40 global harvests left. So in half a century's time, we might not be able to produce enough food from our land around the world to actually feed everyone. We can increase conservation and restoration efforts. We can plant more trees or create more spaces in cities for nature to thrive. But actually, we need to think about how we produce and how we consume and how we throw that stuff away. And only through tackling our linear economy, which is the cause of something like 90% of biodiversity loss, can we actually not only halt biodiversity loss, but actually help it recover and regenerate. So there's some of the environmental drivers. In my work in cities, my job is to think about how all of our insights apply to cities and what cities can do about them. So as I mentioned, we use our 3 principles: eliminate, circulate, regenerate. We ask the questions: what if cities eliminated all waste and pollution? What if we kept products and materials in use for cities for as long as possible? And what if we regenerate nature in cities? And the benefits are not just climate. It's not just about reducing emissions. Actually, we can help cities become more thriving, more livable, and resilient. Behind all of these benefits on our website, we have lots of examples. I understand Czech people like very specific examples, so hopefully we can talk about some of those as well in a bit. But yeah, in terms of what we mean by thriving, livable, and resilient, in the sense that thriving is more dependent. By things like reducing congestion, we can improve productivity. By supporting circular business models, we can support a better type of growth, jobs and businesses that support long-term value, that are more sustainable and less dependent on quarterly returns. In terms of livable, we're actually, by supporting a circular economy and applying our 3 principles, we're helping reduce air pollution, we're reducing carbon emissions, and circular business models make services more accessible to people. People that otherwise couldn't afford private ownership can access public goods, and that ultimately helps cities become more livable. And then finally, resilient, that's around ultimately creating more local, distributed economies. You're less reliant on those virgin materials that come from far away. And actually, by utilizing the materials, the things that you already have in your city, you're supporting local manufacturing again, and ultimately a more resilient city. So that's a very high level. And I think what we always talk about, the opportunities within a city, we focus on the material economy, as I said, and these are the 4 systems that we tend to focus on at the foundation. So we talk about buildings and homes, mobility, products, and food. And what was really good in the Circular Prague strategy is that it aligns to all of these systems, and that's really important, having that cross-cutting understanding of how circular economy fits into all of these systems. What I would also stress is that it's not just conventional policy that will help us tackle the challenges within these systems. Actually, what cities need to do is reimagine how these systems work in practice, how we use them and how we manage materials within them. And that requires brave new partnerships, working with innovators, working with universities, and coming up with entirely new solutions that nowhere else has come up with yet. I'll talk about some of them in a bit. But these are ultimately, through the work that we've done,
identified some of the key challenges, and this is quite linked to, I guess, the specific objectives that are in the Circular Prague strategy, but these are ultimately the things that we need to all focus on doing as citizens or as businesses. These are opportunities for innovation. I can talk about them very briefly, but ultimately the idea is in buildings, as Veronica said, making cities like a material bank. We need spaces to be more flexible and adaptable. Cities need to figure out how to support the storage and accessing of secondary materials. These things are really hard. Nowhere has really done it that well. There's a few examples around the world, but nowhere is doing it yet systematically. And then ultimately we need to support more regenerative design, so applying cathedral thinking, so buildings that last for 1,000 years rather than 50 or 30 years. In terms of products, we ultimately need to make products as a service or sharing the best option for customers and citizens. We should be reducing the amount of private goods and supporting the access over ownership, helping and making sure that things last longer, and designing for reuse, repair, remanufacturing. In mobility, we want to optimize reverse logistics. So that's the collection, the take back of things. You can do that from curbside collection with waste collection, but actually how can you help business models or support businesses to collect those things and store them? And I think the reuse centers that Prague has already launched is a really exciting way of doing that. And then finally on food. Food is a source of something like 30% of emissions, global emissions in the world. And if we want to tackle climate, we need to tackle our food system. And so these are our three principles that we talk about at the foundation. Regenerative agriculture, so supporting production that has positive outcomes for nature. We need to think about how our diets and the menu and the options that are served on menus are supporting a more planetary diet. And then finally, we need to support sharing and recycling of food waste. I would say that the Circular Prague strategy includes all of these, so you're doing a good job. But if we really want to truly accelerate, at the foundation, this is the challenge, and I'll talk about this at the end in the trends, but this is just something to think about. This is early thinking at the foundation, but we're trying to explore, actually, we don't just need a patchwork of pilot projects in lots of different places in the city. What we actually really need is concentrated, transformational action where we have 4 or 5 different projects all happening in the same neighborhood or on the same street. We actually don't understand still. The circular economy is still only 10 years old as a relevant concept now. We actually don't know what it would be like for someone to wake up, get out of bed, and live in a truly circular neighborhood and live a circular life. So the challenge there is how can we actually help them do that? How we're seeing this happen in a number of cities now. They're starting to think about future neighborhoods or circular neighborhoods, piloting several projects in one place, and they're focusing these projects in usually deprived areas or areas where there's a typically lower income, so that this agenda is not only helping tackle climate, it's helping improve outcomes, social inclusion, and capturing a number of benefits. So yeah, I don't have an answer, but this is the question I think we should also think about going forwards, and a challenge in terms of when you're looking to implement the Circular Prague strategy, don't just make it a patchwork, make it focused and tangible to citizens, as ultimately it's citizens and business that need to deliver this. Cities can only enable the conditions. So this is some of the examples that we've seen supporting neighborhoods in around the world. Many of you, they're 3 examples, they're not perfect examples, but I guess why I like to talk about them very briefly is that they cut across in different ways. So the food policy is very much a top-down policy approach where they've set a number of, introduced a package of policies, not just one. So taxation, procurement, business engagement, awareness raising,
all with the idea of creating a better food system. And so Milan, they won the Earthshot Prize last year. They're widely recognized as a leader in food systems. I know it's referenced in the Circular Prague strategy again. This is a blueprint for Prague to follow. So if we talk, that's policy. This is bottom up, Cleveland neighborhood. So Cleveland, Ohio, have a very small project, but the idea is that with a lack of data, how can cities actually know what to do or what to prioritize? So quite simply, the Cleveland Neighborhood Progress have hired 10 citizens on a very small income, something like 100 euros a quarter. So it's not a proper income, but it's just a maintenance to encourage them to walk around the city, talk to local businesses, understand what their needs are, what the barriers are, and ultimately how they can support them to adopt more circular business models. So relying less on packaging, promoting access rather than ownership, things like that. And what this group of 10 ambassadors do, as well as promoting the circular economy and circular solutions, they also help disperse a number of like small grants to projects. Oh boy, I'm running over. Okay. I'll finish on this slide. Oh, okay. So these are the 4 challenges that the city needs to think about going forwards. They should be numbered 1, 2, 3, 4. But breaking down silos is the first. It's not just the job of an individual staff member in the city to do this. Their job is to coordinate and work with lots of different departments across the city and make sure alignment. It needs to be embedded across all the different departments. It's also not just the city, it's business, as I stressed. The second challenge is that when we talk to cities, the challenge is implementation, and actually where we get to is that we have really good strategies, but then we fall down on action. And actually, lots of cities, because they're policymakers, they always think about coming together with a good strategy, but then there's a delay or a slowing in actually implementation. So this is where Prague is right now. They've got a really good strategy, but they need to do the action. And that's going to be really challenging, but just get stuff done. Get started somewhere, do something. That will be better than most cities. The final 2 is measuring circularity. So again, really hard. It's not just about measuring waste figures, but developing some kind of indicator framework. And then the final one is shifting the linear paradigm. So that's the idea that we live in a linear economy. Cities can only do so much. Don't agonize over the fact that you can't create a circular Prague overnight, but the role is to work with businesses through the hotspot that you've set up and work with the government and work with the EU to identify those enabling policy conditions that you need. Recognize that you're within a system, that you can't solve everything yourself, and that you actually need to direct and instruct the other actors in the system to help solve the problem. So I'll end on this, basically to say that this is where Prague is at the moment. The first one, the strategy, is helping break down silos internally, and that's really good. But this is where you are in that it'll take time for you to do these 2 things, but these are the 2 challenges that you need to definitely look at. They're hourglasses, they're waiting because you're in the process of doing them. This one is, you can't control this, but I just hope that you sort it. But yeah, our final observation at the foundation is if the city delivers on the strategy that you've published, you will not only be a leader in Central and Eastern Europe, but a leader in the world among cities on how to accelerate the circular economy. So I think I'll finish on that as I'm way over time already. But thank you all for having me, and I'll speak later to you all if you want. Thanks. Thank you very much. You will meet Josh later in following discussion. Now it's time for a coffee break. Takže pokud máte chuť, teď se můžete jít občerstvit na 10-15 minut, zavoláme vás potom zpátky, bude následovat další zahraniční host a potom panelová diskuze s oběma hosty a s Pavlem Zedníčkem. Takže poprosím vás teďka občerstvete se, uvolněte se a za chvilku se tady zase potkáme. Děkuju.
Dámy a pánové, za 10 minut budeme pokračovat. Dámy a pánové, za 10 minut budeme pokračovat.
Dámy a pánové, za 5 minut budeme pokračovat. Dámy a pánové, za 5 minut budeme pokračovat.
Dámy a pánové, za okamžik budeme pokračovat. Dámy a pánové, za okamžik budeme pokračovat. Cirkulární ekonomice, cirkulárním městům a byznysu. Poprosím vás tedy, kdo ještě nejste v sále a máte zájem se účastnit další prezentace, další přednášky, tak se k nám připojte. Občerstvení si klidně vemte sebou. Tak. Pro diváky, kteří nás sledují na dálku, na YouTube, tak připomenu, že mohou pokládat dotazy, platí to samozřejmě i tady pro vás. Pokud budete se chtít zúčastnit diskuze, tak potom během následujícího panelu můžete pokládat dotazy tak, že prostě zvednete ruku a jeden z mých kolegů vám podá mikrofon a můžete se zeptat tady naživo, nebo použijte slido.com, přes heslo Cirkulární města se dostanete do chatovací místnosti, kde je možné
možné pokládat dotazy. Nějaké dotazy už tam jsou, takže tam určitě najdete případně inspiraci. Pokud je tam dotaz, který napadl i vás, tak mu jednoduše dejte hlas. Můžete ty dotazy takzvaně topovat. Znamená, že ten dotaz, který má nejvíce hlasů, tak je podle vás ten nejatraktivnější a tomu pak může moderátor Pavel Zedníček přidat na důležitosti a může se na něj zeptat jako první. To už nechám samozřejmě na něm. Tak děkuji, že se vracíte do sálu. Budeme za chviličku začínat. Za moment. Tak. Děkuju. Tak, děkuji mnohokrát. Takže budeme pokračovat v konferenci Cirkulární města a Byznys. Pokračujeme tedy v druhé polovině toho ranního bloku a budeme pokračovat opět zahraničním hostem. So please welcome Jordi Pascual from Circle Economy. Welcome to camp. Yes. Well, thanks so much. Hi, everyone. I'm Jordi Pascual, Torner, Cities Lead at Circle Economy. And, well, it is my pleasure to be here today in Prague, such a beautiful city. Thank you so much to Prague Innovation Institute, the City of Prague, and all the different stakeholders in CN that are involved in the organization of this great event. And I will be talking about collaboration in cities to advance circularity. I believe Josh did a very good introduction and presentation about the potential of the circular economy in cities. And I want to talk a bit more about some examples on how other cities have approached this implementation of the circular economy. And I also want to talk about the fact that, as you know, circular economy, the foundation that I represent, we were part of the very beginning of the Prague's journey towards circular economy, and we were part of the development of the city scan in 2018, which was really the start of this journey. And this makes me even more excited about this. You know, here you can see some of my colleagues, maybe some of you were in these work sessions that define the basis of the journey of Prague. And in terms of what I'm gonna present, I will talk first about our foundation, our work, then why a circular economy in cities complementing what Josh presented, then choose the selection of indicators and KPIs in order to advance circularity in Prague, then also measuring progress. How can we measure progress in order to achieve the targets that we might set for the city? And finally, the importance of local collaboration. So circular economy, who we are, I won't spend a lot of time on this. Maybe some of you know us, some other people don't know us, but we are a Dutch foundation based in Amsterdam that basically we help and empower cities, businesses, regions, and nations in their transition towards a circular economy by putting circular economy into practice, by also providing, solutions, practical solutions to put it into life. And we basically have really the ambition, to develop and design an economic system that can support cities, businesses, countries to thrive within the planetary boundaries. We are a team of above 25 nationalities. Myself, I'm Spanish, based in Amsterdam. We have multiple nationalities, also Czechs. And we work through data, digital, industrial ecology, economy, and many other themes and thematics. We work across these different topics: textiles, finance, the built environment, capital equipment, circular jobs, metrics for circularity, so indicators, data, design, and digital.
and all of these across cities, business, and nations. These are some of the figures of the work we have been doing in the past 10 years. Worked with over 80 businesses, with over 30 cities, over 20 nations, published many reports, accumulated a lot of case studies that really, we really hope can help us achieve our mission. And most specifically on cities, we have worked with over 39 cities, and here you can just see some examples. And of course, Prague is one of them. So why the circular economy in cities? So, as Josh was mentioning before, here I present some very, crude facts and figures. Currently, we consume over 100 billion tons of materials annually, which means that we also emit over 59.1 gigatons of greenhouse gas emissions every year, and that we only are about 8.6% circular as an economy globally. So there's a lot to do, and it's time to redesign our system. And we all know that. This is why we are here today. And we really believe that the circular economy is one of the means to achieve that. And here, just to put it very clearly, we really believe that the circular economy is the one that can, enable to maintain resources and products in the system for as long as possible with its highest value by closing the different loops that you see on the screen. And cities play a crucial role in this because cities are enablers, cities are really concentrating a lot of innovation, manufacturing, consumption, etc. And this is why many of you are here today. This is just the example of how the city really is the crossroad of many different elements that are crucial in order to transform a system. And cities can benefit from the circular economy. And this has been proven. Also, Josh has mentioned some of the figures that support that because the circular economy can really enable value creation, job creation, better air quality, better use of resources, and it has many other benefits that I believe all here we are aware of. And a circular city really aims at maintaining different resources, nutrients, water, energy, different resource streams for as long as possible in the system that we see here. You see mobility, you see housing, you see industry, you see waste, plastics, water, energy, food. So we are also at Circular Economy starting to think as well about how will a city operate in this new paradigm. So how does a circular city look like? And I believe Prague is indeed in that direction as well, asking yourselves these same questions. And I believe as well you're in the process of starting to think, okay, we have a strategy, we did the scan, we have a strategy, we have the right stakeholders around the table, but what do we need to measure? How do we choose indicators? And I will just share with you how other cities have approached it and how we believe Prague could also approach the identification, selection of indicators so that everyone, businesses, civil societies, public sector, can be on the same page on that transition. So how to select the indicators? We believe there are different levels of indicators, indicators that can show how the process is going, some other indicators that can show the performance of certain projects or actions, and then headline indicators, for instance, circularity metric, how circular is Prague at the moment. So different levels of indicators, and it's about identifying, defining, prioritizing those indicators and connect them to targets that the city might have. Even if the target is measurable or not measurable, it's always crucial to set an indicator that can show whether you're in the right direction or not. Then it's also important to establish a framework that's commonly agreed by the different stakeholders. Doesn't need it to be a framework that has
55 indicators. You can start with maybe 5, 10, or 3 indicators per sector that you have identified, so 4 sectors. And you start from there and you improve it as you go. And of course, these indicators should be measurable. You need to be able and to access the data to measure these indicators. And as you know, there are different frameworks that are already available. Here I just share an example. Probably they will share the slides with you. And we at Circular Economy, we also are developing different frameworks that cities can use in order to select those indicators. And we also like to think in terms of how to select the indicators. And here on top of the table, there is just an example. In 2050, 80% of the components and materials from buildings to be demolished and major conversions will be reused or recycled. That's just a target. I just made it up. And then underneath that, you have a table that just shows some potential indicators, some examples on how a city can achieve that target. And then 3 elements that we believe are crucial in order to really think, is that indicator relevant enough or not? One of them is the communication power. We really believe that needs to be a strong indicator that really has a communication power when you look at it, when you measure it. Also the proxy power. So does the indicator represent the target that we are trying to achieve? And finally, the data power. Do we have data available so that we can measure it? Seems quite obvious, but we believe that these 3 are the key prioritization criteria in order to select an indicator, and they are equally important. This is just our approach to indicators, and now it's about measuring them. And I will give some practical examples on how other cities have approached this process of identifying, selecting indicators, and at what point they are at. And the 3 examples I selected are these ones, so Amsterdam, Paris, and London, which I believe are doing a great job in setting targets and identifying indicators. And I will just show you one by one the different indicators and targets they have identified, just to bring you some inspiration on how this looks in practice. The first case is Amsterdam, and in the sector of consumer goods. Here you can see some of the examples. By 2030, the city will implement 100% circular procurement and will also reduce its overall consumption by 20%. By 2030, the environmental footprint of the textiles, electronics, and furniture sold and used in Amsterdam will have been reduced. The city will establish an efficient and accessible infrastructure of sharing platforms, second-hand shops, online marketplaces, and repair services by 2023. And from 2025 onwards, products that can no longer be repaired must be upcycled. These are just some examples. Some of them look like a bit targets, and also there are some indicators associated. The case of Paris and food. Increase the share of food consumed in Paris and produced in the Paris basin to 50% compared to 25% currently, or decrease the region's food carbon footprint by 40%. I won't go over all of them, but you get a sense of this, and this is for the food sector. And then London for built environment. An example, reduce yearly consumption of virgin materials by 20%, in new build environments and show cost savings of 15%. And all taxis and private hire vehicles to be zero emission capable by 2033. These are just examples, and all of them show targets. And of course, underneath those, you then need to identify many indicators that can really show you, the progress that you're making towards those targets. And these are just some examples that bring some inspiration on how other cities are doing it. All of these targets and indicators are not perfect. And for instance, in Amsterdam, in the Netherlands, the culture is very much pragmatic, very much learning by doing.
And every step they do is not perfect, and they don't have the answers to every step they make, but they rather prefer to do it and be a bit in the dark, but move forward rather than wait and have all the information available to make decisions. So that's an approach, and I really believe it's working very well for them. And I think other cities are following a similar fashion, but of course, even if you don't have all the information, it is important that the process you set, as the one I was describing for indicators, needs to be a solid process. You might not have all the information, but you need to trust and follow a process that you all agree on. And then it's fine if not all the information is perfectly available. Then I want to share with you as well in my last 5 minutes some practical examples on how many of you, for instance in Prague, could collaborate in terms of public sector and private sector in order to advance the agenda in Prague based on the strategy and also based on the action plan that we'll follow. And these are very specific examples that just shed light on how other cities, and many of them connect to the ones I just presented in terms of targets, have done it. Because, multi-stakeholder collaboration is crucial. And you know that this is why you're here. And multi-stakeholder collaboration, in our eyes, really, connects the city government, the civil society, the private sector, and even connects to the national or regional level. So it's really about, bringing all these different stakeholders together. And I think Prague, since the very beginning, is really pushing for this to happen. And I believe this is a great success. And some very practical examples on how other cities are doing it. London, for the food sector in this case, they defined the Food Flagship Initiative, which is a program that really aims at bringing together the business community and the public sector in order to achieve these points that are just mentioned here. This is a study that we made for London. And the results of the studies were that London, by in the coming 10 years, should reduce meat consumption by 70%, reduce food loss and waste by 50%, and make better use of waste through composting and anaerobic digestion. And in order to achieve these targets, London knows that they need to build a program that really brings the business and say, oh, okay, who can help us to reach these targets and goals? And in order to do so, we mapped all the supply chain and really identified all the different stakeholders and partners and organizations that are part of this complex supply chain in London in the food system, and where each of them should intervene in order to achieve the targets that I mentioned. And London City, developed the whole program in order to create the space for collaboration for all these stakeholders here and the City Council. Another example that I really like is Amsterdam's startup in residence. I used to work at the gemeente of Amsterdam for a little while, a few years back, and they were just starting this program. And it's led by the municipality of Amsterdam, and what it does is basically the city maps all the challenges that the city is facing, and particularly on the circular economy as well. So what are we struggling with? They do an internal round in the city, and they define the challenges, okay? It might be related to organic waste, it might be related to use of empty buildings or houses, whatever challenge that is. And then they open this program for startups that might have solutions to address those challenges to apply for this program and develop the ideas or solutions. And it's a 6-month program that offers startups, and in this I think Amsterdam is quite smart, not only money, not only just money since the beginning. No, what they offer is training to set up the business model. They offer mentoring, they offer a workspace where the businesses can work, and then access to knowledge and experts on the topic that the startup is interested in. And then if the startup, after the 6 months, is able to develop an impactful
and feasible solution, the city then is the launching customer. Therefore, they support the business, the startup to develop the idea, and at the same time, the city also lowers the risk of investing in a startup with, of course, the risks that entails. And finally, Glasgow. I believe Alison will be joining us online in a bit. And I believe Glasgow is a great example of collaboration between businesses and the city council. It's really, really hard to just find one example of the many, many things they are doing. And just a proof of that is that the Glasgow Chamber of Commerce is really leading a lot of the circular economy work in Glasgow. So that shows already the importance of businesses in Glasgow in the transition towards the circular economy. But I decided just to talk very briefly about this work we did at the beginning of this year, which Glasgow aimed to help their businesses to understand the links between the circular economy and climate change. So more specifically, how the adoption of circular strategies in the business models can support reaching net zero by 2032. And we did a study that tried to make that link and highlighting the opportunities for businesses to do so in these 5 sectors. I really invite you to check the report, and then the Chamber of Commerce is really trying to push this and enable businesses to really develop those specific strategies that can help the city achieve net zero. And then the question to close is, how will Prague's stakeholders join forces to achieve its circularity and climate targets? That's the big question you probably are asking yourselves. And I hope that this example just inspired you on how other cities are doing it, and also to, you can realize that you are already doing a lot. And just seeing all of you here today, I think that's one of the biggest milestones that you have already achieved. So now it's just about, finding those sweet spots, just get started, and also learn from others and let others learn from you as well. And I will keep it here. Thank you so much for your attention. Thank you very much. And now it's time for a discussion and also your questions. So I will ask Jordi Pascual and Josh Newton to take their seats, please. And I will like also invite Pavel Zedníček, director of Institute of Circular Economy, who will be the moderator of the panel discussion. And please, if you would like to ask any questions, join our Slido with hashtag Cirkulární města. So, gentlemen, it's yours. Thank you very much. Can you hear me well? Yes, perfect. All right, so good to see you. It's a bit strange to be sitting like this. I have to move the chairs so that I see all of you. So hello everyone, I'm super grateful to be here as part of the Institute of Circular Economy, and I also have to say that I'm a EMF, and circular economy is an inspiration for us in many ways. So it works, your work works. And with Jordi also we've worked on Circular Scan in the city of Prague, so really glad to see how it all evolves. So we'll dig a little deeper into some of the thoughts that you've mentioned, and we have 30 minutes, so I'll have to be pretty fast. But I'd like to really exploit your experience with working in a lot of cities. I mean, you travel a lot, you've visited a lot of cities, you're here today. I guess next week you'll be back in Amsterdam. So from your experience, what are really the key success factors for cities, in their transition in terms of circular economy? What do you think is really the key ingredient for actually having circular economy on the ground? Well, thanks for the question. Very good question. Well, I think there are many, and probably some of you have your own thoughts and opinions about that. But in my experience, I believe I can think of maybe 2 key ingredients. I think the first one, and I believe Prague, for instance, did that very well in 2018, is really making a common understanding of what's the baseline?
what is our starting point? I believe that's very important. But then equally or even more important is to have, one or two people that are really leading the process, either from within the municipality or from an NGO or from the business, the business sector representatives, but really, an owner that is really driving it. And if that is even backed up by political buy-in and support, then even better. Perfect. So we'll have a new local government. So hopefully that will be a check. Josh? Yeah, I would say similar, but I would say political buy-in is crucial to some degree, and a political understanding of the benefits of circular economy, not just tackling climate change, not just reducing waste, but as fundamentally an opportunity for businesses in the city to grow, to find new customers, to employ more people, to improve social inclusion. And then the second aspect, I would say, is a plan. And so you have the makings of a plan with the strategy, you have a long list of with the project cards of all the things that you could do. And so really now it's just picking 5 and cracking on with them. Resource is always really hard, and obviously everyone wants resource. But I think what's really important with the political buy-in and understanding the multiple benefits is not just trying to fight for your own resource to deliver these projects, but try and tap into other city departments' capacity and resources and make them see the opportunity for circular economy and tackling their goals as well. You've stolen my next question. Anyway, that's exactly where I was leading, and that's maybe to paint the picture a little bit. We're in a sort of very special situation, right? There's a war in Ukraine, we have a post-COVID economy, and there's a pressure also on public spending, right? And circular economy makes an environmental argument. It also makes what we've mentioned, economic argument as well. But if there would be a representative of the city, how would you, maybe Jordi, persuade them that it is really the way to go? Circular economy is the way to go, even in these difficult times, and whether even circular economy maybe can cut down costs and actually save public spending? Yeah, good and very tricky question. I don't know if I have a clear or one answer to this. I think it's a very complex question. In my opinion, that the main complexity in cities is the political cycles, right? So I think, that in itself makes it very complex to get a long-term, solution into the agenda. However, also learning from, the Netherlands, I think there is a quite big consensus across parties and different departments that the circular economy is just a core part of the national government policy making and at a city level. So, getting that in itself, I believe is crucial, because then, in terms of the economic, deployment of a circular economy in a city, I believe, the European Commission, the European Investment Bank, and other development banks have, and I say that because I work with them. They have a lot of funding available, that they want to use and that they really want cities to use it. So the funding and the investment, the resources from the European Commission, from development banks are available. Therefore, I believe cities really need to put the effort and attention to really, what do these organizations, institutions really need us to do in order to access these funds? This is also not super easy. It needs some internal work, but that's a good way forward. And I believe once you can receive these external fundings, then you can also support the businesses locally in order to start deploying some business models that have maybe some risks, that are not perfect, but they can then test it, lower the risk of implementation, and then many circular economy business models have proven to be very successful. And I believe also the regulation
business standards with Global Reporting Initiative and many others are really showing that circular economy, sustainable development should be embedded in everything we do. And just adjusting to this as soon as possible is just the only way forward for businesses and cities. So the sooner you make it, the better, performance you would have compared to others, and also, just by yourself in the city. Yeah. Right, and I can imagine that the city of Prague, given that it has its own strategy, its implementation plan, it's very far in this debate, right? And therefore, catching up and maybe tapping into these resources that the European Commission provides is much easier for the city of Prague, because it's not just at the beginning, it knows what it needs to do, but it also needs to tap into the funding. Josh? Yeah, so as Jordi said, there's new sources of income and fundraising that the city could tap into by supporting this agenda. I suppose I will probably go back from the other side and thinking about how you can actually support citizens in a time of economic crisis, and that is you're supporting greater resilience in the local economy by supporting circular economy projects and initiatives, because it's not about just promoting private ownership, it's about supporting public goods and access to things. I would say the fact that there is economic difficulties, an energy crisis, in the way that COVID drove a lot of action forward, actually, the fact that there's a crisis could create a drive to almost double down on circular activities, with the idea that people can't actually afford to buy more new goods, but the city can play a role in supporting access. They can play a role in making sure that people can access repair services. Like I think what Amsterdam you mentioned there, in the way that they're mapping all of the possible services for repair, for remanufacturing in the city, so that people know where to go to get things fixed rather than buy new, is a smart way of saving money on an individual basis. I would also say that I saw a lot of cities do in COVID. It was in food and the idea of food redistribution and stuff. If you think about, as I said, on a global scale, 40% of food is wasted. Like in cities, that's still around, that will probably be about 30-40%. That food could actually go to hungry mouths for free if the city plays a role in setting up those structures. It doesn't cost money. It's not necessarily the city's job to do the services, but work with the actors in the food system to find an app, find a solution that a private organization or a not-for-profit that can facilitate the redistribution. It's a myth to say that cities need to put up lots of money. They can use a lot of the other powers they have, like they are huge landowners. I think there's a number of underutilized buildings in Prague. Like, how can actually you make use of these spaces in the city to give not-for-profits that are supporting redistribution, kind of peppercorn rents, like don't charge them to use a space that isn't being used, to actually support that circulation of resources and materials of food. So yeah, I would say more access to funding and greater resilience. So actually it's the perfect time to do circular. So actually it is even more pressing to be circular, right, at this point. I mean, we're considering more upscaling renewables, energy efficiency, but we tend to omit a little bit the material efficiency side, even though it's very similar and very closely linked. Maybe just to touch upon that a little bit, Czech people, they like numbers, right? They're once they see numbers, they're more willing to invest. Would you maybe say that, and that's I'm having an idea with the neighborhood comment that you had. Does it maybe, from your perspective, make sense to, prove the concept in a neighborhood, in a district, and to really crack down the numbers, crack down costs, emission savings, job opportunities, etc., and to kind of test it on maybe a smaller scale rather than on a huge city scale? Would that maybe be a way forward? Yeah, and so I guess that shows the role of like the different tiers of government within a city. So there's that's the example that we're seeing in London, for example. They want to make every neighborhood circular, but they're starting with focusing on 2 neighborhoods
of around 8,000 people, and they're going hard in these two areas to learn and experience, learn by doing, agile learning, to see what they can do in mobility, in buildings, in food and products, all in one place. So yeah, I think one of the roles a city can play in the transition is being that learning lab, that sandbox, making clear to businesses, and as Amsterdam was saying, like, we'll be the first people to trial your solution if you come up with something that can help solve our problems. Like a district that's ambitious, that wants to be seen a leader within Prague or within in the region could definitely think about the neighborhood agenda as one and we would be really happy to support in however we can. Perfect match. Jordi, maybe do you have some also examples from your work when working maybe with smaller districts, smaller geographical areas where you can actually test the concept, pilot a few activities, and then upscale it? Yeah, I mean, I think there are plenty, but I mean, in Amsterdam, that's the way they do it, right? And probably you have seen that example of Digital Festival. Is a techno festival in Amsterdam, very known. I've been there a few times, and it's basically a living lab. There they test a lot of new innovations, a lot of new concepts regarding reusable cups, regarding composting, regarding reusing urine for fertilizers. I mean, they are using that as really a small city to test a lot of innovations, and the city is behind it as well. So they are really, when I also was at the gemeente of Amsterdam, the municipality, I remember having a meeting with one of the representatives of Digital, the Circular Innovation Office from the city, and myself, and we were thinking about the next festival. What could we test? What could we do? So that really works a lot. And then another example in Norway, we did a project with a small region in the border with Sweden. Kongsvinger is called. You can find the report as well there. And it's a small region, I think not more than 20,000 inhabitants. But they are the front runners in built environment and construction in Norway in terms of circularity. And they are already scaling up many solutions that we identified with them on a regional scale. And a lot of other regions in Norway are already looking at them and saying, okay, let's test that in our region as well, even in Oslo and other parts. And it's just a tiny region of 20,000 inhabitants. Yeah. So it's essential to test, to experiment, and not to stay just at the strategy level, right? Mm-hmm. Yeah, building on that example, I think there's a connected case in City Loops, the project that ICLEI are involved in with Oslo, is that they set a goal to actually create a zero emission building development site. And so one of the key aspects of that is a lot of the heavy machinery you need is diesel powered. So actually one of the main conditions they said to work on a project was we need to electrify this. And there was an initial cost that was associated with that, but there were so many benefits associated with the electrification. It reduced local air pollution. There were also things about the reduced noise associated with the diesel meant that the builders on site were able to communicate and get the work done quicker. And so it reduced the time it took to build. And the other remarkable thing now is that by the city playing a role in driving that requirement within their standards, is that they've driven innovation and signaled to the market that's what they want. And then now that company that has developed that electrical heavy machinery is now able to sell that to other businesses, export it to other cities, other building sites. And that's an innovation growth opportunity that a small city in Norway has helped stimulate and is now going to be a huge industry for them in terms of manufacturing that. And so Prague with their Prague and the Czech Republic with their heavy industry, like recognizing that the circular economy is an opportunity to develop new technical equipment and things. It's a huge growth area for the country. Right. We often talk about the economic argument of circular economy, right? It's not just in quotation marks an environmental concept. It's also an economic concept, and the name of this conference is Cities and Businesses, right?
And we often state that circular economy is a way to do business for the future. It's the way it has to be done for the future because the other one is not sustainable from a long-term perspective. Yet we kind of feel, or at least I feel, that the transition is not that quick, it's not that rapid. Even though we're saying circular economy makes sense from a economic principle, seems to me that it's still not happening on the ground that much. Would you have a similar observation or not? Definitely. I mean, as I said, we are only 8.6% circular, so I mean, there's a long way to go. And I do have the same impression. And if I can reflect on the whys, perhaps, you know, I mean, there are many different reasons, and I believe, you know, we are in a linear system. So basically, a lot of, you know, the framework we are working in is not set to, you know, enable circularity. It's just a fact. So there are many elements that need to change in the system. Mindset, culture, that needs to change, and that also informs business decisions, but also in the public sector. So that in itself is changing, and I think new generations are changing that. And I think that's a bit of a soft argument, but I think very, very important. But then other elements are related to what are the rules of the game, right? In order to take advantage of the economic opportunities of circular economy for a, you know, more of a sustainable development, you need to have the right regulation, the right incentives on the table so that businesses make the decisions you expect them to do. And, you know, the public sector also regulates, makes the legislation, regulation, norms that really, you know, set up the right rules, incentives, you know, to businesses, but also citizens, etc. And I also believe, as I mentioned earlier, with the global reporting initiative and other, you know, standards and reporting, also businesses are getting those signals and, you know, frameworks that, you know, they really need to start measuring the impact. They really need to start, you know, being mindful of the, you know, performance in terms of sustainability, not only circular economy, but also social aspects and many others. And that affects their business model, you know, and it will. And it just, I believe, a matter of time. But yeah, this is, I believe, why we are not seeing so much uptake at the moment. But I'm really hopeful in the coming 10 years, this is going to change quite rapidly. I would agree. I would also just simply observe that, I mean, we talk about this as a systems change. We're changing a system. Like, we're trying to rethink how industry and how the economy works, and that will not be done overnight. But there are already the signals and signs that we're moving towards, I mean, the foundation, we call it unstoppable momentum. We're trying to accelerate the circular economy, and one day it will change. I think Alexandra had a very conceptual slide that talked about niches, and if you think there's the idea of the diffusion of innovation, I will get a bit more practical in a second, but if you think about how innovation works, is that you need a few first movers, and then you need early adopters before it hits the mainstream. And I would say, like, where Prague is and where a lot of businesses that are in our network, they're all in this early phase now where we've got the concept, we now understand the how or parts of it, and we're slowly moving into the mainstream. You can point to the fact that in the EU, we're on the second Circular Economy Action Plan. The work that Jordi mentioned about the European Investment Bank, the Commission, like various DGs, there's a Circular Cities and Regions initiative. In Europe in particular, we are seeing unstoppable momentum where we're seeing we're seeing hundreds of millions being put towards circular economy in cities, in business. You can look at the reporting requirements for businesses in 2025. It won't just be listed businesses that have to talk and report on their circular economy strategies, but it will be smaller businesses that are privately owned. That is radical. That is really radical. And so soon you're going to have to justify to investors and to yourselves and to the state publicly why you aren't doing circular economy strategies. And so we're at this point where we're still in a linear economy, taxation still incentivizing linear systems,
but the signals are there that unless you start moving and start innovating, then you're going to get left behind. And I think for a city, the final thing I would say is, I think a lot of the actions are really hard to do yourself, but I mean, there's 150 people in this room or 230 signed up to participate. There's all the stakeholders that need to be involved in the city. It's just action. And there's private companies that already know how to provide the services that you need. So for redistribution of food and to support sharing, there's organizations like Olio. To support a digital materials bank, there's organizations like Reaply or Concula or Topolytics. Like, there are the solutions out there, but they're looking for those cities to be those test cases to start proving the concept. And it's a super competitive, super exciting place, but the momentum is unstoppable. So don't be sad. Perfect. It's exciting. Thanks for that. May I say something else? Because I mean, I fully agree with Josh, but also, like, very practically, what I also think is, you know, as in, you know, linear economy or all the systems we have in place, making a transformation takes years, you know. And an example, for instance, Amsterdam, they are great, they are doing a great job, but they are incinerating and burning most of their waste. Why? Because they made a decision 20 years ago to build a huge incineration plant that needs to be fed by waste, that has an economic, cost that you need to recover. And as circular as you can be, you cannot just stop it and lose tons of money of citizens. You are locked into that decision you made 20 years ago. So in the end, a lot of the results we will see of the decision of the circular economy, economic, benefits, but also social and environmental, we will see them, in 20 years' time on the decisions that we will make today. That's a fact. And many cities, are in the same position. I can change as much as I can, but I'm locked in some decisions I made in terms of infrastructure, in terms of, services, public services that I cannot just change in a month. No, I cannot. It's an investment you need to do. It's a transformation you need to make. And also some processes in the cities in terms of urban planning, urban development, they are also not fit for purpose many times in terms of, they are very slow processes. And that probably doesn't allow for a lot of innovation sometimes, or, for embedding circularity in those processes, because they are very slow. And many times when you start implementing a plan you made, it's already not fit for the context you have in the neighborhood, because it took 10 years to implement it. So there are many processes as well that need to adapt to a faster pace in terms of decision making and, urban development that currently, but it's changing. But I think it's going to take some time. Yeah. Yeah, maybe just to put a check stamp on that statement, which is, I think, very relevant in terms of the lock-in. So in the Czech Republic, half of the municipal waste is being landfilled at this point. And there's a huge discussion at this point whether we should be building more incineration plants due to the energy crisis, right? Energy prices are very high. And we're at a moment where we're actually making this decision. And I remember being at one of a meeting where was also a European commissioner, and he made a statement as to look a little bit at the Dutch, into the Denmark. They have built huge capacities of incineration plants, Sweden, and they're battling with it at this point, and they will have a hard time actually hitting circular economy targets. So definitely in the Czech Republic, we're here at this point. It's also just, there is, at the foundation, we do not include energy to waste as part of our vision for a circular economy. It's a very downstream solution, and if you're going to spend millions, crowd in potentially billions to build a high quality incineration plant, that money could be spent on better things, and you could support, if in the meantime, in the transition, you need capacity, there is existing infrastructure in other countries that you could figure out how to work in. Right, perfect. We're getting close to our... Just to add, we published during COVID a list of 10 infrastructure opportunities for countries and businesses to recognize in terms of like upstream solutions. So things like
textiles recycling, which there fundamentally isn't enough capacity for that, like high quality anaerobic digestion systems. Like these are the kind of infrastructure to manage materials and resources at a higher quality that the city, if they're going to look, or the country are going to look to invest in. Their long-term payback investments that are better than the things that will get stranded, like incineration. Absolutely. There's many investments coming up, and we have to be very thoughtful actually where it goes, right? I'll have to come to an end, even though it's a bit of a sad moment for me because I've been talking about this for another 30 minutes. Luckily, we had a beer yesterday, so we managed to discuss quite a lot of things. But I mean, the city of Prague, it has its own scan, it has its own strategy, it's working on its implementation plan, it has a coordinator. So it's a city which is pretty far in this circular economy transition. Yet what both of you have shown and presented, the circular economy topic is very broad, very ambitious. It's a systemic change that has to be made continuously, and we have to be patient. So we also have to prioritize. From your perspective and your experience, if you would have to choose, I don't know, 1 or 2 or 3 key, leverage points or leverage areas for this city where it can start, where it can really make the most changes, what would it be? Is it, working with businesses to tap on the collective mindset? Is it funding? Is it, circular procurement? From your experience, which are one of the most leverage points that are out there? Yeah, I mean, it's hard for me to say because in the end, it really depends on the context. So maybe I'm just throwing a leverage point there that doesn't make any sense for Prague because I believe the different contexts ask for different, mechanisms, and perhaps I throw circular procurement and maybe the regulation currently in Prague, it's quite hard to navigate that. So it's hard for me to tell, but I believe, really nurturing and feeding all this network that you have created of businesses and public sector, civil society, NGOs, etc., that definitely will help to, show, okay, what are the challenges we are facing? What are the businesses complaining about? Or what is the public sector asking? And making that communication very efficient and transparent and, not the city, the businesses, or just being all together, that definitely will help. And then, I believe from a regulation and adaptation, and then accessing funding, I think those ingredients can really move the needle in terms of systemic change. And maybe from a more technical point of view, built environment construction is a very important one for Prague. We talked about material banks, urban mining. I think that, of course, for the built environment, for instance, I think that's crucial, right? Prague will probably not develop a lot and grow so much as a European city. So the stock is already quite full. How can we be smart on how we use that and make a valuable use of that probably has a lot of potential? And food sector, how to really keep nutrients and within a closed cycle in neighborhoods, etc. That's another example. I could give more, but I think I would keep it to that, and really it's context dependent. Context is everything. Josh? The two most, this is my view, but I would also say, challenge me on it if you disagree, but I would say the two most important material streams are the built environment and food, in terms of climate, in terms of waste generation, and long-term impact. So prioritize those two. And then in terms of the levers you can pull, it's the 3 Ps: procurement, planning, and partnerships. So use the money that the city has to stimulate the market and drive as best as possible circular economy. A city will be, the next tender the city does could include circular economy criteria. It doesn't necessarily need to choose that option, but just test it out and see what's going. Amsterdam, cities like Haarlem, also in Holland, they have a goal to be 100%, 100% of procurement to be circular. That is
It's really complicated to figure out, but once you've figured it out and you've got the criteria, then you're set. So procurement, planning, just because the built environment's so big and you need to think about the spaces that you need to support that secondary material, that's a really important role for the city to do in convening the built environment sector. And then partnerships. Cities spend a lot of money on things like awareness raising, but cities don't need to be the messenger to tell people what to do necessarily. It's a very complicated job. So work with businesses, work with innovators, get them to tell the message. Make it their job. So that would be cool. I would just finally end on, we're together with Circular Economy and ICLEI that Alexandra mentioned, a partner of the European Circular Cities Declaration. We're just currently writing the year 1 review of all the submissions that cities are doing. So we've done the most thorough analysis of what cities are doing, the levers that they're pulling, 60 cities in 22 countries, and most cities are doing procurement and stakeholder engagement. Cities are not utilizing economic incentives and regulatory frameworks enough. They're the really hard things, but if we want the circular economy to work, we've got to make the economics work of it. So I would say if Prague was wanting to be super ambitious beyond procurement, planning, and partnerships, is think about economic incentives and disincentives. Wow, thanks. That was very a nice ending, and I'm afraid we have to close the debate. Maybe to sum it up, and I'm super grateful for the inputs of you guys. And we've talked about the necessity to do pilots, to experiment, not to stay at the strategy level, to maybe start in a small area, but to upscale it, to test it, and to prove the concept. We've talked a lot about the current situation, that circular economy is actually more relevant at this point than it, let's say, even if COVID or war would have not been here. There's a lot of EU funding that we can tap into, be it the City of Prague or the Czech Republic as it is. And we have to focus also on circular economy as a cost agenda in terms of resilience, in terms of cutting down costs, in terms of making it also an economic argument around it. There's a risk about lock-in, right? I mean, we have 30 years in front of us in which we have to reach the net zero transition, and every decision counts, so we have to be very thoughtful where the funding and where the investments go. And the key levers, let's say, for cities are economic and regulatory frameworks. It is the 3 Ps, so help me out: procurement, partnership, and planning. Did I get it right? Perfect. And these are a few thoughts that I think are really crucial for the city to go on with their journey on circular economy and to really move the needle. So thank you very much. Thank you, Jordi. Thank you, Josh, for coming here. And let's make Prague hopefully more circular than it is. Thank you. Thank you. So, thank you very much, gentlemen. These were final remarks of discussion between Jordi Pascual, Josh Newton and Pavel Zedníček. So thank you for the discussion. Teď budeme pokračovat blokem Cirkulární města a Byznys a další prezentace bude od Evy Lalákové z Metabolic. Takže poprosím Evu Lalákovou. Vítejte v kampu. Dobrý den, já vás nevítám, ale moc děkuji za pozvání a jsem moc ráda, že tady dneska můžu s vámi být a sdílet s vámi nějaké svoje poznatky ze své práce vlastně v rámci cirkulární ekonomiky z posledních let. Dneska budu mluvit o cirkulárních městech a byznysu a konkrétně o tom, jak může vlastně reálně vypadat spolupráce těchto 2 subjektů. Nejdřív se chci trochu zaměřit, nebo vám minimálně představit firmu Metabolic, ve které pracuji. Potom bych chtěla chvilku mluvit o městech, vlastně proč jsou tak klíčovými aktéry v rámci globální přeměny ekonomiky a přeměny na cirkulární ekonomiku. No a poté bych se chtěla zaměřovat právě na nějaké praktické příklady, jak taková spolupráce vlastně vypadá na různých místech ve světě, především z Amsterdamu, kde já teď žiji.
Metabolic má tedy hlavní sídlo v Amsterdamu, letos slaví už 10. rok svojí existence. Já jsem tam začala už před více než 4 lety, kdy vlastně na začátku nás bylo asi 30, no a teď jsme se rozrostli opravdu do ekosystému organizací, kdy máme více než 100 zaměstnanců. No a naše práce vlastně počívá v tom, že spolupracujeme s vládami, s městy, s podniky, se startupy, s akademickou sférou vlastně ve snaze transformovat globální ekonomický systém na dlouhodobě udržitelný a cirkulární, což je samozřejmě velmi ambiciózní mise. A po nějaké době, když jsme vlastně hlavně pracovali jakoby v konzultační sféře, tak jsme si uvědomili, že musíme vlastně na tom problému pracovat z různých úhledů pohledu. A z toho důvodu jsme se vlastně rozrostli do 5 entit, kdy naše největší entita je tedy konzultační firma, která pracuje s městy a s byznysy. Poté máme Metabolic Institute, což je vlastně výzkumná složka, která se věnuje především aplikovanému výzkumu a taky budování různých jakoby open source materiálů. Poté máme softwarový tým, který všechno automatizuje, jak pro nás, tak pro další vlastně experty nebo města, různý vlastně decision makery. Máme taky Foundation, což je neziskovka, která pracuje v Karibiku s místními komunitami. A poslední entita je Metabolic Ventures, která se zabývá práci se startupy. Konkrétně hodně se zaměřujeme na cirkulární inovace. No a moje role tedy spočívá v tom, že jsem programová manažerka v Metabolic Ventures, ale několik let jsem právě pracovala v tom konzultačním sektoru, takže mám vlastně takový docela přehled i vlastně o naší práci s městy a s firmami a tak dále. No a jenom úplně jakoby rychle chci tady ukázat, že vlastně za těch 10 let jsme pracovali ve víc než 40 zemích, pracovali jsme s víc než 50 městy a budovali jsme cirkulární strategie pro víc než 200 firm. Takže opravdu potom i ta interakce začíná vypadat opravdu reálně, kdy vidíte cirkulární strategie pro města, prostě vyžaduje tu spolupráci, to partnerství, jak tady bylo taky řečeno Joshem, Jordim. Naší práci tedy vlastně se především snažíme vlastně vybavovat různé aktéry v rámci cirkulární přeměny, různými nástroji, poznatky, vědomostmi, strategiemi, jak vlastně urychlit přechod na cirkulární ekonomiku. A zaměřujeme se na 6 klíčových oblastí, od finančního sektoru přes potravinářský průmysl, něco, čemu říkáme mindset transition. No a jedna z těch hlavních oblastí právě jsou také města a regiony. No a my vidíme města tedy jako opravdu klíčové pákové body pro udržitelnou budoucnost. Slovo pákový bod jsem tady předtím slyšela právě během panelu, tak pákový bod by byl vlastně, v angličtině se to říká leverage point, je to termín, který se běžně používá právě v rámci cirkulární ekonomiky a systémové změny. A je to tedy vlastně místo v systému, kde člověk může dosadit řešení, aby měl co nejefektivnější vlastně a největší dopad, nebo disproporčně velký dopad na ten systém. No a města jsou vlastně skvělým případem takového pákového bodu. Jednak teda jsou hybnou silou globální ekonomiky, centry lidské kreativity, inovací, rozmanitosti, interakce, všechno se děje ve městech a taky zde vlastně žije většina světové populace. No a zároveň víme, že města tedy zabírají pouze 3% celosvětového zemského povrchu, ale spotřebují 75% světových zdrojů přibližně a produkují, nebo na jejich území se produkuje až 80% všech emisí. Takže tady je vlastně ta šílená koncentrace jednak environmentálního dopadu a potom vlastně těch různých druhů kapitálu, ať už sociálního, intelektuálního, finančního. Takže vlastně dohromady se tady jedná o ty pákové body, kdy vlastně víme, že když musíme transformovat to nejrychleji naší ekonomiku, tak toho můžeme do velké míry docílit právě radikální změnou toho, jak navrhujeme a plánujeme města a stejně tak, jak navrhujeme a spravujeme naše hodnotové řetězce v průmyslu. Takže tady vlastně chci vypíchnout právě tu interakci těch měst a privátního sektoru, byznysu a zároveň vlastně cirkulární ekonomiku jako strašně důležitou metodu toho, jak vlastně holisticky nahlížet na přeměnu měst.
No a ještě k té cirkulární ekonomice, nevím, jestli tady bylo zmíněno už předtím, ale často vlastně se o cirkulární ekonomice bavíme jenom vlastně o metodě lepšího využívání zdrojů, materiálů, odpadů a tak dále, jenže to může být občas trochu problematické. Myslím, že každý z vás má asi někde smartphone v kapse nebo v ruce. No a kdybyste dneska se rozhodli, že pošlete smartphone na recyklaci, tak by se dost možná mohlo stát, že skončí někde na takovém místě, třeba v rozvojové zemi, kde sice ty materiály budou nějakým způsobem recyklovány, ten iPhone asi bude rozebrán, ale nejspíš to bude na úkor zdraví, můžou se u toho třeba porušovat lidská práva a tak dále. Takže i když se ta hodnota toho materiálu, toho zdroje zachrání, tak my bychom nikdy takové řešení nenazvali cirkulární. A to je samozřejmě proto, že takový typ řešení vlastně by způsoboval něco, čemu říkáme burden shifting, což je přesunutí problému. A to je vlastně problém s lineárním myšlení nebo způsobem myšlení, kdy v rámci řešení problému A se vytvoří problém B. Z toho důvodu je hrozně důležité na cirkulární ekonomiku pohlížet se systémovým přístupem. Tomu říkáme systems thinking. Nejspíš to taky už tady bylo zmiňováno, kdy vlastně v rámci třeba naší práce v Metabolicu úplně každé řešení, každou strategii vždycky porovnáváme v rámci 7 pilířů cirkulární ekonomiky, abychom zjistili právě, jestli to řešení může být opravdu cirkulární, nebo kde by potom třeba nemuseli řešit nějaké kompromisy. Jaký třeba dopad může mít řešení na biodiverzitu nebo na koloběh vody, na lidské zdraví. Tak tohle je hrozně důležité. Systémový přístup, systems thinking je celá věda, je to hrozně moc, co bych vám o tom mohla říct, ale úplně zjednodušeně, co je podle mě nejdůležitější, je, že pokud tedy chceme docílit systémové efektivní změny, tak se musíme na systémy dívat jako na celek v celé její komplexitě. Samozřejmě město je skvělý příklad hrozně komplexního systému. No a potom lineární nebo redukcionistické myšlení na druhou stranu často vede k jednoduchým řešením složitých problémů, které potom nefungují, protože vytrhávají problémy z širšího kontextu. A bohužel hodně cirkulárních strategií nebo věcí, které vidíme kolem sebe, tak jsou často vlastně zakotveny v nějakém jakoby lineárním zjednodušovacím myšlením. Tak tohle jsem chtěla tady ještě zmínit jednou. No a vlastně potom ta celá vlastně práce na cirkulární přeměně měst či firem je podobná, jako když se člověk snaží vypracovat Rubikovu kostku, kdy vlastně, když na to nejdete systematicky, strukturálně, když neznáte ten algoritmus, který za tím stojí, tak se vám to prostě nepovede. Myslím, že většina z nás, já teda, včetně mě, jsme to někdy zažili. No a stejně tak vlastně přeměna měst by měla být brána systémově. A města jako takové by měly být sami zodpovědné za to, aby vlastně si svoje strategie vytvořily systémově a aby potom to vlastně opravdu systematicky řešili i tu realizaci. Stejně tak, aby podněcovali jiné aktéry v rámci městských ekosystémů k tomu, aby vlastně přistoupili na tento nový způsob řešení, který není ze začátku jednoduchý, ale když se to člověku dostane do DNA, řekněme, tak potom to opravdu může mít skvělé výsledky. A když se bavíme o městech konkrétně, tak v rámci naší práce v Metabolicu máme metodu vlastně 5 kroků, když takhle jakoby pomáháme městům s jejich přechodem na cirkularitu, kdy začínáme právě nějakou analýzou současného stavu, vlastně porozumění, jaké jsou nejproblematičtější materiály či odpady. Pak stanovíme cíle a vizi s tím městem a s dalšími aktéry v rámci města. A potom se právě bavíme o těch zásahách, řešení, intervencích, které nás potom k té vizi můžou nějakým způsobem dopracovat. No a pak se vlastně dostáváme k té implementaci a nějaké sledování pokroku. Přičemž Praha, jak jsme si i vyslechli, tak vlastně si prošla těmi 3 prvními body, no a teďkon se zabývá tím, jak to tedy realizovat, jaké projekty, programy začít, s jakými stakeholdery, aktéry spolupracovat. A to jsou samozřejmě skvělé otázky a důležité věci na rozmyšlení. No a v posledním bloku své prezentace právě se chci věnovat tomuhle, jak takováhle spolupráce konkrétně s byznysem může vypadat. A především vlastně se chci věnovat tomu, jak může být město proaktivní, jak vlastně může proaktivně mít tu roli toho hlavního aktéra, který vlastně ty ostatní dává dohromady a sdružuje.
Tak asi první typ role, kterou vám chci představit, asi taky nepřekvapí, tak je opravdu veřejná komunikace a vzdělávání. Což hlavně ze začátku, když vlastně to není úplně v povědomí publika, tak může být opravdu silným nástrojem k tomu vytvořit to povědomí, vlastně vybudovat kapacitu, akceschopnost těch vlastně firem, veřejného sektoru. No a taky vlastně pro městům jako takovým to může přispět vlastně k zjednodušení budování koalicí kolem strategických vlastně pilířů své strategie, kdy potom vlastně ta akce, ty kapacity a všechno dohromady může vlastně pomoct budovat efektivnější projekty a programy. Jako příklad jsem vám chtěla ukázat Reflow Academy, což byl zajímavý program, na který se podílel 6 různých měst, od Amsterdam po Paříž. Metabolic institut na tom taky spolupracoval a tady ta vlastně idea byla vytvořit jakoby digitální akademii, která by měla vlastně mnoho různých jakoby modulů vzdělávacích s různými tématy o cirkulární ekonomice. A tady vlastně ty cílové skupiny byly různé, od studentů přes právě firmy a startupy. Můžete si to najít, myslím, že to jsou docela zajímavé materiály. Potom tady vlastně máme podněcování cirkulárních produktů a služeb při zadávání veřejných zakázek. Takže tady, to už jsem taky slyšela tady předtím, že to bylo zmíněno, opravdu ta kupní síla měst je hrozně důležitá, kdy vlastně města můžou mít tu roli vytvoření poptávky po cirkulárních inovacích, po cirkulárních startupech, právě skrz svoje peníze, vlastně začleněním cirkulárních kritérií do postupů zadávání veřejných zakázek. Hrozně důležité v Amsterdamu, je tohle opravdu velké, už se to vlastně od roku 2017 třeba takhle využívá v rámci zadávání veřejných zakázek ve stavebnictví. Budování pracovních skupin, tady další taková věc, to už jsem taky zmiňovala. Vlastně začíná to s tím, že město má tu důležitou roli v pochopení, jaké ty materiální toky nebo koncentrace materiálu jsou nejproblémovější v rámci města a potom vlastně pochopení, jaký obchodní případy se můžou vlastně vyhotovit v rámci jejich efektivních řešení. Tady se bavíme třeba o tom, kolik pracovních míst se můžou vytvořit, jak profitabilní můžou být různé druhy řešení. No a potom, když vlastně ty obchodní případy jsou jasné, tak se tady bavíme o vlastně aktivní roli města při realizaci těchto případů, kdy město vlastně může propojovat místní firmy, startupy, výzkumné instituce, akademii vlastně v tom, aby se tyhle věci řešily v rámci pracovních skupin, koalic a tak dále. Jako příklad jsem vám chtěla dát naší práci s městem Charlotte v severní Karolíně v Americe, kdy jsme vlastně pomohli, spolu jsme vypracovali 5 opravdu lukrativních obchodních případů, přičemž to město potom vzalo opravdu do svých rukou tu realizaci. Byli hrozně aktivní v tom, že to hned chtěli všechno realizovat. Jedna byla vlastně v rámci vybudování nového hodnotného řetězce, co týče recyklace betonu, kdy město mělo aktivní roli vlastně zprostředkování místa na nové zařízení, propojování inovativních řešení a tak dále, tak je relevantní pro Prahu. A další byla vlastně přeměna organického odpadu na krmivo. Tak tady se vlastně město hodně jako zabývalo, máme strašně moc biologického odpadu, co s tím a jaké vlastně typy řešení můžeme mít, například budování produktů opravdu s vysokou hodnotou, které se můžou vytvořit z biologického odpadu. Takže město právě propojilo jednak velké firmy, třeba velkoobchody, aby opravdu měly ty zdroje toho odpadu, aby jich měli co nejvíc. No a potom právě do toho nechali zasahovat malý startupy, menší firmy, které potom právě vymýšlely ty různá řešení, které potom byly implementované v rámci celého města. Další tady bod, který jsem chtěla vypíchnout, jsou demonstrační projekty. Hrozně důležité v cirkulární ekonomice, především právě na začátku jakoby cesty měst, kdy opravdu třeba ta veřejnost nechápe úplně, co to je, nedokáže to představit. A demonstrační projekty můžou právě ukázat veřejnosti, jak taková cirkulární ekonomika opravdu funguje, jak to vypadá, co to teda ty principy jsou cirkulární ekonomiky. A teď takový velký trend všude po městech je budovat inovační centra pro cirkulární ekonomiku. Opravdu se s tím teď takzvaně roztrh pytel a je to hrozně zajímavý typ práce. No a tady jsem chtěla vám ukázat příklad zase z města Charlotte,
kde město vzalo do svých rukou vytvoření něčeho, čemu říkají Innovation Barn, nebo inovační stodola, kdy město zprostředkovalo budovu, kterou vlastně to i spolu vede. No a vytvořilo právě místo, kde cirkulární ekonomika může opravdu ožít v očích lidí. Takže je tam zero waste kavárna, je tam prostor pro inovace právě, který využívají odpady jako zdroje k inovacím, kompostovací zařízení, jak jsem už předtím zmiňovala, tak se tam hodně taky experimentuje. A dále spolupráce s firmami středně velkými především na podněcování vývoje nových produktů v rámci cirkularity a také vzdělávací programy. Poslední typ spolupráce, který jsem vám chtěla představit, je vlastně podpora inovací, cirkulárních startupů a zkušebních pilotních projektů nebo programů. Hrozně důležité zase v počátku cirkulární cesty měst, kdy se nejdřív musí hodně experimentovat, hodně inovovat, aby se zjistilo, co vlastně v daném kontextu funguje, aby se to potom mohlo replikovat, aby se mohly vytvořit nějaké blueprinty, aby se to potom mohlo aplikovat na různé místa v různých městech, v různých kontextech. Ale vždycky to musí začít s těma inovacema, s tou experimentací. A město v tomhle má hrozně důležitou roli, stejně tak, jako potom právě ten byznys, ty startupy, které to potom opravdu můžou realizovat. Tady zajímavý, podle mě, program, na kterém já tady pracuji v Amsterdamu. Založili jsme něco, čemu říkáme Circular Innovation Collective, což je dvouletý program, který se zabývá cirkulární přeměnou textilního průmyslu v Amsterdamu, kdy město má opravdu zajímavou roli. Jednak který program spolufinancuje s dalšími aktéry, ale potom vlastně má roli, které říkáme challenge owner, nebo majitel výzvy. A vlastně v rámci toho ten program přímo navazuje na cirkulární cíle města, co se týče textilní přeměny. A v rámci těch 2 let se snažíme akcelerovat 15 startupů, které vlastně by co nejefektivněji řešily, my tomu říkáme innovation gaps, nebo inovační mezery, které existují, které vlastně blokují tomu městu dostat těm svým cílům. Takže tady je opravdu takový jako systematický postup spolupráce s tím městem na tom, jak potom podpořit ty startupy, aby vlastně jim mohli vyřešit jejich problémy. No a tím to asi ukončím, jenom tak jako trochu shrnutí, že tedy města mají opravdu velmi důležitou roli v přeměně globální ekonomiky na cirkularitu. Systémový přístup na tohle je absolutně nezbytný. No a potom ta spolupráce s soukromým sektorem, s velkými firmami, se středně velkými firmami, se startupy může být opravdu různorodá. A tady vlastně město by mělo mít tu proaktivní roli, aby vlastně aktéry spojoval, aby budoval ty synergie a aby opravdu vlastně bojoval za tu realizaci, ať se děje, co se děje, protože to není jednoduché. Praha se s tím taky bude muset poprat, ale může to být opravdu zajímavé, inspirující. A já přeju Praze co nejvíc štěstí a vám děkuji za pozornost. Já děkuji Evě Lalákové. Já se dovolím jeden dotaz, který tady přistál. Zní úplně přesně, jak konkrétně může probíhat spolupráce města a byznysu v oblasti komunikace a vzdělávání. My jsme zmiňovali na začátku pákový bod. Jestli je třeba nějaký příklad toho, kde by Praha měla ten bod hledat, kde je v té situaci, kde jsme, my jsme to tady rekapitulovali, kde se Praha teď nachází. Co by mohlo být tím bodem, kdyby Praha začínala tu spolupráci, jak by to mohlo být aplikováno v Praze například? Tak to je dobrá otázka. Myslím, že je hrozně důležitý si nejdřív jako položit pod otázku jako spolupráce, co týče vzdělávání pro koho. Jako je to pro širokou veřejnost, je to pro další firmy, startupy. Myslím, že to může se hodně potom lišit. A ty formy asi by mohly být opravdu různorodé. Jako asi vypíchnu pár věcí. Jedna je, to už jsem zmiňovala, vlastně budování těch koalic, těch vlastně pracovních skupin, které už vlastně Praha buduje. Myslím, že v rámci toho ta komunikace je vlastně jasně na pořadu dne, kdy ta komunikace by měla být společná a když vlastně ty firmy už jsou nějakým způsobem zataženy do pracovních skupin, tak potom vlastně i ta motivace by měla být na správném místě, že firmy chtějí být součástí řešení a ne problému.
Potom určitě vlastně nějaké jako nějaký typy fyzických akcí, tak myslím, že konference je skvělý příklad, ta naše dneska, kdy firmy, města vlastně na tomhle můžou pracovat víc, ale vlastně záleží zase pro koho, ale můžou být semináře, webináře, masterclasses. Myslím, že takhle na začátku té cirkulární cesty je tohle hrozně důležité, fakt jako si to fyzicky nějakým způsobem prožít, bavit se o tom s různými typy aktérů a tak dále. No a potom, myslím, že o tom vlastně bude mluvit i Alison za chvilku. Myslím, že důležitý pákový bod opravdu může být vytvoření nějaké digitální platformy, jako je třeba Cirkulární Praha. To je něco, co se opravdu v zahraničí hodně dělá. Máme cirkulární Amsterdam, Londýn a tak dále, kdy vlastně ta komunikační a vzdělávací složka je vlastně nedílnou součástí takové platformy, která vlastně propojuje různé aktéry, stimuluje nové projekty, programy, inovace, vlastně taková platforma, která vlastně může umožnit mnoho různých věcí v cirkularitě. A zde vlastně potom i ty skupiny, ty cílové skupiny můžou být různorodné. Jednak vlastně taková platforma může komunikovat o vlastně možnostech cirkulární spotřeby pro širokou veřejnost, může vlastně potom mít tu složku, ta spolupráce vlastně měst a firem, konkrétně na třeba coachingu, mentoringu menších startupů, který se chtějí třeba dostat do cirkularity nebo chtějí inovovat v rámci cirkulárních principů. Tak myslím, že taková platforma by byla dobrým příkladem. Děkuji moc krát. Eva Laláková. Tak jak už Eva zmiňovala, dalším hostem je Alison McRae z Circular Glasgow. Alison will join us remotely. Welcome to Center for Architecture and Metropolitan Planning. Can you hear us well? I can indeed, and thank you very much. Great, great to have you in camp. Welcome to our conference, and I'll give you the floor. Thank you very much indeed. Well, first of all, my sincere apologies that I'm not with you in the room. Personal logistics this particular time was not going to allow me to do that. But I just really want to celebrate what you're doing here in Prague, because it's a fantastic step that you've done. And I think just actually getting started, as has been said by Josh and Jordi already, is just so important, because that then puts a mast in the sand and allows you to take action, which is what this is all about. So a huge well done to the City of Prague for today, and to all of you for being in the room to support it. Now, I'm going to cover a little bit about what we've done in Glasgow. We've only got 20 odd minutes, so I'm going to touch on a range of different things. And hopefully that's going to inspire you, because you've heard a lot about theory, and that's one thing that we've really recognised on our own journey, is that circular economy is obviously an economic model shift, and that involves lots of theory, and that can sometimes be quite overwhelming to allow people to get started. So I suppose that's a first observation I would make. And then the second thing, to give you context, I represent Glasgow Chamber of Commerce here today, and in the UK, our chambers are voluntary organisations. So we're not a statutory vehicle as you would find in mainland Europe. We have actually been around since 1783. And there's a message in that which is important, which was that we were probably pretty instrumental in the industrial age that we are finding ourselves wrestling with at the moment. So there was some degree of moral imperative for us in this, in terms of the opportunity for business to help lead the way in this next transition. And we're really all about supporting our members. We're a membership organisation. So we are the voice of business, and we also champion Glasgow through the work we're doing. And I guess I'd also like to say that I've been slaving away at this for about 7 years now, and it's just so wonderful to see so much progress globally through other cities, and we're able to learn from that and hopefully share some of what we've done too. So it's a two-way process. So the very first point I would make is about, now my slides are not moving. Here we go. Is the importance of the coalition of a willing. And you've heard about partnerships and the importance of partnerships from previous speakers. And we started with Zero Waste Scotland, which is our Scottish Government arm representing the circular economy. And at that time, the then Chief Executive of the Circular Economy, Guido, had said to the Chief Exec of Zero Waste Scotland, why are you only looking at sectors? Why are you not looking at cities? And that started us on the journey, because we had the voice of business, and Ian Gouland at Zero Waste Scotland had the intelligence around circular economy, and circular economy themselves became our
experts helping to support us along this journey. So the importance of a coalition of the willing is absolutely key, and you need a number of leaders because this is not a one-person show. And I think, again, that point has been made before. So we had to sit down and go, well, where do we go with all of this? And this was about 7 years ago. So we got a Circular Economy to do a circular Glasgow scan, and that at least started to show us what was going in the city, what was coming out of the city, where were there possibilities. And there were 2 or 3 areas that were highlighted from education and healthcare and manufacturing. And as the Glasgow Chamber of Commerce and manufacturers, we decided to go with manufacturing first, and specifically on food. And I know you're going to be talking a little bit about food and drink later on. So I suppose I'll just draw your attention to that. Now, in terms of the big vision, really what we were wanting to do was position Glasgow as a leading circular economy city. And in this instance, we were leading that from a business point of view. Now, from my point of view, at the very outset, for us as a membership organisation representing all sectors, all different types of business, from large corporates to startups, it was about innovation. It was about the opportunity for businesses to innovate and get a competitive advantage and to future-proof their business. And now more than ever, with the current crisis situation we're in, that is even more important to us. Our role, in simple terms, is a little bit more complex than that, but in simple terms, we've had a significant role in policy, in terms of now the work that Glasgow's been doing has influenced what Scottish Government has done, and Aberdeen and Edinburgh, fellow cities in Scotland, have followed the suit. So we've had that role, which is, I suppose, slightly unexpected. And then in 2018, when Glasgow hosted the Circular Economy Hotspot, bringing actors from around the world in, building on the work that had been done in Amsterdam and Luxembourg, at that point, we'd encouraged our local authority or our municipality to do something about the circular economy from a city-wide point of view. So in 2018, they said, we're going to do a circular economy route map, and we indeed now have that. And both Josh and Jordi are involved in working with us on that. And our ambition as a city is to be circular by 2045. So that's a big, tall ask. The Chamber's role in terms of convening power of business is key, as is storytelling through global and local case studies. And yes, we have absolutely worked our socks off with Amsterdam in particular, and the many business contacts that we have from that partnership with circular economy. But the storytelling of that has been so important, because from a business engagement point of view, that's where we see the magic happen, the eyes lighting up when you see Delta developments at Schiphol, you hear about Philips, you hear of Mud Jeans, you hear of In Stock as a food proposition. And that started us really getting a momentum going in the city as we went on our journey. And as you get much more recent in terms of what we've been doing, this big word practical is absolutely center stage for us now. There's lots of theory, there's lots of strategies, and that's all important, but actually practical ways to get people to actually change and make progress has been key. So I won't read you these, but these are the sort of absolute hardcore business reasons we would spell out to our community to say, this is why this is good. It's good for business, and you're addressing this 1.5 degree crisis point that we are in, and this is why this is really good for you. Now, our first success, which was about 5 or 6 years ago now, was actually on the back of this food example that I was talking about in terms of food sector specific. And at that particular point in London, actually, there was a toast ale, which kind of does what it says in the tin. It was made from bread. And in Glasgow, the conversation around unexpected collaborations is one of the circular business models, and looking at resources in a different way. One of our local bakeries worked with Jawbrew, a local craft brewery, and used leftover morning rolls, which is what we have in Scotland, and turned it into a low alcohol beer. That absolutely captured the media's imagination, it captured businesses' imagination, and that really brought attention to what we were trying to do. And that was so important in helping us to get things moving in the very first instance. Now, as I've said, we have been doing this for 7 years. It's been a long journey and sometimes a slow journey, but we are entirely tenacious and entirely enthusiastic and passionate about this. And I will say to you that on the Circular Glasgow website,
if you look and want to hear a little bit more of the detail of what happened in the first 5 years, the story so far articulates that. We don't have time to go into that all today. What I will say is that we did end up refining the various business models that everybody talks about, whether it's all the various foundations and other consultants like Accenture and so on and so forth. We went it down to 5 because that's what we felt resonated best with our business community in terms of understanding what the models are and what it means. And from my point of view, you've heard Josh saying this specifically, design is going to be absolutely key. And for me, design is scientific design, it's product design, engineering design, and literal design through buildings and architecture and so on. That's very, very, very important. And the other one that's pretty key as an enabler is about thinking about technology. And by that, I don't just mean digital, I mean digital, physical, and bio. So the full suite of technology will be key. But please take some time to look at that because you'll get a much more detailed précis of what we have done in that time. Now, to give you some examples that have popped up in our community in the last few years, more recent current examples, there is a private school in Glasgow called Kelvinside Academy. And partly as a result of somebody who was very passionate about the circular economy, who was on the board of governors and is a Circular Glasgow ambassador, and I'll come back to that in due course. They were in partnership with Nuvu in America, and they created this innovation school as part of the school campus. And this is the first time in the UK there's been anything specifically done in this way in partnership with Balfour Beatty, a major construction company. And because of the client asking for that as part of their procurement, Balfour Beatty has now changed the way they're going about all of their business across the UK to try and reduce on-site presence by 25% by 2025. The young people were involved in helping design, and the school itself is all about 3D printing and design and engineering and all these new STEM subjects. So that was a cracking example for us to be able to say, here, it is happening now in Glasgow. And then another one at the other end of the market is a startup from one of our universities. And again, I'm using this because I know you're talking about food this afternoon, which is Revive. And these two young men were at University of Strathclyde, and they discovered through their scientific discussions and design that they could extract from coffee grounds oil, which have similar capacity to palm oil. And as you might imagine, as they endeavour to scale and do alternative product development using some of these techniques, they're intending to be able to help transform some of the food industry's issues around palm oil use. That's all happening in Glasgow right now. So moving on to one of the things I said we have done a lot of, and what is really, really important is storytelling, because storytelling is what captures people's imagination, why it was good for business, what happened, how they went about it, what the difference was to the business, and why it is good for business. So this is here not to say, aren't we clever, look at all the clicks we've had. It's more about sort of representing our small organization's footprint in the world of storytelling, because it's partly that that's helped us get this movement building. And as I say, I'm not denying it has taken a long time and a lot of hard work, but that was up until probably just before the pandemic, these kind of figures of engagement. And then on the back of that, because in Glasgow, it's been led by business as distinct from the municipality in this instance, although we went into the journey with Zero Waste Scotland, from an arm's length from the government, and we also brought in our local municipality to those discussions at the very beginning of the journey, the local authority is now a key partner because of the circular economy route map. But because it was business-led, it seemed to attract more attention. So we ended up in the very fortunate position of being a finalist in the World Economic Forum Young Global Leaders Circulars run by Accenture. We're a case study with the MacArthur Foundation, and super proud now, as Josh knows, to be an affiliate member of the MacArthur Foundation network. And that is the City Council, so our local municipality, and Glasgow Chamber, because of the work that's been done. So that's quite unusual. And we were all very fortunate to be in Stockholm just recently to look at disrupting and how are we changing this phenomenon that is the circular economy, and what can we all do collectively to do that. So that's helped again. So that's helped get us
credibility on the subject because we're able to talk about it with a little bit more authority. We're able to show examples of change that are happening in the city and the mechanisms that we have done to do that. And then if I go on just before the pandemic, and yes, I will say pandemic a few times. I'm not going to go on about the pandemic because we all understand the pain of that. But we did launch our Circular Glasgow network in IKEA alongside our partnership with London. And again, the ambition behind that was more case study exchange in the UK marketplace. How do we work with Wayne and his team to see those examples and exchange that knowledge and do business to business exchanges of intel and trade in that sort of network environment. And that was super. And then, as I say, we went creeping into the pandemic. Now, the point I'd make in this bit is by this stage in the journey, we're a few years down, being semi-circular is just as important at this stage because that means people are on a journey, and being perfect out of the starting gate is a hostage to fortune. So I would just say that as part of the transition process, getting people on the journey and being semi-circular is much to be celebrated for that. Now, I'm going to come on to COP because you're going to think, okay, circular economy, we've heard already Eva MacArthur Foundation's research, which we cite regularly. Predominantly, there's a big move to renewables, and that's fantastic as part of this climate ambition. But circular economy is absolutely fundamentally key, particularly when you look at the parallel global population growth. So when we went into COP, we had a very serious role to play as the host city chamber and the voice of business. We're part of British Chambers of Commerce network. We're accredited by British Chambers of Commerce. So we have our network in the UK and globally, and we played on all of those network strengths during the whole period of COP. Now, in COP itself, we worked through 4 big pillars, and I've not got time to go into all of that today. We did strategic leadership, business engagement about transitioning and showcasing. We did international trade, and we don't have the opportunity to talk about that today. And we had our education legacy. So I'm just going to talk about a little bit of that because some of it's common to our partners that you've heard from earlier this morning. We've mentioned policy, and we back, as a strategic stakeholder in the city, we back Team Glasgow's ambition to be carbon neutral by 2030 and a circular city by 2045. During COP, we also co-published with Zero Waste Scotland and Glasgow City Council with the OECD a further progress report on the circular economy in terms of mechanisms and tools to help with the transition. But also we've put a clip in here of actually just an article I did 2 weeks ago just reminding everybody about Antonio Guterres' calls to action over the last 5 years since he's been in position in the United Nations. And please, can we just listen? And at this particular point in time, our call was to the Prime Minister of the United Kingdom's government to say, we understand renewables is key, but please, please, please look at this evidence of Eva MacArthur research. Circular economy is absolutely key. So in that level of noise and actually using our influence, we've taken it very seriously, the role of policy. And then a couple of more impactful things during COP where we all felt as a collective, as actors, that the circular economy wasn't being represented enough. And we joined with Eva MacArthur, Circular Economy, London and various other partners to just do this campaign, Want to Fix the Climate, Fix the Economy, to help with more acknowledgement to the importance of this particular area. During COP itself, I'll draw your attention to 2 things. One was that we were fortunate enough on the back of our circular economy work to actually engage with our now King, who was HRH, the Prince of Wales, and a Sustainable Markets Initiative. And the wording is really important here because he wanted to celebrate with some of our members the tireless work that had been done in endeavouring to transition to a circular economy. And that was a phenomenal recognition of that hard work. And I've said it's taken a long time even to get to where we're at, but to have that recognised by him, who has been campaigning for so long to transition to a circular economy, was monumental. And then during COP itself, again, focusing on a food programme, during the pandemic, of course, much of our role was listening to business because business was suffering terribly, as you will all know. And as part of that kind of emerging back out a period that we were going through, one of the team was speaking to the hospitality sector in particular. And through those discussions came the idea to do this particular campaign.
which is called Plate Up for Glasgow. And Rebecca basically ended up working with 41 participating hospitality venues. And she had very specific asks. It was really practical. It was looking at food waste, turning it back out as a highly added value menu offering. It helped to inform behind the scenes staff in terms of chefs, in terms of how they were buying food and how they were working with food. It helped front of house staff have to explain the importance of food waste as a restaurant and a business and the responsible action they were taking, and also the consumers alike. And that was phenomenally successful during the period of COP. And we are now currently working on the next significant event coming to Glasgow, which is the UCI Cycling Championships, focusing this time on coffee. But this particular campaign meant that 41 of these businesses were in the room and they were really passionate about showing and leading from the front and what they're doing in terms of food waste and thinking differently about that. Since then, that was a year ago. My goodness, that was a year ago. And since then, you've heard Jordi talking a little bit about this particular report, which we published earlier in the year. The message I would say since then about all of this now is practical, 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 focusing on action, because again, to reiterate the point, lots of strategies, all great, but as a chamber, we are now calling for actual action on the ground wherever we can. So if you look at some of the things that we're doing at the moment, I've mentioned our Circular Glasgow network. We now have over 250 members of that. And since COP, we had our first in-person event with the Royal Bank of Scotland as a spotlight series, and the Royal Bank of Scotland is part of the NatWest group, which was one of the sponsors of COP, and the huge role that they've now played in terms of transitioning their marketplace in terms of businesses that are on their tab has been phenomenal. We worked with the University of Glasgow again in terms of inspiring and looking at changing mindsets on the circular economy. But that was the first in-person event we were able to have in April this year after the pandemic. Circular Glasgow Ambassadors, this has been really important also, and in the next 6 months is going to be more key, which is around how do we use this 25 strong group of people. And it's not just SMEs, it's big corporates like banks and some manufacturing companies, right through to startups. How do you use that power of one to the many to help with the movement generation? And a very important point that I would raise that has been brought up by some of these ambassadors is the point now is getting out of the echo chamber. So many of the discussions that I've been involved in and we've been involved in over the years, it's us talking to people who understand circular economy, it's businesses who understand circular economy, talking to businesses about circular economy. So getting out of that echo chamber is now absolute core business as far as we are concerned to help accelerate the change. We've worked on this. Who would have thought a Chamber of Commerce would get into film production? Well, we've taken a risk and we have. So we worked with Dutch-based Waterbeer. Again, we met them through the circular economy. Phenomenal platform, Netflix for nature, in short, is how they pitch themselves. And we created this small film which is showcasing 3 really innovative examples of businesses that are embracing circular economy in the city to, number 1, help us get out of the echo chamber and show some brilliant examples of how others have done it. Number 2, challenge the thinking of consumers. And I think that's pretty important. So this young man who's in the picture here is a massive mega influencer. Apparently, if you're under 35, you don't know who he is, but he is meant to be, if you're over 35, I should say, you don't know who he is. But he has been really phenomenal in terms of influencing and getting these messages out. The 3 examples are the Scottish Leather Group, 200-year-old business. They are nearly 100% circular in all of the leather production and manufacturing that they do now. And many of you will be sitting in Mercedes or KLM flights that's sitting on leather that is from Glasgow from this company. You've got Deer Green Coffee Roasters. Lisa's an SME. She runs a circular coffee festivals, and she procures her coffee using really innovative satellite technology from space to actually choose the farms that she's going to get her coffee from. And then last but by no means least is another food example, which is Quantech, and they basically are another business startup from a university, and they've taken longestine shells and they use the longestine shells to take chitin out, and chitin, when it's changed chemically, actually allows you to make a biodegradable plastic. And that biodegradable plastic, they are having the ambition in the same way as the palm oil equivalent from the coffee grounds to scale change in the food sector using that particular innovation. At the moment, we've just started this program. It's a
demonstrator project funded by the City Council. And we will be working with 40 businesses on paid placements from graduates. It could be upskilling, reskilling, return to work. They'll be fully supported with wraparound support of expertise to help the business to transition using circular tools. And they will also have mentors and all that expertise support to help that business make those changes. And that's been key in the journey. Businesses love the idea, but then when it comes back to going back to doing their business, they need more help and more engagement to actually allow them to make that change. And then last, but by no means least, I will briefly touch on the education legacy I mentioned at the beginning. And it's my climate path, and my ambition behind this was to merge some of the work we do in youth employability with our Circular Glasgow work. And we did a whole range of things last year during COP, including the young people working with McDonald's to design a virtual net zero restaurant, learning about design, engineering and construction. And right through to just last Friday, we had a Green and Circulars showcase event, working with various construction companies like Balfour Beatty and CCG, and also our National Innovation District on National Manufacturing and Remanufacturing with Jacobs and Kabloom on interactive workshops with the young people to show the kind of roles that are coming through these businesses as they pivot in the circular economy journey, and the kind of things they can do when they come out of school to help inform our new workforce. And since then, we've been really proud to say that we've engaged over 4,000 young people in the last year on the back of all of that, with nearly 60 climate heroes partnered up with our secondary schools across the city. So that's a whistle-stop tour of some of what we've been able to do, but I hope it's a bit of a taster. What I will say is we will absolutely be delighted and honoured to support Prague in any way we can, particularly on your business engagement side of things. We are learning all the time, and there's so much to learn, and you've heard there's so many resources you can use, and we'd be happy to help you with that process in due course if that's of use. But thank you so much again for inviting us to join you today, and we hope that has been helpful. Thank you very much, Alison. There was an applause for you here in camp, so thank you for your presentation. Allow me one question for you. Is there any specific topic regarding circular economy that resonates among your members, companies, and ambassadors at most? If you imagine that you host the conference, what would be the keynote of the conference about? I think probably how circular economy can allow a business to innovate, because at the end of the day, that's what's captured the imagination for us in our business community in Glasgow. It's been seeing the various different business models in action, and actually some businesses are using multiple business models at any one time, depending whether they've moved from being a product-based business to a service-based business, or whether they're on sharing platforms, or whether it's completely designing a new innovation like the ones I was talking about with coffee grinds and oil and Longestine shells, using food waste to actually really permanently add value to that waste material, and actually solve another problem, which is the packaging industry in some respects. So I think the message about innovation is really important, because that gets business excited. Regulations doesn't get businesses excited, but innovation gets businesses excited. Okay, thank you very much. That was Alison McRae from Circular Glasgow. Tak já vám moc krát děkuju za pozornost. To byl tedy dopolední blok. Teď vás pozvu všechny na oběd, abyste se přesunuli zpátky do Bílého sálu. Samozřejmě vás potom zvu na pokračování. To bude začínat po 13:30, kdy se moderace ujme Karel Goláň z Kreatury a budeme tady diskutovat, takže si opět budete moct připravit dotazy. Poprosím vás taky, kdo jste si zapůjčil headsety, tak je můžete už vrátit kolegům. Nebudete je potřebovat v té další části, tam už budeme mluvit jenom česky. Takže děkuju vám moc krát za pozornost během tohoto bloku a potkáme se tady o 12:30. Děkuju.
Jakoby, když vy tam přijdete, tak to bude na 60 dní, na tom dole. 60 tam dole, přesně tak. A nevím, slajdu. Já se kouknu, já to teďka asi úplně všechno slajdu, protože... To nevadí, já na nějaké otázky jako... Nebo mám to nějaké otázky to slajdo odpovídá, takže já to nějak jako propojím. Tak mám to nechat, že to tam všechno. Takže když tak vyberete, tak já to
Dámy a pánové, za 10 minut budeme pokračovat. Dámy a pánové, za 10 minut budeme pokračovat.
Dámy a pánové, za 5 minut budeme pokračovat. Dámy a pánové, za 5 minut budeme pokračovat. Dámy a pánové, za 2 minuty budeme pokračovat. Prosím, usaďte se. Dámy a pánové, za 2 minuty budeme pokračovat. Prosím, usaďte se.
Dámy a pánové, za okamžik budeme pokračovat. Dámy a pánové, za okamžik budeme pokračovat. Tak dobrý den znovu, vítám vás po obědě. Doufám, že jste si sebou vzali případně kávu, abyste byli svěží. Děkuji moc krát za to, že s námi pokračujete, že jste se rozhodli zúčastnit toho druhého bloku nebo toho prvního po obědě. Pokud ještě se občerstvujete v Bílém sále, tak vás zvu zpět sem na svá místa. Budeme pokračovat 2 panelovými diskuzemi. První se ujme architekt Karel Goláň a s jeho hosty se tu budou samozřejmě bavit o těch tématech, které my jsme tady do této doby probírali. Jak jsem zmiňoval, teď už budeme mluvit jenom česky, takže pokud jste předtím si vzali headset, můžete ho klidně vrátit. Pokud budete chtít nabídnout živý přenos z toho dneška, tak můžete poslat SMS-kou někomu tip na to, že na YouTube lze panelovou diskuzi sledovat. Stejně tak tam potom najdete záznam z té akce, takže pokud tady zaslechnete něco, co vás zajímá, nebo něco, k čemu se budete chtít v budoucnu vracet, určitě neváhejte potom navštívit YouTube channel Inovačního institutu, najdete tam všechno potřebné, najdete tam samozřejmě i spoustu dalšího obsahu. Takže to už nechám potom na vás. Poslední výzva, tedy poslední zvonění pro vás, kdo se chcete přidat k té panelové diskuzi teďka, tak můžete přijít do velkého sálu, kde bude pokračovat konference. Do toho panelu můžete pokládat dotazy tak, jako to bylo doposud, to znamená pomocí slido.com. Budete mít možnost položit tam dotaz a Karel Goláň, který povede tu diskuzi, tak bude moct vybírat z dotazů ten, který se nejlépe hodí do toho, o čem se budeme zrovna bavit. Můžete pro ty dotazy i hlasovat případně, takže pokud vás nějaký zaujme a nebudete
Budete se vám chtít psát váš nový dotaz, můžete jenom hlasovat pro ty, které už tam jsou a můžete je takzvaně topovat, takže z toho nám vyplyne ten nejzajímavější dotaz a ten potom třeba v diskuzi zazní. Takže ještě jednou vás tady zvu, vy, co už jste tady, tak vám moc krát děkuju a teď bych rád přivítal architekta Karla Goláně z ateliéru Kreatura. Ahoj Karle, vítám tě tady. Ahoj. A je to jenom tvoje, takže... Díky moc. Tak já vám přeji příjemné poobědí, díky, že jste na naší panelové diskuzi a já bych si rovnou dovolil pozvat hosty, které již vidíte za mnou, ale oni se za chvíli zjeví i tady přímo vedle mě. A první hostkou je Karolína Barič z ateliéru Zero Architecture a spoluzakladatelka Rethink Architecture vzdělávací platformy. Vítej, Karolíno. Dalším hostem pak bude Miroslav Kobera, manažer udržitelnosti ve společnosti Skanska. Vítej, Miroslave. Dalším hostkou bude pak Alena Líškaj-Králíková za Krestil v ESG managementu. A posledním hostem, poslední volnou židli obsadí pan Petr Urbánek, ředitel Pražské developerské společnosti. Vítejte. Tak a jak název již napovídá, budeme se zabývat stavebnictvím. A já si nejdřív, než začneme tou panelovou diskuzí, dovolím nasdílet vlastně některé ty strategické cíle, které jsme zpracovali v rámci té cirkulární strategie Praha 2030, kdy jsem měl být tu čest být i spoluautorem právě této kapitoly. Máme několik strategických cílů a potom několik strategických opatření a projektových karet. Doporučuji, pokud vás to téma zajímá a jste tady, takže vás určitě zajímá, si ten dokument projít. Může to být inspirativní i pro váš business model. Prvním strategickým cílem, tím velkým, je, že město by se mohlo stát bankou materiálu, kdy stavební materiál by mohl být evidován a maximálně recyklován. Jak již mluvili předřečníci i v panelových diskuzích, potřebujeme právě ta data, abychom je mohli vytěžit, i ten samotný materiál. Pak je to snížení stavebního odpadu realizací demoličních postupů, které umožňují znovu využití těch materiálů, to znamená šetrné dekonstrukce. I to je například téma pro nově vznikající byznysy. Potom strategický cíl číslo 3 je, že nová výstavba i renovace splňují požadavky na cirkularitu zdrojů a udržitelné využívání materiálu. V Praze máme velké množství stávajícího fondu stavebního a i ten je právě nutné šetrně využívat a rekonstruovat. A potom je to udržitelný provoz, kdy renovace má prioritu před novou výstavbou. V tom udržitelném provozu si můžete například představit i to, že Praha by se měla soustředit i na ty provozy, které například vlastní a u nich by mohla snižovat celkovou environmentální stopu právě zapojením cirkulárních principů. Tak, ale dost bylo teorie a já začnu se ptát našich hostů. Tak, máme tady nějaká témata a já bych začal tím prvním, když se ptám našich hostů, jak oni aplikují cirkulární ekonomiku v jejich biznesu, v jejich praxi a jaké jsou případně jejich budoucí cíle. A uvedeme si nějaké praktické příklady, abychom nebyli jenom u té teorie. A já předám nejdřív klikl panu Koberovi. Tak, prezentace běží za vámi a mikrofon máte. Funguje to? Jo, super. Tak krásný dobrý deň. Ja teda ešte nájdem svoju prezentáciu. Jasné. Krása. A ja som prišiel s prezentáciou bez textu, teda s minimum textu a skúsil radšej ukázať praktické príklady, ktorými sa už zaoberáme dlhšiu dobu. Z hľadiska cirkulárnej ekonomiky sa snažíme zachovávať materiály v obehu. Proste typicky brownfieldy, na ktorých staviame, majú za sebou nejakú staršiu realizáciu, ktorá už neslúži svojmu účelu, tak buď to môžete zrenovovať, ak sa to dá, ak sa to nedá, tak to zbúrate a buď to odíde na skládku, alebo to zrenovujete. Toho recyklátu, demoličného recyklátu je hodne, jak už sme vlastne počuli, do poludne je to až nejakých 40% odpadu celej Prahy. A my sa to snažíme recyklovať v tom zmysle, že určitú frakciu z toho recyklátu, teda betónového alebo
cihlového vlastně zaprodukujeme znovu do betonu. Momentálně až nějakých 20% všetkých konstrukcí v těch našich nových budovách je právě z rebetongu. Jsme rádi, že i jiní developery už přistupují na podobný koncept. Vlastně nie je to náš úplně výmysel, ale je to jako technický výdobytok, který si může zakúpiť každý jako produkt. Preto hovorím, že pojďme všetci společně to využívat a dá se to. Takže z hlediska odpadov to je primárně, čo ako robíme. Potom ještě tam vlastně na druhom obrázku mám taký náš typický signature právě využití šedej vody. Vlastně z pohľadu cirkulárnej ekonomiky zároveň i recyklácia vody spadá do tohto konceptu. Vlastně princípom je recirkulácia pitnej vody v rámci obytného domu. Vlastně voda, ktorou sa sprchujete alebo využívate na umývanie rúk alebo podobne, takzvanú tú užitkovú vodu potom púšťate dole do setu čistiacích technológií, ktoré vlastne na ďalšom, mám také krátke video, na ktorom to celé potom zosumarizujem, o čom hovorím, a vlastne využívate ju znova na splachovanie. Až nejakých 25% všetky vody sa tým dá ako recirkulovať v rámci obytného domu. Zároveň plánujeme využívať túto vodu aj na pranie v najbližšom projekte Modřanský cukrovar, až nejakých 800 bytových jednotiek. No a potom zase typicky fototermické panely, tie sú na predohrev teplej vody, vlastne až nejakých 60% zemného plynu sa dokáže ušetriť práve keď si inštalujete takéto fototermické panely. Snažíme sa už propagovať i fotovoltaiku, ale vlastne konečne schváleným zákonom o komunitnej energetike teda sa to už ako zjednoduší. No a posledný najväčší projekt, taký ako z pohľadu tých prírodných materiálov využívaných a nahradzovanie betonu, je práve Radlický dřevák. Je to nový bytový dom až 80 bytových jednotiek. Vidíte, že je 4-podlažný až 5-podlažný. Vlastne bude postavený skoro celý z dreva. To znamená, bude to drevostavba zatiaľ najväčšieho rezidenčného charakteru ako u nás. Potýka sa tiež s mnohými prekážkami. Nebyť nejakých legislatívnych rámcov, tak by mohla byť celá z dreva. Momentálne je základ železobetón a vlastne všetky konštrukčné materiály okolo sú zdrevené. Až nejakých 28% úspory uhlíkovej stopy práve v zabudovanom uhlíku to vychádza. A teda ja zakončím to svojím krásnym videom, teda, ktorého mám moc rád. A vlastne sumarizácia celých tých našich cirkulárnych snažení v rezidenčnom developmente. Vlastne toto video je priamo na Modřanský cukrovar. Práve popis šedej vody. Takzvané využitie technológií, ako je sedimentácia, vlastne biologická aktivácia. Podotýkam, nejde o úsporu finančnú. Vlastne je to typický, ak môžete niečo ušetriť z toho prírodného spektra a zároveň nás to nestojí hrozne veľké peniaze, tak je to fajn to využiť. Nejde o nejaké finančné úspory, ale je to vyrovnanie sa klasickému odberu vody. Vlastne vidíte momentálne ten rebetong využívanie. Vlastne momentálne sa dá použiť iba na tie nekonštrukčné nenosné konštrukcie kvôli pevnostiam. Vlastne nenahradí to úplne prírodné kamenivo. Z toho dôvodu je to nejakých do typu pevnosti C2025. Ak ste niekto technický typ, tak viete, o čom hovorím, ak nie, tak nevadí, ale... Takže to asi za mňa tak nějak celé. Skvěle, děkuji. Je vidět, že to funguje i v realitě. Super, a díky za video. Snažíme se. Tak a teďka bych se zeptal Karolíny na stejnou otázku, jestli je třeba nějaký projekt, na kterém nám může ukázat, jak s cirkulární ekonomikou nakládá ona vlastně jako architektka. Určitě. Já chci ukázat pár jakoby drobnějších realizací, a to ale ze dvou důvodů. Jednak, protože si myslím, že pokud cirkulární ekonomiku chceme řešit opravdu do detailu, tak to vlastně potom ve finále jde až úplně do těch detailů, kde často i my třeba jako architekti narážíme. A druhá věc je, že ty principy, které se tam snažíme aplikovat, přestože to jsou třeba menší projekty, tak potom jdou určitě i zvětšit na větší realizace. Tím prvním projektem je v podstatě jenom dočasný stánek na konferenci, který jsme navrhli tak, že vlastně po té konferenci se zcela rozebere a vlastně na ty prvočástice a je možné ho vlastně znovu využít buď v téhle podobě, nebo v jiné. A to i včetně vlastně veškeré zeleně v tom interiéru, která byla potom teda navrácená.
v rámci našich projektů narážíme občas i na, máme rádi rekonstrukce a narážíme občas i na opravdu místa, která mají charakter a je nám jako líto je nějakým způsobem nevyužít a vlastně s klienty vymýšlíme různé způsoby, jak je buď využít částečně ve stávající podobě, ale třeba je upravit jako těm stávajícím potřebám, nebo jak je třeba ty dlaždičky sundat a znovu využít na jiném projektu, anebo třeba jenom některé ty části a je to opravdu o hledání a je to o důkladné komunikaci s těmi jednotlivými dodavateli a hledání prostě těch řešení. A také případně o jakoby nabízení těch produktů, které třeba nelze využít v tom daném projektu dál. Tady třeba chci ukázat jenom drobnost, že vlastně je možné úplně krásně využít stávající prvky, jako jsou tyhle ty dveře, které se vlastně v rámci rekonstrukce zrepasovaly a usadily do úplně nových pozic v rámci dispozice, a nebo i třeba v rámci projektu využít i nějaký už stávající nábytek. Pro nás to znamená trávit poměrně hodně času na různých bazarech, marketplacech a tak dále, hledat opravdu ty projekty, teda ty prvky, které se nám do těch návrhů hodí. A potom chci ukázat jeden projekt už celého domu, to je vlastně Vroubenka v Olešnici v Orlických horách, která vlastně, přestože je krásná taková, jaká je, tak bohužel nejde celkově zrekonstruovat, protože, jako v té stávající podobě, protože staticky nevyhovuje, ale vlastně ta stodola, která tam je, tak tam se veškeré to kamenivo se rozebere, očistí a vlastně se použije znovu zpátky na výstavbu těch zdí. Všechno dřevo se tam využije znova pro prvky v interiéru, ale snažíme se i jakoby s těmi novými materiály pracovat dál, takže třeba izolace bude vlastně využitá, řeknu, odpadní izolace, která už byla vrácená z jiné stavby, protože byla nějakým způsobem, jakoby její obal byl jakoby poškozený a tím pádem vlastně klient využije něco, co reálně je odpadem, což ho stojí ještě méně peněz a vlastně, ale je to environmentálně šetrnější. A protože se nevěnujeme jenom projektům, ale v rámci Rethink Architecture vlastně i vzdělávání o udržitelné architektuře, tak jsem tady jenom chtěla zmínit jednak, že jsme vydali e-book, která se věnuje právě těm konkrétním řešením, jak snížit jednak energetickou náročnost budov, tak právě i materiálovou. A máme před spuštěním databázi udržitelných řešení pro stavebnictví, která vlastně ještě dále navazuje právě na ten zmíněný katalog. Super, děkuji. Takže nejenom jednotlivé projekty, ale inspirace i pro ostatní. Děkuji moc. A teď bych se ptal zástupce v podstatě veřejného developmentu v Praze, abychom to stáhli na to lokální téma, a tím je pan Petr Urbánek. Stejná podobná otázka, jaké jsou například projekty, ve kterých pracujete s prvky nebo principy cirkulární ekonomiky nyní a můžete se o ně s námi podělit. Děkuji. Jo. Tak děkuji za pozvání. Pro pražskou developerskou společnost jde v zásadě o zásadní výzvu s ohledem na měřítko, protože pražská developerská společnost má předáno k hospodaření od hlavního města Prahy ke zhodnocení formou investiční výstavby, zejména pro městskou, teda nájemní bytovou výstavbu, která je plánována, že zůstane ve vlastnictví hlavního města Prahy 70 nebo téměř 70 hektarů pozemků, na kterých má vzniknout 8 000 bytů. To znamená, z hlediska měřítka nejde k přípravě našich staveb přistupovat způsobem, abychom hledali po Praze nepoužité dveře. A to měřítko je prostě o několik úrovní výš. A vlastně naším nějakým přístupem je se podílet nebo přispět k tomu, aby vlastně mohla vzniknout infrastruktura, která vlastně v tomhletom větším měřítku umožní jakoby aplikaci vzniku ať už materiálových bank a podobných věcí, z kterých bude možno teda projektovat, případně samozřejmě pak realizovat teda projekty ne na bázi jednotlivých bytů nebo stovek bytů, ale vlastně v horizontu nebo v úrovni stovek bytů spíš, nebo tisíců bytů, protože samozřejmě ne všechny ty projekty se budou odehrávat v jednom časovém období.
Vzhledem k tomu, že Pražská developerská společnost existuje v současné chvíli v reálném provozu něco malinko, asi o měsíc díl než 24 měsíců, takže a s ohledem na to, a nevím, jak moc z hlediska pléna, vždycky se rád ptám, když jsem na nějakém takovém vystoupení, kdo z pléna ví, kolik je zhruba průměrná doba a realizace developerského projektu v Praze, nevím, kolik to je, ale tak je to 7 let, jo, to znamená, a toho vyvíjíme o nějaké jednotlivé budově zhruba třeba měřítku 10-15 tisíc metrů čtverečních. Takže z toho jenom časového měřítka vyplývá, že my nemůžeme být teď ještě ve stádiu, že bychom navíc ještě jako veřejný zadavatel vlastně mohli aplikovat v celém tom rozsahu a v celém tom rozsahu samozřejmě nějaké jako konkrétní opatření. Nicméně z hlediska konkrétních opatření k tomu přistupujeme samozřejmě velmi pečlivě. První z kroků, které jsme udělali a už je hotový, ten krok je hotový zhruba téměř rok a půl zpátky, je, že jsme iniciovali dohromady s Institutem plánování a rozvoje Fakultu architektury ČVUT jsme vytvořili vzor zadání pro městskou bytovou výstavbu, v které samozřejmě principy jak udržitelnosti a nároku na nízkou energetiku a ostatní podobné věci jsou zakotveny a jsou součástí jak architektonických soutěží, tak samozřejmě výběrových řízení. Zároveň to, co velmi pečlivě provádíme, je na všech pozemcích, které nám byly předány k hospodaření, provádíme jakoby velmi pečlivě prověrku toho, co je a co není možné. A i z hlediska jaksi širších území, nejen z hlediska toho, aby byly správně ekonomicky a udržitelně jaksi využity, to znamená, aby například byl využit dostatečně potenciál například již existující dopravní infrastruktury, alias a velmi zjednodušeně řečeno například stanice metra. To znamená, že jsme iniciovali změny územního plánu v jednotkách stovek tisíc metrů čtverečních v okolí stanice metra Palmovka nebo vznikající linky metra D a na Nových Dvorech. Nějakým způsobem jsme iniciovali, respektive podíleli jsme se na iniciaci a pak vlastně realizaci toho, že hlavní město Praha ziniciovalo vlastně znovu využití asi všem nechvalně dobře známé budovy centra Nová Palmovka, která měla kdysi být plánována jako radnice Prahy 8, tak jsme iniciovali, dneska se podílíme teda na přípravě a realizaci toho, že tato budova bude nově využita jako sídlo Evropské vesmírné agentury. A takhle bych jsem asi tady mohl jmenovat dlouho, nepřipravil jsem si k tomu žádné pozvánky, ale z hlediska konkrétně cirkulární ekonomiky, z hlediska toho, jak my to vnímáme a nějakým způsobem vidím některé známé tváře, tak se na tom aktivně podílíme a jich se chystáme podílet. Je zejména to, aby hlavní město Praha pro aplikaci většího měřítka než teda jako jednotlivých staveb vlastně měla k dispozici tu infrastrukturu, na základě které bude možné například do zadání projektanta vložit větu pro, já nevím, konstrukční řešení použijete databanku XY, kde budou ty materiály. A to je tak zhruba nějaký jakoby strategický cíl v nejbližší budoucnosti. Skvěle, moc děkuji. Je vidět, že těch projektů, na kterých pracujete, je celá řada. Tak se těším, že možná i dřív než za 7 let se nějakého dočkáme a budeme si moc nějaký ukázat. My už jsme začali teď jako konkrétně začali projektové práce na 4 projektech a jsou dokončené 2 architektonické soutěže. Jednu jsme, myslím, vyhlásili, nebo tu druhou, tu jsme vyhlásili vítěze, myslím, že předevčírem.
a připravujeme mnoho dalších výběrových řízení. To znamená, jakoby ten proces pomalinku už jede poměrně velkou rychlostí. Skvěle, takže se potom můžeme těšit na několik příkladů dobré praxe. Mimochodem právě ta absence té infrastruktury pro tu znovu využití těch materiálů je jedním z klíčových momentů, které jsme identifikovali jako bariéru k implementaci právě cirkulární ekonomiky v Praze. Téma pro váš byznys například. A zeptal bych se Aleny, jak vlastně nahlíží ona jako ESG manažerka v developerské společnosti na cirkulární ekonomiku. Hezká otázka, děkuju vám. Z mého pohledu je vlastně velmi důležité to, co už tady zaznělo od kolegů předřečníků ze všech stran, a to opravdu myslet vlastně na to, abychom dokázali co nejvíce těch zdrojů, které už máme k dispozici, použít znova. A myslím si, že jedna z těch věcí, která i zazněla v tom vašem materiálu, a to je pokud možno rekonstruovat, nikoli bourat a stavět znovu. A to je třeba jeden z příkladů Krestelu, kde vlastně my aktuálně pracujeme na 2 projektech na náměstí Republiky 7 a Palác Savarin, které vlastně jsou budovy, které stojí, a my se maximálně snažíme vlastně s nimi pracovat tak, aby nesly pořád ten výraz, který mají dneska, ale zároveň byly co nejefektivnější zase z pohledu vztahu k životnímu prostředí, ale i k těm sociálním aspektům. Takže to je jeden z těch příkladů, který vlastně zapadá do cirkulární ekonomiky, byť samozřejmě tam necirkulujeme tolik ten materiál, který třeba vznikne nějakou úplně novou výstavbou a vlastně v mnoha věcech, a myslím si, že tady budu jenom opakovat to, co zaznělo od Miroslava, že se snažíme se maximálně inspirovat, protože nejde o to vymýšlet nová řešení. Ona už jsou velmi často, byť je třeba zrovna české prostředí neumožňuje, tak se snažíme vlastně potom přenášet do české praxe, anebo vlastně ve spolupráci zase s jinými developery i na různých platformách spolupracovat tak, abychom dokázali tu inspiraci přinést do Čech, aplikovat ji tak, jak vlastně dovoluje zákon v tuhle chvíli, nebo to prostředí, ve kterém působíme, a samozřejmě navazovat na to, ono se to opakuje velmi často a možná už je to i zprofanované, to spojení DNA, ale co je v DNA řady developerů v České republice, a to je to, že opravdu dbají na to a už i historicky dbali na to, aby stavěli tak, aby se v těch budovách dalo pracovat, žít, aby opravdu nebyly nějaké velké nahuštěnosti, to znamená, aby mysleli nejenom na to životní prostředí a na ten efektivní provoz a ekonomický, ale i na to, aby opravdu tam lidé chtěli žít, pracovat, a aby vlastně to nebylo prostředí, které funguje třeba jenom v době kancelářského provozu budov, ale funguje 24/7, to znamená, že jsou to takové ty mixed use budovy a prostředí, tak aby opravdu tam jako se neděla, aby to tam žilo jakoby pořád. A to je jeden z těch rysů, se kterými třeba v Krestelu přistupujeme k fungování vůbec těch budov, které stavíme. Ale tím jsem trošku jako odkročila od vaší otázky. Každopádně je tam, myslím si, že vlastně všechno, co tady zaznělo, tak se snažíme my aplikovat. Řadu věcí se zatím jakoby učíme, přiznáváme to a vlastně připravujeme se na to, abychom dokázali ty budovy do budoucna projektovat a stavět tak, aby byly opravdu aby co nejvíc používali materiálu, který se tam vytěží. Příkladem je třeba, nevím, jestli sledujete výstavbu kolem projektu Dornich, který Krestel nedávno představil, tak je to vlastně na území, na místě, kde dneska stojí Tesco v Brně, pardon, jsem neřekla Brno, a kde bude úplně nový development. Zase je to využití toho brownfieldu a co největší použití těch materiálů, které dneska na té budově jsou, tak abychom je znovu použili v té nové stavbě a dbali pořád na to, co ctíme, a to je co nejvíce zeleně a co nejvíce toho prostoru pro lidi, ať už tam pracují, žijí, nebo tam přijedou jenom nakoupit. Děkuji. Tak to jste krásně uvedla i tu další kapitolu našeho povídání, kdy doposavat jsme se bavili hodně o té environmentální stránce cirkulární ekonomiky, ale nedílnou součástí je potom také sociální udržitelnost, kterou jsme tady již zmiňovali právě v tom, že ty budovy například nejsou opuštěné, jsou pro všechny, mohou žít svým životem vlastně neustále. A nedílným aspektem developmentu je samozřejmě otázka ekonomická. Takže by mě zajímalo, jak vlastně přistupujete k tomu, co vám například cirkulární ekonomika přináší právě v té rovině ekonomické.
kdo do toho první půjde? Já se toho klidně ujmem. Tam jsou dvě bariéry. Máte materiál, buď ho zneškodníte, to je skladkovací poplatok, kým se ten nezvýší, tak ekonomicky cirkulárna ekonomika bude mít stále problémy. A potom jsou to primárne materiály, ktorými nahradíte tie materiály, ktoré už sú v obehu. Z pohľadu, hovorím, toho betonu, uzatváranie pískoven vás nabáda využiť materiál, ktorý už existuje. To znamená, zníži sa prírodný materiál, musíte ho nahradzovať. A zároveň, ak bude skladkovanie stále 700 korun na tonu, tak nikoho nebude zaujímať o nejaké recyklácie. Byť je to environmentálne ako priaznivé. Jako z celého toho pohledu. Finančně to musí nějak vycházet. No. Takže jestli tomu rozumím správně, s tím, že nám například bude chybět ten primární materiál, tak může narůstat právě jeho cena a začne dávat smysl využívat i ten sekundární materiál. Přesně tak. Jako musí to dávat ten zmysel ekonomický, stále to musíte, i keď byť jako environmentálně 100% nabudený v tom to chcieť, ale stále je nějaká konkurencie, schopnost toho prostredia, kterou musíte stále jako nějak akceptovat a žít s ňou, takže ide to do jisté míry a vlastně já hovorím, můžeme stavět bezemisné domy, které jsou plně cirkulárně z těch způsobů, ale musí se celé to prostředí vyvinout do toho, aby vlastně jsme fungovali společně tak. Takže potřebujeme stejnou startovací čáru v podstatě. Alebo každým krokom postupovat společně. Děkuji. Pan Urbánek si vzal mikrofon. Jestli bych jsem tam mohl, já jsem to vlastně částečně už zmínil, dle našeho názoru jedním z hlavních ekonomických vlastně předpokladů je zároveň to efektivní využití území a vlastně trošku jako možná širší pohled na ekonomiku těch projektů, než jenom vlastně jako velmi úzký pohled na to, jestli prostě cihla stojí tolik a kubík betonu tolik a tuna železa tolik, ale i jak se širší souvislosti, zejména z pohledu teda vlastně jako veřejného subjektu a jeho zakladatelem je hlavní město Praha nebo zřizovatelem úplně správně, jsou i ostatní náklady, které vlastně hlavní město Praha do vlastně přípravy toho území už dala, nebo respektive aktuálně dává. Konkrétní příklad z hlediska toho, jak my zatím z hlediska přípravy těch projektů, kde my jsme ve fázi tomu, čemu se v realitní hantýrce říká land development, takže nejsme úplně teď jako ve výpočtech právě toho, kolik konkrétně stojí v okno a kubík a dveře, ale jenom když si dáme velmi jednoduše do souvislostí, tak prodloužení těch několik stanic linky metra D stojí veřejného poplatníka 51 miliard korun, ale a hlavní město Praha měla na stanici metra Nové Dvory, nebo má 15 hektarů pozemků ve vlastnictví. Tak já jenom to, k čemu se jako ekonomicky pražská developerská společnost přispívá, je, že jednak Praha vlastně zvedla, bych řekl, ze silnice ležící nebo schodníku ležící peníze těch pozemků a začala je proaktivně připravovat, minimálně taky jako proto, že tam běží tato velká infrastrukturální investice. Iniciovali jsme nákup objektu České pošty, který je pro Českou poštu zbytný a je vlastně jako důležitý pro rozvoj toho území. A zároveň se iniciovali vlastně zhuštění té možné zástavby, takže bude výrazně ekonomicky využitelná. Iniciovali jsme zároveň prodloužení tramvajové trati do toho území, to znamená, celé to území se stane novým centrem, které zhodnotí vlastně už
už tu investici. Zároveň toto je podporováno už taky dokumentem, který jsem zmínil, že se už vytvořili před nějakou dobou, a to je to zadání investora pro městskou bytovou výstavbu, kterou když si přečtete, tak se tam hovoří o tom, že projekty se nebudou hodnotit jenom na základě tomu, čemu se hezky v hantýrce říká capexy neboli ty investiční výdaje, ale budou se hodnotit po celou dobu životnosti a máme ji tam radou schválenou, takže že městská bytová výstavba by se měla hodnotit s cílem životnosti 100 let. To znamená, ty objekty by se neměly dělat jenom na základě toho, že někdo těsně předtím, než se bude dělat výběrové řízení na dodavatele, prostě skroutí ty šrouby jakoby materiálové ostatní na úplně těsný závěr. To znamená, díváme se na to ze širších souvislostí, které si myslím, že v konečném efektu vlastně tu ekonomiku výrazně potvrdí, ale na druhou stranu existuje určité nebezpečí zjednodušených výkladů o tom, že město někde prostě jako bude plácat jako samo, když to neumí, jako nějaké investiční prostředky. To, kdo a jak nakonec ty projekty bude stavebně realizovat, je ještě v oblasti nějakých dalších samosprávných jakoby rozhodnutí, ale předpokládáme, že ten proaktivní přístup se bude takhle vyvíjet dál. Skvěle, děkuji. Tak je vidět, že ekonomicky vlastně zhodnotíte nejenom tu budovu a ten projekt, ale vlastně celou tu oblast, která se díky tomu může zvednout nahoru právě i s tím městským bydlením. Takže to, co tady říkali předřečníci předtím, že by měly vznikat cirkulární neighborhoods, tak možná se stane i právě na základě vašich projektů. Dámy, jak vy jste na tom s ekonomikou? Já jenom chci tady souhlasit s panem Urbánkem, že vlastně to není jenom o těch jednotlivých budovách, ale je to i o tom jakoby urbanismu těch měst a o tom, aby se stavělo jakoby uvnitř měst i z toho důvodu, že to je vlastně i ekonomicky potom efektivnější jak na tu výstavbu, na ty náklady vlastně té technické infrastruktury a těch veřejných prostranství a tak dále, ale i potom na ten samotný provoz a potom, co se týká těch jakoby ekonomiky v rámci toho projektu, tak tady bych jenom chtěla zmínit, že pokud jako chceme ty projekty řešit cirkulárně a udržitelně, tak to často znamená, že více toho času strávíme vlastně tím plánováním, projektováním, hledáním těch partnerství v rámci třeba demolic, tím právě předdemoličním auditem a zkoumáním toho, co třeba z té budovy lze využít a potom jak to využít v tom projektu. A tohle všechno chce čas a potom tím pádem to chce i peníze, ale ve finále to potom jakoby může v rámci té výstavby ty peníze úspořit. Takže je to o tom jakoby trošičku možná v rámci toho projektování ty finance přesunout o něco více dopředu. Takže je to o tom, že se opravdu díváme na celý ten životní cyklus těch staveb a nejenom na tu počáteční investici. Určitě. A já možná doplním jenom velmi krátce to, že vy jste to nakousla tím, že jak jste mluvila o tom znovu použití toho materiálu, to je příklad třeba řady projektů, kde vlastně tím, že spolupracujeme s generálními dodavateli, a některé jako známe velmi dobře, tak v chvíli, kdy jinde bourali nějakou jinou budovu, tak vlastně potom na tom našem pozemku lze použít ten materiál třeba do chodníků, do zpevnění opravdu té základní infrastruktury. Měli bychom zmínit také to, že vlastně, ano, pokud budeme ta sousedství, která jsou uvnitř těch měst a obcí, tak je to podstatné i proto vlastně, že se významně snižuje zátěž na tu automobilovou dopravu, která je prostě minimálně třeba v Praze, je to někde jako velmi náročné a vlastně to budování těch prostředí, kde jenom jako vstupujeme do místa, které už je zabydlené a jenom ho jako zlehka zahustíme, tak vlastně tím dáváme příležitost tomu, abychom využívali MHD a nikoliv tedy auta na dopravu uvnitř města. Děkuji. A já bych se dostal k otázkám, proč vlastně tohleto všechno už není realitou. Co vy vnímáte vlastně třeba jako bariéru spolupráce právě toho soukromého a veřejného sektoru? Jestli můžete třeba z vlastní praxe uvést nějaký příklad, nějaké absurdní bariéry, se kterou jste se setkali ve vaší činnosti? Ožehavá otázka.
Já můžu a setkáváme se vlastně, předpokládám, že kolegové i ze soukromého sektoru se setkávají stejně. Já jakoby by jsem řekl, že jeden z klíčových parametrů právě toho, aby Praha vlastně jako mohla být to slovo udržitelné, tak jako pro mě už trošku zprofanované, ale vlastně efektivně ekonomicky a vlastně sociálně environmentálně kvalitně rozvíjená. A tak bych řekl, protože se s tím potkáváme my už i na mnoha jakoby městských projektech, tak je skutečně jako extrémně silný známý mezinárodní NIMBY efekt. A vlastně ještě to, že navíc ten je extrémně populisticky zneužíván prostě tou jakoby komunální politikou. Mohl byste to jenom vysvětlit pro ty, co ten termín neznají? Pokud někdo neví, co je NIMBY efekt, tak je to taková hezká zkratka not in my backyard. To znamená, stavte si, kde chcete, jenom ne tady jako u mě. Jo. A my minimálně už jako na 3 projektech jsme se s tím jako velmi silně potkali. Je to, z mého pohledu je to jako velmi zvláštní, ale bohužel je to tak jako velmi populární prostě politický nástroj. A myslím si, že vlastně do toho snažení zefektivnění a vlastně i jakési jakoby sociální soudržnosti a i environmentální udržitelnosti hlavního města Prahy to jakoby vnáší jakoby velmi komplikovanou situaci. Což ve finále potom prodlužuje samozřejmě tu realizaci těch projektů, pochopitelně. Děkuji. Za mě vidím několik bariér v té jakoby širokém pohledu. Je to někde nedostačující nebo chybějící legislativa, která třeba neumožňuje využití některých recyklovaných materiálů v nosných konstrukcích, nebo to, že třeba právě ještě není vytvořena nějaká norma pro to, jak by se měl udělat ten předdemoliční audit, přestože už se řeší několik let. Takže vlastně taková jakoby dlouhotrvající diskuze nad věcmi, které v zahraničí už třeba fungují, takže by se tam určitě bylo možné inspirovat. Potom vidím jako určitou bariéru i to vlastně ten sociální aspekt, to, aby jakoby ti lidé vnímali tu udržitelnost opravdu tak, že to je něco, co chtějí dělat, co je jim jakoby vlastní, aby to pro ně nebylo jenom něco, o čem my si tady povídáme v té teoretické rovině, ale aby opravdu ten tlak šel i vlastně od těch klientů, od těch koncových zákazníků. A v poslední řadě je to jako o tom, aby právě o té komunikaci, o té důležité edukaci těch lidí. Děkuji. Na to mám praktické príklady z našej spoločnosti a to hneď jak z inžinierských stavieb z Kanska. Vlastne staviame okrem toho, že rezidenčné projekty komerčné, tak aj cesty, mosty, tunely a podobne. A napríklad recyklácia použitého asfaltu alebo betonového recyklátu v rámci diaľnic. Vlastne. Na to, aby ste postavili novú diaľnicu, tak potrebujete dať ten starý povrch dole a chcete vlastne ho zrecyklovať, povedzme nové agregáty a využiť ho znova do tej istej vozovky. A legislatíva vám hovorí, len 30% recyklátu môžete do neho zapracovať. A technicky je to možné aj 100%, vlastne do nejakých 90% využiť. Zase legislatívna bariéra. Musíte chodiť na ministerstva, na tie námestkov, proste lobbying rôzny. A je to pozitívny lobbying, vlastne využiť to, čo sa dá, technicky je to možné, funguje to, ale tak sme to robili 100 rokov, tak poďme to ďalej. Vlastne tá nevôľa toho precedensu, nikto sa nechce podpísať o to, že vlastne je to fajn, je to dobré a funguje to aj inde. Veď napríklad i tá šedá voda čakala 4 roky na svoju normu, jak hygienickú, tak technickú. Stále to muselo byť povolované hygienou ako nejaký nový vodný prvok. Vlastne až teraz vznikla norma na šedú vodu, technická i tá hygienická, aké má mať vôbec parametre na to, aby mohla fungovať. Aby to nemusel každý krát povolovať hygiena s tým, aby tam chodila a kontrolovala to. Je to, trochu vám to hádže polena pod nohy. Vlastne hádže vás to do toho tradičného fungovania. Tak vráťme sa k tomu, jak to fungovalo doteraz, zakrýme si oči a ako, za mňa je to ten vlastne trošku tak hádzať hrách na stenu stále.
Děkuju, tak k tomuhle asi nemám co říct. V současné chvíli budeme si držet palce, že se nám v tomhletom ty ruce trochu uvolní i například v rámci těch investic, o kterých jsme se tady bavili v tom dopoledním bloku. Děkuji. Já ještě doplním to, že vlastně velmi často některé z těch norem jdou proti sobě. To znamená, že chcete vyslechnout jednu, jako poslechnout jednu a sledovat jí až do toho úplného závěru, ale potom jako proti tomu jde druhá a ukazuje se to třeba u toho našeho rezidenčního developmentu, kdy může přijít zákazník a chci tohle, protože tohle říká norma, ale potom jako proti tomu jde zase něco jiného. Takže je to velmi náročné a vlastně je tam do toho angažováno jako hodně aktérů, kteří potom, kdy jako obcházíte, jak ta slepička, či kohoutek, nevím, tak to je někdy nekonečný příběh. A potom další věc, a ta se třeba nám ukazuje, že funguje, a to je vlastně, ona už to Karolína i zmiňovala, to je zapojení vlastně všech těch stakeholderů do diskuze o tom, jak by ten nový projekt bude vypadat, jak by měl vypadat podle nich, aby opravdu vlastně byl potom uvítán a nestal se efekt NIMBY a nebyl ostrakizován, či jakkoliv jinak odmítán, tak to je za mě vlastně to, co jsou nějaké ty bariéry, případně výzvy, samozřejmě, pokud to přehodíme do toho pozitiva. Děkuji. Tak já budu mít poslední tematickou rovinu a potom přijdou dotazy ze slajda. Náš panel se pomalu chýlí ke konci. Každého požádám z našich hostů, jestli by měl říct jednu věc, kterou bychom mohli začít. Když zítra půjdeme do práce, tak na co máme myslet, případně co máme dělat, co by mohla udělat Praha zítra v tom, aby se cirkulární ekonomika třeba posunula. Tak z pohledu architektů, kteří se snaží to nějakým způsobem tyhle principy aplikovat do svých projektů, tak já bych byla hrozně ráda, kdyby existovalo nějaké jako fyzické reuse centrum, kde jako stavebních materiálů a kde by jednak ti klienti, kteří třeba nechtějí ty svoje nějaké prvky nebo nemají pro ně využití, tak aby to snadno vlastně tam mohli odvést. A stejně tak, jakoby my, když navrhujeme, nebo kdokoliv další, tak aby mohl se někam jako přijít podívat se, co je vlastně vůbec možné a vlastně vybírat si z toho. A myslím si, že to je jediný způsob, jakoby vytvořit tu infrastrukturu. Je to jediný způsob, jak potom i na velkých projektech je to možné aplikovat, protože si uvědomuji, že ne všude je možné prostě řešit jednotlivé dveře, ale v nějakém větším měřítku je potom potřeba tu infrastrukturu. Děkuji. Když ideme v takomto somarskom rade, tak za mňa asi inspirovať sa už tým, čo sme dokázali, ako developerov proste od spoločnosti, zhrnúť to dohromady a motivovať ďalších, aby pokračovali v tom. Proste nejaký hub vytvoriť a nejaký rámec udržiteľnosti developerských projektov alebo iných v rámci toho, aby bola nejaká externá certifikácia tých SB tool napríklad aj na verejné budovy alebo BREEAM LEED. Vlastne motivovať tých developerov, aby využívali tieto vlastne subjekty a vlastne snažili sa aplikovať tie riešenia, ktoré už existujú, ako ďalej. Tak uvidíme, jak se to podaří. To je takový žezlo. Já bych začala tím úplně jako na začátku začít sám u sebe, protože pokud sám nechápu, kde jsou ty principy udržitelnosti v mém životě a cirkularity třeba ideálně taky, tak já se těžko budu přenášet do nějakých jako větších měřítek a většího fungování. A pak se to bude i líp jako do toho promítat. A druhá věc je, on už to tady zazněl několikrát, a to je ta spolupráce, protože opravdu tady to není o tom, že si chráníme někdo svoje know-how, abychom prostě byli lepší a byli o ten krok vpředu před jinými třeba developery v našem případě, tak opravdu to sdílení a to vzájemné inspirování. Že Miroslav kde si řekl, že heslo Skansky nějaké to, jako, že si můžeme krást, že navzájem ty dobrý nápady. Stealing with pride. Děkuju, že jste to řekl místo mě. Ale já to od té doby, jak jste to zmínil, jak to pamatuju a myslím si, že to je, takže to taky kradu. Jako, ano, přesně tak, with pride. Protože si myslím, že to je to nejdůležitější, že opravdu jako řada věcí je prostě vymyšlených a nemusíme objevovat kolo, abychom na něm potom mohli jezdit. Takže ve městě máme táhnout za jeden pro vás. Je to tak? No, to je dobrý nápad, no, s 56 městskýma částma. Ale já jenom zopakuju vlastně asi to, co říkala tady kolegyně Karolína taky. Já si myslím, že ten klíčový faktor je začít rychle budovat tu infrastrukturu, protože bez té infrastruktury, zrovna tak, jako když nebudeme mít infrastrukturu, v které teče voda, tak prostě nebudeme mít vodu, tak bez infrastruktury nebudeme mít ani tenhle ten nástroj.
Super, děkuju. K tomu jenom doplním, že města jsou právě pro aplikaci nebo pilotáž principu cirkulární ekonomiky úplně ideální, protože tam se nám právě skvěle koncentrují ty jednotlivé zdroje a můžete využívat synergie těch jednotlivých projektů. A teď už bych si dovolil vybrat nějaký dotaz ze slajda na naše hosty, až se mi to tady načte. A vyberu nějaký aktuální dotaz. Jestli nám může cirkulární ekonomika pomoci přístupnění bydlení? Těžká otázka. Já myslím, že ano. Tak já se toho ujmem. Ako v rámci našej spoločnosti sa snažíme ako vytvárať momentálne koncept dostupného bývania, takzvaný zo Škandinávie LIVO. Je to fakt ako finančne dostupnejší princíp. Využíva materiály, ktoré už ako boli znovu ako už použité raz. Je to náročné to povedať. Už teraz tie materiály sú neskutočne drahé. Vidíme, že tá cena rastie. Cena materiálov za posledný rok vzrastla o 50%. To je nevídané ako v tomto svete. Vlastne predstaviť si, že zrazu náklady na započatie stavby vzrastú o polovicu. Zároveň ako i ten trend tých nedostatkov bývania. Či tá cirkulárna ekonomika tomu pomôže? No tak ako bude musieť, keď nebudú materiály žiadne, takže asi budeme nútení k tomu pristúpiť. A kto sa rýchlejšie chytí toho ako recyklu toho materiálu, tak bude mať konkurenčnú výhodu. Ale či to tak bude, ja vešteckú guľu zatiaľ ešte nemám. Tak si musíme počkat na nějaký pilot. Presne tak. Má k tomu ještě někdo nějakou odpověď? Bylo to vyčerpávající. Tak. Já možná to dodám, si myslím, že dostupnost bydlení v zásadě záleží hodně na společenské dohodě, že se ve městě bude stavět a pochopení toho, že dostupnost bydlení mimo všech možných 100krát opakovaných legislativních a ekonomických a jakých bariér, tak je zejména v tom tlaku urbanizace. Tak jasně, pokud nestavíte, tak nejde stavět ani cirkulárně, tomu rozumím. Tak, ještě si můžeme dát nějaký dotaz, jestli víte, jestli bude v Praze vznikat nějaká materiálová banka. Dotaz od Jirky, studenta na sdílení. Zatím o tom mluvíme hodně dlouho, já odpovím za sebe. Doufáme, že vznikne a že bude třeba příkladem právě toho Circular Neighborhood, okolo které té banky právě může vzniknout i nějaká synergie dalších startupů a podobně. Ešte teda spomeniem, to taká asi propagácia, ale vlastne nič z toho nemám. A vlastne spoločnosť Circle má takzvanú tú materiálovú banku, vlastne v rámci svojho pôsobenia. Je to ako bazár, ako máte bazár na oblečenie, tak máte bazár na materiály. A máte 60 hasičských prístrojov, ktoré sú vyradené a niekto si to môže kúpiť a zrecyklovať. Takže ste schopní ako keby changeovať, kupovať a vymieňať si materiály. Je to taký ako startup, je hrozne ako už automotív priemysle a podobne, ako sa využíva, že dozvedia sa tí, ktorí potrebujú materiál od toho, kto ho nabízí, tak by to nejak malo fungovať. Nemusí byť fyzická tá banka, môže byť virtuálna. No to ako úplne nejde, ale takým štýlom za mňa by to malo ako smerovať, ale či to bude docílené. Tak děkuji za odpověď. Já myslím, že to je nápad pro nějaký startup, který tady třeba sedí zrovna. Jak vidíte, tohle to potřebujeme v Praze určitě zrealizovat a možná je to právě i ta rovina jak digitální, tak fyzická, respektive určitě. Tamhle byla nějaká zvednutá ruka, tak já myslím, že budete chtít mikrofon? Jste slyšet, ale nebudete slyšet na streamu, já otázku zopakuji, když tak. Díky. Dobrý den, já jsem z Prahy Cirkulární a zrovna, jak jste mluvil o tom cirklu, tak v současné době několik měsíců zpátky Cirkl se Skanskou dohromady se snažili rozdat materiál z Merkurie. Já jsem se chtěl zeptat, jak tohle to dopadlo, jestli je to nějaká cesta, kterou jako půjdete dál, nebo tak vůbec nějaké zhodnocení toho, jak to dopadlo. Je to náročné, určite je to náročné. Ono vlastne tá dekonštrukcia Merkurie už sa rieši asi tak rok zhruba. Ide o to, teraz sme vytvorili študentskú súťaž na to, aby nejaké nápady ako prispievali vlastne i študenti a je tam aj finančná cena na to.
Vlastne to je ten endpoint. Vždycky je ten endpoint náročný. Tu recykláciu viete ako zabezpečiť, ale nikto nechce ten finálny produkt. Takže jak to dopadne, neviem presne. Dekonštrukcia určite bude. Vlastne tam máte nejaké azbestové bioletické panely, potom sklo, vlastne celé tie hliníkové okná a podobne. Sa to dá, len ten finálny odkup materiálu, to je vždycky ta bolest toho. Já vím, že o to byl docela velký zájem. O ten materiál z vnitřku té budovy. No, o který, ale jako o spoustu. No, ako to je komerčný development, vlastne ja zastupujem rezidenčný, kolegyňa, ktorá zastupuje udržiteľnosť v komerčnom developmente, tak ona ako o tom by vedela asi určite viacej rozprávať, ale fakt takouto cestou by to bolo najlepšie, keby to fungovalo. No ale zase treba skúšať. Díky. Já ještě možná doplním, že věřím, že do té soutěže o tyhle ty nápady, jak využít ten materiál, se ještě lze přihlásit. Je to tak, takže kdyby z vás někdo měl zájem. Je to tak. Cirkatlon, Skanska, takže keď si to napíšete, tak jako cirkulární tlon, jako nějaký, tak nějaká memotechnická pomůcka. Potom najdete tady. Tak. Děkuji. Tamhle byl ještě jeden dotaz a tím asi skončíme, takže poslední dotaz na naše hosty. Děkuji. Dobrý den, Petr Hedbávný, Karlova univerzita ekonomie. Mě fascinuje ten efekt NIMBY a nikdy jsem o něm nepřemýšlel do hloubky, ale pokud se na to dívám pohledem laika, tak vlastně ten člověk, který bydlí vedle toho budoucího developmentu, tak vůbec nemá důvod říct ano. Jsou nějaký jasný argumenty, proč ano, respektive jestli nějaká literatura na tohle, já jsem se do toho nedíval a asi máte přehled, jako ty, který nejvíc tíží to NIMBY. Děkuju. Děkujeme za komplikovaný dotaz. Dobře, tak jenom jako velmi krátce, co mě napadá rovnou na příkladech toho, kde my budujeme, kde Krestel staví, tak to jsou opravdu to, že vlastně vzniká v tom prostředí, tam přineseme tam nové obyvatele, nebo přivedeme tam nové obyvatele, nebo nové kanceláře, ale zároveň tam přivedeme i třeba dostupnější služby, které prostě v té dané lokalitě chybí nebo jsou opravdu velmi podceněné. Zároveň tam můžeme přinést taky, a to se samozřejmě děje na těch projektech, věřím, že i na projekty Skansky i Krestelu vlastně vytváříme prostředí pro to, aby tam byly školy, školky, aby tam bylo to sociální zázemí a aby vlastně to měli i ti stávající obyvatelé dostupnější. Takže tam by byl ten jeden z těch argumentů, proč ano na tom backyard. Určite pekne povedané, ja len ako doplním jednu vec. My sme skúsili teraz v rámci Modranského cukrovaru ísť cestou verejnej participácie. To je vlastne forma toho developmentu, kde sa pýtate okolitých zúčastnených strán, čo by radi, aby v tom prostredí vzniklo. A častokrát sú to zaujímavé poznatky. Jeden chce tam veterinára, druhý chce tam, ja neviem, školku a podobne. A mestská časť chce niečo. A vy si zvoláte fakt 6 zúčastnené strany, oni si prídu, sadnú si, tam vidia tie mapy, vidia ten projekt, vlastne ošahajú si, čo tam reálne bude postavené. A to Modranským cukrovarom, tam je docela komplikovaná lokalita, je to už urbanizované územie, bolo tam kedysi cukrovar a nikto tam extra nič nechcel. A vlastne týmto prístupom sme nedostali žiadne odvolenie do územného rozhodnutia. Takže asi je to cesta, kedy vlastne každý sa bojí toho, čo nepozná. Ako toho nevídaného, toho. Vlastne keď si všimnú, že ako jasné, nové rezidenčná štvrť, ale zase budú mať obchody, presne ako Helena hovorila, že tam je to ako o tom, aby si to ošahali a vlastne reálne zistia, že to bude príspevok k tomu vývoju toho prostredia. Pardon, jedna věta. A zároveň měli jako ten reálný pocit, že se k tomu mohli vyjádřit, protože velmi často je tam vlastně ten odpor, protože já jsem se nemohl vyjádřit, tak se teď budu vyjádřit prostřednictvím toho, že budu podávat různé stížnosti a tak dále. Pardon. Já jsem jenom chtěla dodat, že pan Petr Klápštěv, který vlastně tady tu participaci vedl, tak o tom moc hezky vypráví na jedné z našich přednášek Rethink Architecture spolupráce, tam můžete určitě se podívat. A vlastně on tam popisuje opravdu ten proces a ještě jste se ptal na to, jestli je nějaká brožurka, tak Institut plánování a rozvoje má vyloženě manuál participace a je mnoho dalších projektů, kde vlastně tady ten způsob participace byl využit v rámci Prahy, takže to můžu taky doporučit. Já to jenom doplním. Participace je určitě nějaký jako potřebný nástroj, ale asi pochopení toho je skutečně skryto ve slůvku urbanizace.
Což neříkám kvůli tomu, že se jmenuji Urbánek, to je shodou okolností, já už jsem to řekl asi 3krát, ale je to skutečně pochopení toho, co se jako socioekonomicky děje a je potřeba si uvědomit, náš kolega, můj zástupce Martin Červinka akorát dopsal článek 100 let bytové nouze v Praze. A když se nad tím skutečně zamyslíte, tak zjistíte, že Praha před 100 lety měla 200 000 obyvatel, dneska má 1 600 000 reálně a to se moc nezabýváme Středočeským krajem, to znamená jakoby urbanizace a to, jak město funguje jako magnet a Praha v tom není rozhodně ojedinělý projekt. Ten problém je celosvětový, globální. Ve městech bydlí neuvěřitelné množství lidí. I když se podíváte globálně jenom mimo Prahu, tak v městech dneska globálně bydlí 50% celkového obyvatelstva, to znamená něco kolem 4 miliard lidí. A když se podíváte 30-40 let nazpátek, tak 4 miliardy lidí byla celková populace a tyto lidi dneska bydlí v městech. Existují dokonce průzkumy, které říkají, že globálně jednou týdně na světě přibude jedno město o velikosti zhruba 5 milionů lidí. Jo, takže ono je na to se potřeba podívat vlastně i z těchto jako širších souvislostí a Praha sice podle statistického úřadu měla napočítaných těch takzvaně policejně registrovaných lidí nebo 1 200 000 nebo 1 300 000. Reálně to těch dlouhodobě žijících je tady 1 600 000 a je potřeba si uvědomit, že dohromady se Středočeským krajem je potřeba se připravit na region, který v horizontu 20-30 let bude mít něco mezi 3 až 4 miliony lidí a ta infrastruktura, včetně infrastruktury na cirkulární ekonomiku, na to vlastně není připravená. A do toho vlastně to, jak tady říkal kolega Zeskanský velmi správně, je ta obava vlastně z toho, že ten proces je tak rychlý. Takže ti lidi se vlastně snaží bránit to svoje jakoby mikroúzemí před těmi změnami, kterých se prostě bojí. Takže jde o strach a jde o to vlastně možná, abychom se tohoto efektu zbavili, rozehnat ten strach z toho jakoby neznámého nebo z toho nebezpečí, že vlastně to kolo se točí čím dál tím rychleji. Děkuji za komplexní odpověď. Já jenom doplním, že bydlení ve městě a žití ve městě je právě s tím jedním z nejudržitelnějších způsobů bydlení, u kterého můžeme začít jako jednotlivci. A já poděkuji našim panelistům, děkuji za vyčerpávající a velmi inspirativní odpovědi a vám přeji příjemný další panel, který bude následovat. Děkujeme. Tak já moc krát děkuju Karlu Goláňovi a jeho hostům. Teď nás čeká další panel, další diskuzní panel. Ten povede Zuzana Drhová z Pražského inovačního institutu, takže já ji přivítám a poprosím ji, aby pozvala své hosty. Nevím, jestli se nám ztratila někam. Zuzana před chvílí odešla. Tak v tom případě budeme muset počkat, než se nám zase vrátí. Já připomenu, že pokud chcete tedy sledovat naši diskuzi online, tak je to možné na YouTube, stejně tak je možné pokládat dotazy online a můžete se tak do diskuze zapojit. A tak jako jste teďka slyšeli, Karel Goláň tam měl dotazy, které pokládají naši diváci, takže je možné se do diskuze zapojovat a rozšířit tak ten seznam témat, které probereme. Stejně tak připomenu, že záznam z dnešní konference, jak tu dopolední, tak tu odpolední část najdete na YouTube Pražského inovačního institutu, kde můžete potom samozřejmě ten obsah někomu doporučit, můžete s ním různě pracovat a podobně. Stejně tak můžete komentovat, můžete se tam do těch jednotlivých témat zakousnout. Tak.
Dobře, tak v pořádku, tak z technických důvodů, organizačně technických, krátká pauza před dalším panelem. Rozeběhli se nám i panelisté, takže pokud se cítíte na občerstvení, nabídněte si kávu a vodu a za 5 až 10 minut se tady potkáme. Tak děkuji. Dámy a pánové, za 5 minut budeme pokračovat. Dámy a pánové, za 5 minut budeme pokračovat.
Dámy a pánové, za 2 minuty budeme pokračovat. Prosím, usaďte se. Dámy a pánové, za 2 minuty budeme pokračovat. Prosím, usaďte se. Dámy a pánové, za okamžik budeme pokračovat. Dámy a pánové, za okamžik budeme pokračovat. Tak ještě jednou vás vítám naposledy už dneska na konferenci Cirkulární města a Byznys. Budeme pokračovat poslední panelovou diskuzí dnešního dne, takže pokud se ještě občerstvujete, tak už vás poprosím zpátky do sálu. Pokud máte zájem se účastnit té poslední části, můžete si samozřejmě občerstvení vzít sebou. Vítám tady Zuzanu Drhovou z Pražského inovačního institutu, která bude moderovat tu panelovou diskuzi. Vítám tady i její hosty, které vám za malou chvíli představí. Připomenu, že ptát se můžete na slido.com pod hashtagem Cirkulární města, a pokud nás sledujete na dálku na YouTube, tak vás samozřejmě vítám u vašich displejů. Vy se můžete ptát úplně přes tu stejnou platformu. V případě se můžete ptát i tady v našem sále. Stačí potom zvednout ruku na vyzvání moderátorky. Takže děkuji vám za vaši pozornost a teď už předávám slovo Zuzaně Drhové. Tak já
Děkuji, dovolím si tedy zahájit poslední hodinu naší konference, která je věnovaná panelu potraviny, jídlo. My jsme už z té dopolední diskuze vlastně zjistili, že jídlo a stavebnictví to jsou dva takové významné materiálové toky, na které bychom se měli v následujících letech zaměřit. A já mám tu čest tady uvítat zástupce českých firem, kteří, nebo hlavně českých firem, ne všichni vlastně jsou z firem, ale kteří již v této oblasti jaksi první kroky dělají, tak abychom společně se jednak s těmi jejich aktivitami seznámili, ale také se podívali na to, co jsme navrhovali právě v té strategii Cirkulární Praha a jejich očima, zda to jsou kroky reálné, nebo by navrhovali z pohledu firem třeba nějaká doplnění. Čili to bude asi rámec té dnešní, té poslední hodiny. Zároveň vy máte možnost klást své dotazy přes Slido. Já to potom ke konci toho bloku se podívám, zda tam jsou dotazy, které se toho tématu týkají, abychom je využili. Takže dovolte, abych tady už přivítala hosty, a když to vezmu po mé levici, tak první je Martin Staněk z Perfect Canteen, vedle pan Filip Sajler z Českého gastronomického institutu. Pak vítám Barboru Kebovou ze společnosti nebo organizace Zachraň jídlo, která s náma i spolupracovala vlastně na přípravě té strategie. A poslední dva, je paní Lucie Loučková ze společnosti Tesco a nakonec pan Petr Brož z společnosti Compass Group, což jsou provozovatelé Eurestu, jestli to říkám správně. Takže vidíte, že se nám podařilo vlastně přizvat velmi zajímavé osazenstvo. Já za to děkuji a úplně na začátek bych jenom využila k tomu, že bych seznámila vás i účastníky doufám, že mi to půjde, s tím, co je vlastně v té strategii Cirkulární Praha v oblasti zemědělství. Tam zemědělství a potraviny, tak to byl jeden jako strategický cíl a vidíme, že se rozpadá na dvě linky, kterým se budeme věnovat. A to je snížit potravinový odpad, navýšit místní produkci, spotřebu zdravých potravin a vlastně podporovat městské a příměstské zemědělství. Takže jsou to ty dvě linky, podpora místní produkce a městského, příměstského zemědělství a ta druhá linka je vlastně prevence, plýtvání jídlem, snižování gastroodpadu. Čili to jsou, myslím si, že se můžeme dotknout v těch našich prezentacích potom obou těch linek, protože vlastně vy se setkáváte s oběma stránkami této jedné mince, protože pracujete s nějakými produkty, zpracováváte, prodáváte nějaké produkty a tam půjde o to, aby byly co nejlokálnější. A ta druhá je, jak si poradit s gastroodpadem, případně jak vlastně, co udělat pro to, aby ho bylo co nejméně. My jsme tady měli dopoledne Alison z Circle Glasgow, měla prezentaci, kde ukazovala nebo prezentovala iniciativu právě z města Glasgow Plate Up for Glasgow, kde existuje už platforma organizací, které vlastně restauračních zařízení a podobně, které už pracují právě s potravinami, s potravinovým odpadem, s místní produkcí a vlastně je to platforma, která sdružuje tady 41 vlastně takovýchhle subjektů a ukazuju to tady proto, abychom se případně i pobavili, jestli zrovna i takovéhle nějaké síťování v téhle oblasti byste viděli jako prospěšné nebo ne.
Nicméně, teď už bych vám dala příležitost se představit, aby já jsem teda, všichni Pražský inovační institut tady byl několikrát zmiňovan, takže já jsem z Pražského inovačního institutu, ale abyste měli možnost představit i ty svoje aktivity, které v téhleté oblasti děláte. Takže já spustím první, když postoupíme dále, tak jako první bych dala slovo paní Lucii Loučkové. Tak, doufám, že se slyšíme. Dobrý den, vítám vás tady, jsem moc ráda, že jste vydrželi až do odpoledne. Jsem taky ráda za pauzu, protože jsem koukala, že je tam spousta jídla vedle, takže se aspoň sní. A já jsem tady za Tesco, abych vám představila, jakým způsobem se snažíme eliminovat potravinový odpad a vlastně šetřit plýtvání v této oblasti. Vlastně hlavním takovým motem nebo účelem podnikání, heslem Teska je každý den přinášet zákazníkům, komunitám a planetě něco navíc. A právě do té planety patří omezování plýtvání potravinami. My tam máme hlavního partnera, což jsou pro nás potravinové banky. A v rámci našich, já bych možná poprosila to klikátko. Děkuju. A v rámci vlastně všech našich obchodů, kterých je 190 po celé republice, každý den nabízíme potravinové přebytky do potravinových bank. Možná jste se setkali s potravinovými sbírkami, to je možnost pro zákazníky vlastně přispět do potravinových bank, ale pak standardně během celého roku přispívají obchodní řetězce a my jsme jeden z nich a ten objem těch příspěvků je samozřejmě mnohokrát vyšší než to, co se vybere během potravinových sbírek. To darování má samozřejmě několik aspektů. Primární je ekonomický, protože jakýkoliv odpad, který vzniká, je špatně, takže my se snažíme primárně odpad úplně eliminovat, snažíme se optimalizovat vlastně nákup nebo množství zboží, které nabízíme zákazníkům, tak aby ten odpad nebo ty přebytky vůbec nevznikaly. Podle studie, kterou máme britské, 1 investovaný dolar do prevence plýtvání se vrátí $14. Takže je jasné, že prevence plýtvání dává ekonomický smysl, my to víme a snažíme se o to. Pak je tam samozřejmě kladen důraz i na sociální aspekt toho plýtvání. A v současné době je to víc než markantní, že poptávka po potravinách je enormní. Potravinové banky hlásí obrovský nárůst poptávky se skupin seniorů, samoživitelů. Takže tam my vnímáme, že je naše velká morální odpovědnost snažit se ty přebytky darovat tak, aby pomohly těmto sociálním skupinám. A v neposlední řadě je to samozřejmě i environmentální aspekt, protože potraviny, které se nespotřebují, je to až 30% vyprodukovaných potravin není zkonzumováno. A ty představují podle odhadů 10% 10% emisí uhlíkových plynů, což je obrovská zátěž pro životní prostředí. Takže i v této oblasti my vnímáme ten význam toho neplýtvání. A pokud bych se podívala potom na ty konkrétní naše závazky, tak společnost Tesco se zavázala, že do roku 2030 eliminuje svůj potravinový odpad o 50% a to se nám podařilo díky enormnímu úsilí již v roce 2019 a pořád to udržujeme. V současném, nebo za rok 2021 to bylo snížení o 72% oproti tomu výchozímu roku. Dalším naším závazkem je vlastně, aby všechny naše obchody darovaly, to už máme. Máme na to i speciální aplikaci, která to darování zjednodušuje a ještě navíc ho digitalizuje, takže tam nevznikají žádné zbytečné předávací protokoly v papírové formě a tak. A jenom pro představu, přes veškeré naše úsilí pořád nedokážeme vlastně prodat 0,66% potravin, které projdou našimi obchody, což se může zdát jako malinké procento, ale v součtu to dělá téměř 9 000 tun. My v současné době darujeme
do potravinových bank 1443 tun za rok potravin a ten zbytek bychom samozřejmě taky rádi darovali na další využití lidmi, ale brání nám v tom různé problémy, třeba co se týče kapacit a tak. Takže o tom se pak můžeme pobavit. Takže kapacity máme, můžeme darovat a budu ráda, když tady třeba najdeme nějaký způsob síťování, jak to podpořit, protože naše obchody jsou připravené ty potraviny darovat. Tak já děkuji moc. To je hnedka v první prezentaci první taková otázka. Já bych teda, než ji začneme rozebírat, tak bych dala příležitost přeze všechno dalším panelistům a pak bychom se k tomu určitě vrátili. Takže já se podívám, vy teď můžete zmáčknout, myslím si, že další, kdo tedy tady teď má prezentaci, ještě zmáčknete, tak je to pan Petr Brož. Je to tak. Pohodě. Tak dobrý den, moje jméno je Petr Brož, jsem ze společnosti Compass Group. V České republice provozujeme restaurace pod obchodními značkami Eurest, Skolarest, to možná budete znát. Skolarest je vlastně školní stravování, Eurest je závodní stravování, to znamená, jsou to restaurace uzavřeného typu. A když se dostanu k tématu této konference, tak my jsme v loňském roce, v roce 2021, se Compass Group celosvětově zavázal, že do roku 2050 bude klimaticky neutrální a do roku 2030 bude carbon neutral, to znamená scope 1, scope 2. A jedna z těch hlavních priorit, co se týká udržitelnosti, tak protože jsme samozřejmě restaurační zařízení, to znamená potravinářská firma, tak samozřejmě, co je pro nás nejdůležitější, je plýtvání potravinami, respektive předcházet plýtvání potravinami. A tady já jsem jenom dal nějaký takový jako naše highlighty nebo nějaký takový největší, co se nám, myslím, povedlo. A přestože jsem ve firmě od roku 2006, tak už v té době jsme řešili plýtvání potravinami, ale vždycky to bylo takový, že jsme kolem toho trošku jako našlapovali a úplně jsme nevěděli, jak to uchopit a prostě bylo to jako pro nás téma, ale asi to nebylo, nepřikládali jsme tomu takovou tu jako důležitost nebo tu váhu, tak vlastně pořádně jsme začali plýtvání řešit asi v roce 2018, kdy jsme se vlastně byli součástí projektu Red Pod, což byla technologická agentura Akademie věd a společnosti Zachrání jídlo. Bylo to vlastně redukce plýtvání potravinami ve veřejném stravování, kde vlastně na vybraných restauracích se opravdu důsledně měřil každý gram odpadu, jestli to je, co to je za odpad, kde vzniká, proč vzniká, jak vzniká. A vlastně na základě tady té metodiky, která potom vlastně vznikla, tak my jsme začali měřit vlastně bioodpad na všech našich restauracích Eurest i Skolarest, přesně v tom rozdělení podle té metodiky, to znamená, jestli to je odpad z výroby, z nadprodukce nebo odpad od strávníků. A vlastně za první rok se nám to podařilo snížit zhruba o 50%. Přepočtu na jednu prodanou porci, na jedno prodané jídlo. Tam samozřejmě potom do toho vstoupil covid, takže potom ty data v těch následujících 2 letech jsou takový, řeknu asi neúplně relevantní, protože asi víte, že chvilku byly zavřené školy, chvilku byl home office, do toho chvilku byl zakázaný samoobslužný způsob prodeje, to znamená salátový bary, teplý bary, vlastně nesměly být provozovaný. Ale teď se k tomu samozřejmě jako vracíme. Další projekt, kterýho jsme se účastnili se Zachrání jídlo, tak bylo teďka i ten projekt, nebo ten pilotní projekt na darování pokrmů, kde jsme vlastně zkoušeli nějak metodiku, převážet, obaly, mikrobiální kontaminace, jak to potom ty jídla vypadají u toho finálního vlastně odběratele. A nejenom, že jsme teda byli součástí toho projektu, ale opravdu i od začátku toho projektu jsme darovali zhruba 2,5 tisíce jako jídel a určitě v tom chceme pokračovat. Potom samozřejmě další věc, co děláme ohledně plýtvání potravinami, tak je taková aktivita, kterou my nazýváme, nebo celosvětově se nazývá Stop Food Waste Day. Česky to překládáme jako stop, nebo zastavme plýtvání jídlem a je to vždycky jeden den v roce, je to poslední čtvrtek v dubnu, kdy vlastně chceme nějakou externí komunikací, interní komunikací, vlastně do toho vtáhnout i naše zaměstnance a přesvědčit je o tom důležitosti toho jako neplýtvat. Samozřejmě tam nějaká externí komunikace našim hostům, strávníkům, na LinkedInu, na sociálních sítích a tak dále. A potom samozřejmě přesto všechno, když už tam nějaký odpad teda vznikne, tak samozřejmě se snažíme nebo chceme, aby veškerý odpad byl nějakým způsobem využitý, to znamená, dáváme ho tady v Praze nebo u Benešova je vlastně bioplinka, takže jde do bioplinky, kde vlastně slouží k výrobě energie a potom vlastně ten zbytek, ten digestát, jak se to nazývá, tak vlastně končí potom na poli, kde se vlastně ty živiny vracejí potom jakoby do půdy. A tím vlastně nekončíme tady potom jenom jako na ukázku, že vlastně v čem chceme pokračovat.
To zkusím ještě jednou. Musím teda ještě u techniků, protože by bylo potřeba spustit video. Tam vlastně je video z jedné naší nově otevřené restaurace, kterou máme vlastně v severních Čechách, v Tanvaldu, a vlastně je to my tomu říkáme finský model stravování. To znamená, je to o tom, že vlastně v rámci nějaké jako odpovědnosti a vůbec chování k dětem a vztahu k nim, tak je to celé založené na nějaké odpovědnosti těch dětí, které vlastně mají možnost si samoobslužným způsobem nabrat veškerý pokrmy v množství, v jakým chtějí. To znamená, naberou si polívku, naberou si hlavní jídlo, naberou si přílohu, naberou si zeleninový salát. A nejenom, že si naberou to jídlo, oni si samozřejmě můžou dojít i přidat a můžou spotřebovat, kolik potřebují nebo kolik mají hlad. A my jim říkáme samozřejmě, naber si, kolik sníš, ale když už si to nabral, tak to prostě musíš dojíst. A pokud chceš přidat, tak si klidně přidej. A na konci potom, když vlastně vidíte, že odevzdávají to jídlo, tak si po sobě musí jako rozstřídit, to znamená ubrousky, příbory, talíře. A ta zpětná vazba na to je hrozně dobrá. My vlastně každý den potom jim komunikujeme, kolik vlastně odpadů vzniklo ten předešlej den, takže vlastně potom ty děti jako vidějí, že je to motivuje, aby se snažili, aby vlastně se jakoby zlepšovali, aby toho odpadu produkovali co nejméně. Opravdu to nese nějaký výsledky a to množství odpadů se od 1. září, tak řeknu za ty 2 měsíce fungování nebo 2,5 měsíce, tak se opravdu výrazně snížil. A teď myslím ten odpad od těch dětí teda. Tak to bylo v takový zkratce představení. Děkuju. Tak děkujeme moc. A tady jenom z té vaší prezentace teda bych vypíchla 2 věci, které mě zaujaly. A to vy jste zmínil, že když se začal měřit vlastně ten gastroodpad v těch vybraných restauračních zařízeních nebo vybraných jídelnách, tak to vedlo k tomu, že se snížil. A stejně tak teď jste zmínil to, že když těm dětem dáte tu možnost jako vlastně si nabírat, co snědí, tak to taky vede k tomu, jako že se začne snižovat odpad. Je to tak? No, samozřejmě, pokud chcete něco jako řídit, tak to prvně musíte měřit. To znamená, když jako nemáte data a nemáte čísla, tak těžko potom můžete nějakým způsobem ty procesy zlepšovat. Takže pokud přesně víte, kde vám ten odpad vzniká, proč vám vzniká, tak potom můžete líp plánovat. Když víte, že vám zbylo 20 kg mrkvového salátu na konci dne, a teď přeháním samozřejmě, ale tak asi víte, že jste udělali něco blbě, že buď to jste odhadli blbě množství, přišlo méně strávníků, nebo jste ho udělali prostě blbě dochucenej a těm strávníkům prostě nechutná a buď toho vracejí, nebo si ho ani neberou. Takže prostě první je mít data a potom samozřejmě na základě těch dat přizpůsobovat ať už plánování výroby, plánovat produkci a všechno, co s tím souvisí, a potom samozřejmě jste schopni těch výsledků nějakým způsobem dosahovat. Já teda děkuju a teď bych dala slovo paní Kebové a na závěr máme připravenou prezentaci vaší. Tak jo, děkuju. Já teda nemám prezentaci, ale snad to nevadí. Moje jméno je Barbora Kebová. Jsem tady dneska primárně za zachranídlo, ale představím i sebe, protože se tady tomu tématu věnuju široce docela. A vlastně moje hlavní téma je udržitelnost v gastronomii. Vlastně začalo to už mojí diplomovou prací před lety, kdy jsem vlastně definovala kritéria udržitelné restaurace v Česku. A od té doby jsem pracovala v řadě organizací, například v Glopolis nebo v Institutu cirkulární ekonomiky a také v Zachranídlo, kde jsem dodnes. A primárně se v současnosti věnuju vlastnímu projektu, který se jmenuje Fair Dining a jeho cílem je právě pomáhat gastroprovozům na cestě k udržitelnosti. Ale protože jsem tady dneska primárně za Zachranídlo, tak trošku ještě tady k té organizaci. My jsme vlastně neziskovka, která se dlouhodobě věnuje problematice plýtvání jídlem, prevence plýtvání jídlem a vlastně za tu naši historii existence už jsme řešili řadu témat. Začínalo to například paběrkováním, že jsme jezdili sbírat křivou zeleninu na pole, darovali jsme ji do potravinových bank, věnovali jsme se taky plýtvání jídlem v retailu, jak to tady bylo zmíněno, a to je téma, které už dneska docela je vyřešené a docela funguje, takže my jsme se v posledních letech zaměřili primárně na plýtvání z veřejného stravování. A právě jsme i s Compass Group dohromady řešili projekt, že jsme vlastně vůbec měřili a získávali data, kolik se toho vyhodí v restauracích a ve veřejném stravování. A na základě toho
poslední 2 roky se věnujeme projektu darování hotových jídel. A vlastně vyhodnotili jsme to, že to je takové kritické téma, které zatím v Česku nemá vůbec prošlapanou cestu. Je tam obrovský potenciál, protože toho jídla v gastroprovozech zbývá dost, i když na jeden provoz je to třeba 10 porcí denně, ale když si to vezmete v celkovém měřítku, tak tuším, že na celou Prahu je to denně až 72 000 porcí. A zároveň v charitách a v azylových domech je spousta lidí, kteří to jídlo nemají a jsou za něj vděční, takže se právě teďka snažíme hledat cesty, jak by to darování mohlo fungovat. Už od března běží pilotní projekt, právě ve spolupráci i s Compass Group, spolupracujeme i s Perfect Canteen a vlastně snažíme se oslovovat velké provozy a zároveň charity a hledat ty cesty, jak by se to jídlo dalo darovat. Už se nám podařilo od března darovat skoro 13 000 porcí jídla. A funguje to skrze logistickou společnost Dodo, která to zatím dělá v rámci svých vlastních CSR aktivit. Je to zatím fakt taková pilotní verze. A snažíme se to darovat tak, abychom neprodukovali odpad, takže to jídlo je darováno v rekrabičkách. A vlastně do budoucna se snažíme ten systém nějak uspůsobit tak, aby mohl dlouhodobě fungovat. A shodou okolností včera jsme spustili sbírku na Darujme, která se jmenuje Obědovka a jejím cílem je vybrat 500 000 korun, abychom v roce 2023 zvládli za tuhle sumu vybrat nebo darovat 20 000 porcí jídla a zároveň zprovoznit aplikaci, která by tady to darování usnadnila. Takže to jsou takové cíle do budoucna, to darování už teď běží, vlastně denně darujeme asi 80 porcí. Jsou takové 4 hlavní kanály, kterými to probíhá, ale říkám, ten potenciál je určitě obrovský, takže pokud by vás to zajímalo, budeme rádi, pokud mrknete na tu kampaň Nadarujme, říkám, jmenuje se to Obědovka, případně pro gastroprovozy charity máme web Zachraň oběd, kde se kdokoliv, kdo má zájem, může zaregistrovat a právě se snažíme propojovat a rozšiřovat ten potenciál darování. Děkuju. Tak já děkuju a dala bych teda slovo tady pánům z Českého gastronomického institutu a Perfect Canteen, kdy vlastně bude prezentovat pan Sajler, kdy požádám o zprovoznění té webové stránky. Jsme byli dohodnutí? Já možná začnu. Já možná navážu na to, co říkala Bára. My jsme Český gastronomický institut, začnu Českým gastronomickým institutem, my to máme taky trošku, já jsem taky takový rozvětvěnější, jako to máte vy. Začnu Českým gastronomickým institutem, my jsme ho založili v roce 2019, přesně z toho důvodu, aby se gastronomie změnila, aby, řekněme, to propojení gastronomie a těch ostatních světů bylo daleko širší, protože gastronomie si často žije v takové jako vlastní úlitě a ona potřebuje technologii, ona potřebuje pohled zvenku, ona potřebuje spoustu nových věcí. Pak přišel covid a věnovali jsme se primárně tomu, aby jsme ten biznis zachraňovali a teď jsme se, řekněme, v tom roce 2022 a 2023 zase zpátky vrátili k těm tématům, který byl na začátku, a to je hlavně propojení gastronomie s ostatními obory, hledání nových příležitostí a samozřejmě jedna z těch zásadních věcí, která tam je, tak je za prvý vůbec změna systému stravování v České republice. Máme tam projekt, máme to na talíře, není nám to jedno. On nezasahuje jenom do školního stravování, ale zasahuje později do toho institucionálního stravování jako celku, kdy my říkáme, že tento systém je dlouhodobě neudržitelný, dlouhodobě neprovozovatelný. Spolupracujeme s několika ministerstvy na tom, aby se to změnilo. Dokonce se nám podařilo to dostat do programového prohlášení vlády, ale zase přišly další silnější témata a řekněme, že se to malinko upozaďuje. Máme tam několik ekonomických témat, máme tam několik kulturních témat, máme tam několik environmentálních témat, takže těch témat je tam hodně. Český gastronomický institut dneska sdružuje asi 10 000 členů, protože primárními našimi partnery je Makro a Kofola a vlastně všichni ty zákazníci průběžně dostávají všechny ty informace, průběžně přispívají vlastně do toho, co děláme a v roce 2023 připravujeme velký event tady v Praze ještě při zapojení dalších světových organizací, jako je třeba Bocuse d'Or. No a potom je tam ta druhá část, a
tohle je, řekněme, taková ta práce dobrovolných hasičů, i když ten institut vede management na pravidelné bázi, protože on ani toto se nedá dělat, i přesto, že to je nezisková organizace, je to sdružení, ale jsou tam 2 lidi na full time, protože my jsme říkali, že pokud tam nebude ta full time práce, tak se ten svět nikdy nezmění. A pak já jsem zakladatelem Perfect Canteen a Perfect Catering. My jsme se v covidu stali součástí české rodinné firmy Hoppy Holding, rodiny Piškaninů, a oni vlastně začínají zemědělstvím a končí to často na tom talíři. To, co je asi dneska nejvíc vidět, tak je Perfect Cantina Holandie, krásná jogurtárna v Karlovarském kraji, kde je to prostě od toho mlíka na tom poli až po ten jogurt, který se dostane do toho kelímku. A my jsme si vlastně v covidu vyzkoušeli, že gastronomie se mění, vůbec ty stravovací návyky se mění, svět se výrazně mění a my jsme si řekli, že to bude chtít takový jakoby hlubší pohled, takže jsme si vzali akademické prostředí, vzali jsme si lidi, kteří dělají komunikaci, lidi, kteří dělají výživu, stravování, a postavili jsme něco, čemu říkáme Hoppy Chef Tech Food, protože si myslíme, že to propojení, řekněme, zemědělství, toho kulinářského umění a potřebuje to tu technologii. To je ta diskuze, kterou jsme měli ze Zachraňte jídlo, kdy my říkáme, je to úžasný, je to super, my v tom jedeme dlouho, vždycky tam přijdeme, pak se zase odejdeme, pak se zase vrátíme a říkáme, že když tam není skvělá technologie, tak se to vlastně strašně složitě dělá, není tam ta přímá distribuce. Dneska zaplať pánbůh existuje velké množství firm, které umějí tu last mile, jako je například Dodo, a to je taky velký, řekněme, game changer. Takže Hoppy Chef Tech Food má za úkol z farmy na stůl, cirkulární ekonomika, to, o čem jste mluvil vy. My dneska vidíme, jak gastroodpad krásně může končit v bioplynce, vzniká z toho fantastický produkt, který může končit na poli, nemusí se tam dostávat chemie. Takže my jsme se rozhodli, že to uděláme od začátku až do konce a řekněme díky síle Hoppy Holdingu jsme udělali v letošním roce investici nějakých 12 milionů euro do nového production centra tady v Ježlovicích a řekněme, že budeme umět ve velkém to z farmy na stůl a ten odpad, který vygenerujeme, tak jsme schopní ho dostat do bioplynky a z bioplynky se zase dostane jako hnojivo na pole. Takže řekněme, že skoro ten řetězec máme uzavřený. Řekl bych, že asi dneska největší téma jsou obaly. My máme nějakou retailovou značku, kde prodáme jídlo do krabičky a značka se jmenuje Cibule. A my jsme se rozhodli, že další investice, které budeme dělat do obalu. Takže jsme našli italský a skandinávský partneři. Shodou okolností ta finská ukázka, já jsem teď strávil několik týdnů ve Skandinávii a musím říct, že to je největší inspirace, oni jsou tam nejdál. Ten princip té finské školy, my už ho využíváme několik let jako takový přístup k tomu, jak by vlastně to firemní stravování mělo vypadat. No a u toho jídla do krabičky vypadá, že jsme našli i technologie, které budou umět krabičku, nekrabičku, tak aby ten odpad byl minimální, takže jsme se dneska zaměřili primárně na to, aby jsme snížili ty obalové materiály. On je to vůbec problém gastronomie, obalový materiál, protože přes všechny ty hygienické standardy, systém řízení kritických bodů a tak dále, vy spoustu věcí prostě nemůžete obejít a můžete se snažit sebe víc. My jsme se dlouhý léta snažili s Avastem někdy od roku 2016-17, kdy jsme vytvářeli bezodpadovou kantýnu, vážili jsme papír, plast nakonec jsme úplně opustili, snažili jsme se zase vrátit k volně loženému masu. Možná kdybyste tam dali tu druhou webovou stránku, to Chef Tech, tam z toho vidět. A víme, že to je velice složitý, i přesto, že se snažíte, aby tam, řekněme, toho odpadu bylo co nejméně, tak zdolat všechny ty legislativní věci a všechny ty, řekněme, takový ty nutnosti legislativní, tak je to v zásadě jako velice náročný. Jde to a proto jsme se rozhodli, že budeme investovat do inovace a do nových technologií, protože to je asi jediná šance, jak to změnit. Ale na začátku většinou fungují ty babičkovské metody a často to chce taky selský rozum. A to je něco, co mi tam jako občas chybí. Já děkuju a dám teda poslednímu panelistovi
příležitost se představit. Tak dobrý den, já se jmenuji Martin Staněk a jsem tady za společnost Perfect Canteen, která, jak zmínil Filip, patří pod Hoppy Holding. A Filip to tak krátce shrnul, co všechno vlastně děláme a já bych chtěl vlastně představit to, vlastně, co děláme v Perfect Canteen, proto, aby jsme ten odpad eliminovali co nejvíce. My jsme vlastně zjistili i v té době covidu, že ten svět se jako vyvíjí strašně rychle a ty potřeby těch strávníků se mění a proto jsme na to reagovali nějakou změnou skladby menu, takové to zažité, že každý den potřebujete mít 5 hotových jídel, 2 polévky a aby se nám to každý den měnilo. Vlastně jsme opouštíme to dlouhodobě a teď na tom pracujeme ještě úplně nejvíc, tak vlastně, aby my jsme tam dali nějaké týdenní jídla, nějaký à la carte týdenní, aby vlastně furt jste si mohli vybrat nějaké to čerstvé jídlo, ale to denní jídlo, vlastně, na kterém je produkovaný ten největší odpad, protože nikdy neodhadnete přesně, kolik vám těch strávníků přijde, tak opouštíme a necháváme pouze jedno denní jídlo v té nabídce, které když dojde, tak dojde a máte tam pak další nabídku těch ostatních jídel, které jsou na nějaké týdenní nebo sezónní bázi, což vlastně jde v ruku v ruce s tím, že k tomu potřebujeme mít tu špičkovou technologii, na které to vlastně můžeme uvařit, zabalit, zachladit a pak vám to vlastně umožňuje, že to jídlo můžete vydávat delší dobu, regenerovat a to jídlo je pořád čerstvé, takže se nemusíte bát toho, že by to jídlo bylo v pondělí uvařené a my vám ho furt vydáváme celý týden a bylo by pro vás nějak nebezpečný, takže určitě to plýtvání musí jít v ruku v ruce s tou špičkovou technologií a na tom vlastně se teďka nejvíce zabýváme. Také vlastně jsme přešli na bezobalové materiály, jako krabička, která se nám velice osvědčila. Měli jsme z toho trošku strach, že ti klienti to budou špatně vnímat, nějakou zálohu, ale funguje to velice dobře a jednorázový obal nepoužíváme už skoro vůbec. Já jsem taky vlastně ambasadorem Zachraň jídlo, takže i tady ty přebytky se snažíme samozřejmě darovat, které jdou těm potřebným, aby nebyli v nouzi a mohli si taky dopřát vlastně teplé jídlo. No a naším vlastně cílem je největším, aby žádné jídlo se neplýtvalo a hlavně ta prvosurovina, která se musí vyrobit, potřebuje velké množství vody, tak aby se třeba nezaorávala, aby se zpracovala a proto jsme si vlastně tady stavíme to production centrum, aby jsme mohli tady ty všechny přebytky, případně sezónní, zpracovávat a pak je používat pro naše restaurace a mohli jsme si vyrábět ty jídla nějak trošku jako globálně nebo ty komponenty globálně, aby jsme na všech těch provozech to nemuseli vyrábět, na našich 20 provozech nemuseli vyrábět vždycky to stejné jídlo, ale aby jsme si to mohli vyrobit pro všechny na jednom místě. Měli jsme to dobře ošetřený,zachlazený a podle potřeby regenerovat to jídlo a vlastně omezit úplně to plýtvání. Tak to asi tak ve zkratce, čím se zabývám já v Perfect Canteen a asi mám nějaký prostor spíš na otázky. Já děkuju. Mně přijde jako vlastně skvělý, že vy to podáváte jako nějakou svoji jako business strategii, která by mě vlastně zajímala, jestli cítíte tu změnu té poptávky. To je vlastně to, proč vlastně se k těm změnám vydáváte, nebo jsou tam nějaké ekonomické důvody, nebo jaký je teda třeba ten důvod. Pak bych se optala to samé pana Brože a pak doufám, že se dostaneme k těm potravinovým bankám. Tak já bych se vrátil asi 120 let zpátky. Takový moudrý, sympatický muž. Ale stručně. Stručně. Escoffier sepsal takový manuál, podle kterého gastronomie skoro 120 let funguje. A on někdy stačí, když si to otevřete zpátky a všechny tyhle věci jsou tam popsané. Takže já si myslím, že my se v zásadě už dlouhodobě vracíme zpátky k tomu, co už bylo někde popsané. A řekl bych, že vlastně strategie v gastronomii, a dneska ta gastronomie, ona se hodně prolíná s retailem, a samozřejmě je tam i velké množství stravovacích návyků, je tam velké množství diet, je tam velké množství požadavků strávníků na kvalitu, což je dobře, protože jedně kvalita může gastronomii a vůbec jako stravování tlačit nahoru. To nikdy nebude věc, která může být čistě orientovaná jenom na cenu, tak jak tomu dlouhodobě tady historicky bylo. Tak já říkám, že všechno to, co do té restaurace strčíte, tak vy potřebujete prodat, zmonetizovat tak, aby ten biznis fungoval. Ten biznis je nízkomaržový, ta finální marže, která tam zůstává. My dlouhodobě, nevím, jak to je v Kompasu, ale to je globální společnost. My jsme jako Perfect Canteen dlouhodobě
cílili na EBITu kolem 8%. To je strašně malá marže oproti jiným biznisům. Vy musíte velice dobře počítat. A tím, že musíte dobře počítat, já si myslím, že gastronomie má šanci fungovat tak, aby byla udržitelná, aby tam byla kvalita, aby zákazník dostával to, co má, aby dokázala pomáhat, protože ten prostor tam taky vždycky bude. Ale myslím si, že jsme v období, kdy je nutný se zamyslet nad tím, jak to vlastně do budoucna bude fungovat, jak ty business modely budou vypadat, jak ten systém stravování bude vypadat, kde se lidi vlastně budou chtít stravovat, jak se budou chtít stravovat. A není to problém jenom České republiky. Řekl bych, že na začátku toho roku 2020 v té covidové fázi samozřejmě nejdřív jak z pohledu lidského, tak z pohledu biznesového vypadalo spíš na velkou tragédii, ale my jsme si hned na začátku řekli, že se naopak asi bude muset začít věnovat tématům, kterým jsme se dlouhodobě věnovat nemohli, nebo jsme se jim možná přes ten jenom rostoucí biznis nevěnovali a řekli jsme si, že to vezmeme z gruntu a my jsme to za Perfect Canteen vzali z gruntu, za ten hopy šéftech taky a řekli jsme si, že to musíme postavit celý znova. A ono samozřejmě, když je něco tlačený biznesem, tak ten privátní sektor inovuje daleko rychleji než ten státní sektor a vždycky to musí být z mýho pohledu tlačený i tím biznesem. Nemůže to být tlačený jenom dobrou myšlenkou, protože i ta dobrá myšlenka potřebuje peníze, potřebuje donátory a tak dále a bez toho to nepůjde. Vidím tady silný network, vidím tady zajímavý propojení a myslím si, že to je to, co přináší tu inovaci, to je to, co přináší tu změnu a to, co skutečně může na finále přinést to minimální plýtvání a řekněme ta vysoká efektivita. To číslo těch 30%, to, co vy jste tady říkala, že se v Evropské unii vyhodí, reálně je tragický. To, že tady se zavoře vohlá zelenina, já jsem na tom poli chodil taky a sbírali jsme tu vohlou zeleninu, tak my bychom tu vohlou zeleninu chtěli zpracovat, protože například to karotkový pyré jde udělat i z vohlý mrkve. Tečka. Já bych, ano, pan Brož. No, jako, já jsem vystudovaný původně jako zemědělec. Můj táta byl zemědělec a děda taky. Takže u nás nebo v rodině prostě bylo naprosto normální, že se prostě neplýtvá. To znamená, myslím, že myšlenka jako neplýtvání je naprosto normální a měla by být normální prostě pro všechny, ať už fyzický, právnický osoby a samozřejmě s péčí řádního hospodáře by takhle o ten svůj biznis měl asi pečovat každý. A samozřejmě kromě dopadu na životní prostředí nebo jako na klimatickou změnu, tak samozřejmě ten ekonomický benefit tam je jako naprosto nepopíratelný. A jenom říká se údajně, a ty čísla jsou ale potvrzený jako z výzkumu, i co jsme dělali se společností Redpod, že pokud začnete měřit ten potravinový odpad a začnete jenom přizpůsobovat své procesy těm datům, tak se dá ušetřit 2 až 4% na ceně surovin, které vám do toho vašeho biznisu jako vystupují. To znamená, tam ten benefit jde ruku v ruce a je to taková situace jako win-win, která myslím je jako prospěšná ve finále pro každýho. A jenom ještě čísla, co jsme zjistili z toho Redpod, tak tam vlastně se přepočítávaly množství potravinových odpadů na množství uvařeného jídla a tam vlastně ten výsledek byl, že na 100 kg pokrmů, který ta restaurace uvaří, tak zhruba 12 až 13% se vyhodí. To znamená, že si vemu, že 12 až 13% jídla skončí v koši, tak to je prostě obrovský číslo. Samozřejmě část je od hostů, protože ty hosti to nesnědí, to jídlo jim nechutná, nebo ta porce je příliš velká. Část je samozřejmě z výroby a část v případě našeho uzavřeného typu stravování je prostě něco, a jak už to říkal Filip vlastně na začátku, když máte prostě restauraci, kde máte podle smlouvy mít 5 druhů jídel do konce výdejní doby, no tak vy nikdy neodhadnete přesně to množství toho jídla, vždycky musíte navařit něco navíc. To znamená, tady ten koncept už je z mého pohledu samozřejmě dávno jako přežitý a zastaralej, ale pořád ty smlouvy takhle máme postavený a takhle vařit musíme. To znamená, vy něco musíte uvařit, protože když přijde člověk za 5 minut 2 a ve 2 vám končí v restauraci výdej a on se těší celý den na řízek a vy ten řízek už nemáte, no tak samozřejmě máte jako obrovský problém. A pokud je to generální ředitel té firmy, tak taky jako můžete velmi rychle skončit v té firmě poskytovat tu službu. Takže prostě vy opravdu musíte dělat všechno pro to, aby všichni byli spokojení, to znamená ty strávníci, ale i ty naši klienti, to znamená ty fabriky nebo ty školy, pro které vaříme. Já děkuju, ale ty jste se dostal právě k tomu, že ano, vždycky nakonec, ať se budeme snažit šetřit, jak sebe víc budeme to měřit a snižovat vlastně ty toky, které vstupují do toho provozu, tak nám zbývají nějaké přebytky. A to je vlastně, už se dostáváme k tomu, jak s nimi dál. Vy jste tady naznačila, paní Loučková, vlastně s tím váš problém v rámci Teska je, že vlastně byste mohli
předat dál víc těch potravin, než pro které je jako kapacita, možná ani ne tak těch konečných spotřebitelů, jako těch mezičlánků. Přesně tak. My jsme schopni darovat vlastně těm mezičlánkům, to znamená organizacím, který třeba vaří pro bezdomovce nebo domovům seniorů a tak, takže to určitě jsme schopní. Já se tady možná ještě vrátím k tomu, co říkali kolegové vlastně jakoby s těmi přebytky a s tím měřením. My s tím máme taky dobrou zkušenost, protože Tesco vlastně měří a reportuje data o svém potravinovém odpadu už od roku 2016, dá se to dohledat u nás na webových stránkách, ale zároveň k tomu motivujeme i na naše dodavatele. Což je super, protože oni se vlastně jakoby sami uvědomí potom, jaký potravinový odpad jako produkují ve vlastním provozu. A třeba s firmou Brob, která je pěstitelem zeleniny, tak jsme teďka zavedli úplně novou jakoby sezónní produkt, který se jmenuje Baby brambory. A jsou to vlastně taky ty drobné brambůrky, které oni normálně zaorávali a nechávali na poli, ale protože si uvědomili, že je to jako desítky tun vlastně potraviny, kterou oni jakoby nevyužijí, tak díky nám vlastně jako jsou schopní teďka ji prodat, což vlastně jakoby, bych řekla jakoby důkaz toho, že to měření toho odpadu dává smysl i proto, aby si ta organizace uvědomila, kde všude ten odpad vzniká a jak s ním případně nakládat v rámci té prevence toho plýtvání. A co se týče těch potravinových bank, jsme se dostali tedy k tomu, že je jich nedostatek. Dovedete si představit vlastně, nebo může sehrát v tomhle nějakou roli město nebo nějaké jiné subjekty? Já si myslím, že není nedostatek potravinových bank, teď je asi jako dostatek, ale teď je jako enormní poptávka po těch potravinách. To znamená, že my jako Tesco tak se nebráníme tomu jakoby spolupracovat prostřednictvím potravinových bank napřímo s různými organizacemi, klidně i s městy nebo malými obcemi, s kýmkoliv, kdo je schopný vlastně ty potraviny využít a dál zpracovat. Takže co se týče jakoby propojení, tak určitě se tomuhle nebráníme. Čili problém té logistiky jsou spíš jako prostory, jestli to chápu, nebo můžeme to specifikovat, co já bych vlastně řekla, chybí? že těch potravin vlastně v rámci toho retailu je relativně hodně, ty, které je možné darovat, a těch, jak bych řekla, úzkých hrdel je taky hodně. Jedno je samozřejmě to, že potravinové banky primárně preferují trvanlivé potraviny, už jenom jakoby z poptávky té jejich cílové skupiny, ale ta se teď už taky mění a my vlastně během toho dne, co nabízíme velmi pravidelně, je ovoce, zelenina a pečivo. A právě u toho ovoce a zeleniny vidíme jakoby velký potenciál, protože je to komodita, která se v současné době enormně zdražuje a těm vlastně potřebným může hodně ulehčit v rámci jejich jako rozpočtu. Pak tam samozřejmě ještě slýchám argumenty, že se stává, že vlastně ti lidé třeba nedokážou ty potraviny jakoby dobře zpracovat. To znamená, že oni dostanou třeba tašku zeleniny, ale už si z toho třeba neumí udělat polívku. Mají prostě jakoby tadyhle ten problém, takže potom jako zase potravinové banky jako náš klíčový partner, tak se vlastně ty své klienty učí vařit, takže tam určitě jakoby třeba tady s kolegama by mohl být potenciál pro nějakou spolupráci. A když jsme u té spolupráce, tak ještě poslední teďkon podotázka na vás, protože ta tady přistála ve slajdu tedy. Jestli převládá mezi velkými řetězci vlastně v rámci ESG nějaká rivalita nebo naopak spolupráce, inspirujete se, jak to funguje? Co se týče potravinových přebytků a darování, tam nemůžu mluvit jakoby za konkurenci, ale Tesco určitě to nevnímá jako prostor, kde by mělo docházet k nějaké rivalitě, protože my prostě máme potraviny, které chceme dostat k lidem, kteří potřebují. A to je pro nás jakoby to důležitý. Takže nevidím tam úplně jakoby prostor, kde by jako měla vznikat nějaká rivalita. Jde nám vyloženě o to, aby ty potraviny nepřicházely na zmar. Co se týče vlastně plýtvání jídlem, tak my jsme se
dozvěděli tedy, že běžely nějaké výzkumy v rámci, kdy se šetřil potravinový odpad v těch restauračních zařízeních, to jsme tady zmiňovali. A teď to je otázka vlastně na Báru. Vím, že se chystá i záměr, že by se zmapovaly právě nějak systémověji přebytky nebo plýtvání jídlem v městských organizacích, ať už by to byly školy nebo další zařízení. To je možná cesta, na které by se dalo také tady nějak spolupracovat v rámci města a dalších organizací. Je to tak. Vlastně ten potenciál v těch veřejných institucích a vlastně příspěvkových organizacích je velký. Tam je bohužel problém, že my právě řešíme možnosti darování například ze škol, ale tam bohužel zákon nedovoluje školám jako příspěvkovým organizacím darovat cokoliv. Takže vlastně aktuálně jsou před námi nějaké schůzky na ministerstvu a tak a vlastně budeme řešit tady ten problém, jak to i legislativně ošetřit, aby se vlastně dalo darovat jídlo ze školních jídelen, protože tam například ho zbývá hodně a je to třeba problém i nemocnic, je to problém domovů se seniory a podobných takových institucí. Jak možná ještě doplnit jenom tady k tomu ten skandinávský model, nebudu ani říkat finský, hodně stojí právě na těch komunitních kuchyních, na těch komunitních místech. To znamená, dost často ta školní jídelna nebo školní restaurace se stává vlastně místem, kde se stravuje celá ta komunita nebo to město. A to je taky jedna z věcí, které my vlastně v rámci Českého gastronomického institutu řešíme s ministerstvama, že tam je těch ministerstev vždycky víc, tak aby se vlastně ty školy jako otevřely těm komunitám a vlastně to může být místo, kde může docházet jako velice dobře i na té sociální úrovni ke stravování jako všech lidí, že to fungovat jako rodičovská kafetérie a tak dále. To jsou všechno věci, které se jako většinou primárně musí překonat legislativně. Ale že jsem chtěl říct z pohledu toho strávníka, co jste říkal vy, Petře, my jsme se rozhodli, že v roce 2023 uděláme 2 workshopy se studentama. Teď řešíme, jestli by to měly být střední nebo vysoké školy. A chtěli bychom vlastně vědět, jak oni si představují, jako že by mělo vypadat v budoucnu stravování, jak by vlastně to stravování mělo vlastně fungovat, jaký jsou tam vlastně jako nápady, protože já si myslím, že primárně se mění i ten stravovací návyk, stravovací způsoby a to je to všechno, to co nejen na té stránce, řekl bych, jako naší z pohledu jako té profese, ale na té zákaznické stránce a ta zákaznická stránka se musí změnit výrazně. Já jsem viděl teď mnoho nových konceptů, třeba z veletrhu v Dubaji, který teď byla těch nových věcí, je jako extrémně velké množství a tohle je tam přesně vidět, jako jak vlastně to stravování bude vypadat, jak se ten zákazník bude chovat a to je taky důležitý. Já se ještě jenom vrátím k těm potravinovým bankám, protože mě k tomu napadala spousta věcí, já už jsem polovinu zapomněla, ale aspoň jednu. I když jsem vlastně přemýšlela nad tím, jak můžou města pomoct, tak ony sice ty potravinové banky fungují, ale jsou dlouhodobě podfinancované a vlastně jejich dost jsou v každém kraji, ale třeba na Prahu je primárně výdejna ve Zdibech a je to vlastně na celé velké město. Je to i daleko pro ty lidi tam jezdit a vlastně je to i logisticky náročnější, což je fajn, že vlastně Tesco už to řeší i napřímo. Ale že vlastně ten potenciál pro město je například to udělat třeba více menších hubů po tom městě, takhle to funguje třeba v Miláně, které je dost zajímavý příklad toho, jak tam cirkulární ekonomika funguje. A dělají se i různé jako soup kitchens, se tomu říká, jsou to právě místa, kde se buď vydávají potraviny lidem v nouzi, anebo se tam i vaří, protože často u těch potravin, které nejsou trvanlivé, které mají krátkou spotřebu, jako jsou třeba mléčné výrobky, maso, zelenina, pečivo, tak většinou to musíte spotřebovat do dalšího dne a ideální je potom mít kuchyň, rovnou to zpracovat, moc tam vydávat třeba polévky pro ty lidi a to jsou věci, které nám v Praze chybí a chybí to v celé republice, vlastně tuším, že pořád jenom Pražská potravinová banka má vlastní kuchyň. Takže to je za mě určitě potenciál, co by mohlo město dělat, jak podporovat právě neplýtvání a využívání toho jídla.
Já děkuju. A protože se chýlíme postupně teda ke konci, tak bych ještě ráda otevřela tu druhou otázku. A to je vlastně, jakou máte zkušenost s tou místní produkcí. Protože jedna z věcí, která vlastně, pokud si Praha rozhodne připravit nějakou jako potravinovou politiku, tak se určitě bude týkat také podpory toho městského, příměstského zemědělství, podpořit tu produkční funkci. Říkám právě schválně i to příměstský, protože to znamená jako v tom pražském třeba metropolitním regionu, Praha a nějaké zázemí, středočeský kraj. Cítíte jednak poptávku třeba ze strany i spotřebitelů právě pod nějaké té zdravější a místní produkci? To je vlastně, že to může být pro vás jako i zajímavé, když se podíváme Tesco, kde vysloveně si lidi mohou vybírat, ale možná i v rámci toho restauračního zařízení, nebo když mají ty nabídku různých jídel, tak že vlastně to je po čem sáhnou. Takže to je možná první otázka, kterou bych tomu tématu položila. Jo, tak určitě jako cítíme tu poptávku a třeba ve školním stravování, tam, kde máme ten finský nebo skandinávský model, máme standardně výběr 3 druhů hlavních jídel ve školní jídelně, tak jedno z nich je vždycky standardně vegetariánský, ale plnohodnotný. To neznamená, že to bude smažený sýr nebo buchtičky se šorou. Prostě je to kvalitní, moderní vegetariánské jídlo. Kde já vnímám jakoby bariéru té sezónnosti nebo bioprodukce, tak je to asi možná v té naší velikosti, protože pokud máte jednu malou restauraci, tak asi si umím představit, že tu bioprodukci nakoupíte v té požadované kvalitě a v tom požadovaném množství. Ale pokud máte jako my víc než 100 závodních restaurací a nějakých 230 školních restaurací a vy potřebujete tu konzistentní jako kvalitu napříč celou sezónou a každý měsíc a každý týden a každý den, tak prostě v tom množství tu bioprodukci jako nakoupíte velmi těžce a hlavně zejména v požadované kvalitě a samozřejmě důležitá je bezpečnost potravin. Takže to je z mého pohledu jako možná větší bariéra pro uplatnění bioproduktů než ta vlastní cena. A jenom my teďka jsme vlastně v rámci bioprodukce, v rámci nějakých jako zavádění bioprodukce do našeho sortimentu, tak od ledna spouštíme vlastně hovězí maso ve školství, bude z bioprodukce a mléčné výrobky, vybrané položky z mléčných produktů budou taky v biokvalitě. Tak vlastně my jsme zjistili už těma rokama přesně, že ty produkty nebo ta produkce těch lokálních dodavatelů nestačí těm našim potřebám. Samozřejmě se snažíme se zpracovávat jak ty přebytky z těch farem, tak si vybírat i ty lokální dodavatele, ale ještě tam vlastně není ta dostatečná produkce pro to naše množství, které my potřebujeme. Ale co vlastně jsme zjistili nebo zjišťujeme pořád, že ti naši strávníci už to maso třeba nechtějí jíst každý den, tak proto jsme to menu změnili a řídíme se nějakýma základníma kategoriemi, která vlastně jedno jídlo je vždycky lokální, jedno je etnický a jedno je rostlinný, což vlastně je plně veganský jídlo a je to buď nějaké postavené nějaké alternativě nějakého živočišného proteinu, anebo plně rostlinné jídlo, třeba základ z luštěnin a tak dále. A potom je tam postavený nějaký denní bufet, kde kuchař vlastně servíruje pouze ten protein a ti klienti si vlastně vybírají, co si k tomu dají, jakou si dají přílohu, jakou si dají zeleninu, omáčku, což je vlastně ten skandinávský styl stravování v těch školních jídelnách, tak my to vlastně se snažíme takhle aplikovat i do toho firemního stravování a funguje to velice dobře, protože víme, že ti klienti nechtějí to maso jíst každý den, je to spíš jako větší množství než těch veganů, tady u nás těch flexitariánů, kteří si to maso dají rádi a dají si ho třeba 1-2krát týdně a chtějí vědět ten původ toho masa. Abych ještě, my jsme i v rámci vstupu do skupiny Hopy, tím, že oni mají farmy a všechny ty farmy jsou organické zemědělství, a většina té produkce, když ty produkty třeba nejsou bio, tak všechno je to tato metoda. A my jsme říkali, že jak z vlastních farem, tak z cizích farem to, co jsme aktuálně, nebo to, co aktuálně finišujeme v Ježdlovicích, tak to nám právě umožní skupovat celý to, co se vyprodukuje, to, co se vypěstuje, to, co se vychová.
A to je podle mě cesta, jak vlastně minimalizovat ten odpad a můžete i nakoupit věci, které nemají úplně hezký tvar, nebo zrovna hezky nevypadají, nebo jsou to malý brambory a tak dále a tak dále. A my jsme historicky tohle dělali s makrem. Vždycky jsme si našli nějakého producenta, oni nám toho producenta byli schopní zavést vlastně do těch jednotlivých míst a v makru teď taky vznikla taková vlastně věc české pole, vlastně vrátit na pole různý odrůdy, různé varianty brambor, různé varianty česneku a tak dále a tak dále. Že myslím, že tam ty snahy jsou a bude se to dlouhodobě vylepšovat, protože on je taky ta surovinová soběstačnost, ta schopnost vůbec ty suroviny mít, vás povede k tomu, že budete muset začít uvažovat tímto způsobem. Ono to není jenom jako když budu chtít vařit italskou kuchyni nebo budu chtít vařit nějaké etnické věci, jak to asi nekoupím všechno tady v České republice. A já říkám, že jestli ta farma je v České republice nebo je v Itálii, ono je to v celku jedno, ale musí tam být ta logika. Zatím nemůže to být ten princip toho, že za každou cenu povezu kuřecí prsa z Brazílie, protože zrovna stojí o 2 koruny míň. Tam musí být tento princip. Jako. A dost často je to vlastně jenom o tom, vy jste to myslím říkala, chovat se vlastně jako normálně. Já bych neměl plýtvat ničím, je to vlastně zbytečný. Je to jenom takový návyk. Paní Loučková. Já jsem chtěla jenom dodat, co se týče Teska podpory vlastně lokální produkce, tak trošku, teď nemůžu jako mluvit za sebe, protože nejsem ten nákup, nebo za nákupčí, ale samozřejmě jakoby trošku se v tom odráží tak konzistentnost té nabídky, kdy vlastně my musíme vyhovovat v tomhle jakoby těm zákazníkům, ale na druhou stranu se samozřejmě snažíme tam, kde to jde, podpořit lokální produkci, takže třeba před lety jsme začali s masivní podporou prodeje českého chřestu, která se uchytila, máme z toho radost, takže v současné době už to není taková popelka a už se dá běžně koupit ve všech obchodech napříč i konkurencí, takže to nám třeba udělalo radost. A nebo co se týče lokálních produktů, tak ve 100% vlastně jako podporujeme tu lokalitu u pečiva, u čerstvého pečiva, kde vlastně ve všech obchodech máme výhradně pečivo od lokálních dodavatelů. Plus navíc podporujeme třeba soutěž Chleba ruku, kdy vlastně vítěz té soutěže tak potom dodává do Teska a může se tam jakoby odprezentovat ten vítězný jeho produkt. Takže takhle se snažíme jakoby podporovat třeba ty lokální producenty nebo výrobce pečiva. No já děkuji. Ano. Ještě jenom doplnit vlastně takovou druhou stránku, protože jsme se tady bavili o velkých restauracích, velkých retailových řetězcích a tak, ale já vlastně konzultuju restaurace a vlastně spíš menší a tam je taky problém s tím, ale zase opačný, že chybí nějaký kanály, že ta restaurace sice nepotřebuje tak velký objemy té zeleniny nebo té produkce lokální, ale vlastně neexistuje nějaké jedno tržiště, kde by se to mohlo koupit. A vlastně mít člověka, který jenom objíždí a zhání farmáře a vlastně nakontaktovává to, je dost náročný a ve výsledku mnohem jednodušší je prostě to naklikat v makru. Takže vlastně i pro ty menší subjekty je tam problém a chybí nám nějaký dodavatel, který by to centralizoval a usnadnil těm restauracím. Já bych tady to vlastně doplnil, no to je vlastně největší problém, je tady ta část, je ta logistika, protože vy, když už si najdete toho farmáře, tak potřebujete někoho, kdo vám udělá tu distribuci. A ten farmář chce často být jenom na tom poli, anebo v vozovkách dělat tu práci, která je ta jeho hlavní. Takže ono to skutečně je, že jako my tady říkáme dost často jako Tesco špatně, Bitfood špatně, Makro špatně a tak teď můžu takhle pokračovat, ale ten logistický proces je tam potřeba. Bez toho logistického procesu to nejde. Myslím, že se můžeme zaměřit jako na jiné věci, které jsou tam špatně, ale to, že dneska ten logistický řetězec vládá jako v kvalitě, v čerstvosti distribuovat ty věci, to je vlastně jaký malej zázrak. Takže jako z mýho pohledu toto bych nechal stranou, tam bych je nechal fungovat a tlačil bych možná na jiné věci. Protože už se náš čas v podstatě vypršel, tak ale si ještě neodpustím úplně poslední, kdybyste jenom krátce zareagovali. Jestli si dovedete představit, nebo napadá vás jako možná spolupráce, nebo pro tu vaši aktivitu byste viděli užitečnou spolupráci s městem. A nebo ho je vlastně město pro ten rozvoj těchto svých aktivit nepotřebujete? Já to vemu, když už jsem to držel a pak to předám. My máme ještě jednu takovou část, což je v zásadě jeden kolega, který, řekl bych, tady společně s náma a ještě s jednou kolegyní vymýšlí a staví koncepty a my dlouhodobě
pracujeme s developerama, s developmentem a řešíme zahrady na střechách a spoustu jiných věcí, akvapony. Zatím se nám nikdy historicky nepodařilo ten projekt pořádně prosadit od začátku až do konce. Já věřím tomu, že se to jednou povede, že se někdo najde, kdo skutečně do toho bude chtít nainvestovat ty peníze a bude to chtít vyzkoušet, protože to téma tam je. Takže pro nás to určitě je důležitý spolupracovat s městem, spolupracovat s tím developmentem. Bez toho to nikdy fungovat nebude. V momentě, kdy tam nebudou ty synergie, tak to fungovat nebude. Já myslím, že tohle to jako velice dobře například umí Skandinávie, velice dobře to dneska umí Blízký východ. Tam se dá učit, tam se dá prostě dívat, ale myslím, že to je o té odvaze tvořit a v odvaze prostě jako hledat nový řešení. Vy jste dal teda ten oslý můstek i k tomu stavebnictví, který tady bylo předtím. To znamená, že vlastně i u toho nového developmentu už na některé tyhle věci myslet. Báro, jestli můžete... Těch témat je strašně moc, o kterých bych tady mohla mluvit, takže já to spíš jenom zhrnu, nebo takhle, omezím to na to darování, kterému se teď aktivně věnujeme a myslím si, že tam je obrovský potenciál pro město. Ať už je to právě zajištění logistiky, ať už je to třeba pomoc s těm charitativním organizacím, protože oni zatím to dělají na vlastní náklady. Tam je to fakt v hodnotě pár tisíc, pomoct jim třeba koupit ty krabičky a termobox jenom proto, aby to mohlo fungovat. Už jenom taková věc může hrozně moc usnadnit to darování a i vlastně třeba víc řešit to téma, protože jsme zjistili, že ty charity mezi sebou vůbec nekomunikujou, že vlastně nějak zprostředkovávat vůbec ten dialog, dobrou praxi mezi nimi, jak vlastně řešit to darování a tak. Takže za mě těch témat je tam spoustu, je to na dalších x rozhovorů. Tak doufejme, že na nějaké další akci, protože tomu tématu určitě se budeme muset dál věnovat. Jo, já tam určitě za sebe vidím taky obrovský potenciál, protože města vlastně a priori mají zájem na to, aby se starali o své obyvatele a i ty chudší a tam si myslím, že my jim určitě dokážeme pomoct a najít jakoby způsob, jak to udělat, protože města mají to know-how, vědí, které organizace u nich fungují, které by mohly v téhle oblasti pomáhat, můžou nás na ně nakontaktovat, my jim můžeme pomoci zase z naší strany, takže ta skládanka má hodně kousků, ale když se poskládají dohromady, tak by mohla vypadat moc pěkně. Mě teda napadá jedna konkrétní věc, kterou jsme řešili vlastně s kolegy na kurzu na VŠHT v rámci Sustainability Managementu, kde jsme vlastně řešili projekt komunitní kuchyně. To znamená, to si můžu představit, že by to všechno bylo hezky propojené od toho retailu, cateringové firmy, zachrání jídlo nebo nějaká neziskovka, včetně města, který, a teďka úplně jako, mě nechytejte za slovo, je to jako nějaká myšlenka, že by třeba město vyčlenilo nějaký prostor, který někde v centru ideálně, který v současné době nevyužívá, ale vlastní, mohlo by ho vybavit vybavením jakoby pro stravovací službu, to znamená, byla by tam ta technologie, retail by mohl dodávat ty přebytky z potravinových bank, samozřejmě jako cateringové firmy by tam mohly fungovat jako lektoři, probíhaly by tam kurzy vaření, vařily by se tam každý den jídla pro sociálně znevýhodněný, zároveň by to fungovalo jako nějaký komunitní centrum, to znamená, bylo by to propojené vlastně ať už město, retail, catering, zároveň jako jídelna, komunitní centrum, školící nějaký prostor. A myslím, že by takhle došlo k pěkně propojení jakoby všech těch subjektů v rámci toho řetězce. To je krásný nápad. Úplně jenom v rychlosti, tady na to ani není potřeba investovat do těch technologií, do těch míst. My už jsme ty místa městu několikrát nabízeli, protože ty místa máme a dost často tam ten večerní ani odpolední provoz není. Jedna část, kde se nám to docela daří, je Valtrovka, protože to ta místní komunita podporuje a je ochotná zaplatit tu lidskou práci. Takže já jenom říkám, že jako technologie, suroviny, vlastně všechny ty materiální věci existují. Jediný, co je potřeba, do čeho aby město a ty státní instituce investovaly, je lidská práce. Protože to je to jediný, kde ty peníze chybí vlastně úplně nejvíc. A tamhle se hlásil pán, ještě, já jsem ho nechtěl. Ano, ale jako my už budeme muset končit, takže jeden krátký dotaz. Ano. Ale vůbec nepadlo slovo cena. To není problém. Tak my jsme já jsem to pochopila tak, že to není ten hlavní problém, ale... Přesně tak, dneska už to jako vlastně hlavní problém není. Dneska už ti jako strávníci jsou si ochotni jako připlatit za to, když vědí vlastně, odkud to vlastně pochází a jak s tím zvířetem případně bylo zacházeno, tak tohle už vlastně je velká část klientů, kteří to vůbec jako tohle jako neřeší, jako tu cenu. Ta cena se jako řešívala kdysi ve velkém
ale dneska už máme spíš problémy to, že přesně ti strávníci chtějí vidět, odkud to pochází, jak to bylo vařeno, co to je za surovinu a už jsou si ochotní připlatit za tuhle věc. Takže debatovat bychom mohli dál jsem moc ráda, že jsme tohle téma jako otevřeli, ale prostě tady neúprosně na nás blikají ty nuly, takže náš čas vypršel a vlastně už se blížíme i k závěru konference, protože tohle je poslední panel dnešní konference, tak já bych vám moc poděkovala a zároveň doufám a věřím, že se nepotkáváme naposled, protože vlastně ty vaše příběhy, to, co děláte, tak si myslím, že určitě stojí za to se o tom dál bavit a přemýšlet, jak prostě tuhle praxi městem Prahou a okolím šířit. Jo? Takže děkuju moc za vaši prezentaci, činnost, to, že jste přišli. A já bych teď asi předala už slovo panu moderátorovi. Já děkuji a poprosím o potlesk pro naše hosty. A pan moderátor si ho nenechá dlouho. Já poprosím právě naopak Zuzanu Drhovou a Veroniku Doubnerovou, aby nám na závěr konference něco řekli, aby nám sdělili, jak se můžeme dál zapojit do cirkulárních měst, jak můžeme pomoct, jak se víc zajímat, co nás třeba ještě čeká a tak dále. Takže dámy, poprosím vás závěrem. Tak já bych na závěr, teď se dvakrát nadechnu, změním roli a já vám moc děkuju všem, kdo jste dneska tady s námi byli. Myslím si, že to byl hodně programově nabitý den a zároveň ukázal mnoho možností, kudy se dál ubírat, protože je vidět, že cirkulární ekonomika a cirkulární aktivity a byznys je něco, co stojíme na začátku sice, ale nedá se říct, že by se nedalo nic dělat a myslím si, že to může mít i pro další vývoj ve městě velký význam. Takže za nás, za Pražský inovační institut, mohu tedy poděkovat a slíbit, že se tomu tématu budeme chtít věnovat dál. Jsme rádi, že jste přišli, jsme rádi, že jsme se vlastně i takhle navázali kontakt, protože o těch dalších akcích vás určitě budeme informovat. A jak už bylo řečeno na začátku, moc bych poděkovala jednak týmu Pražského inovačního institutu, Veronice Doubnerový, ale i dalším, kteří tady pobíhají po prostoru. Poděkovala bych i vlastně kempu, který nám umožnil tu konferenci tady udělat. No a pak samozřejmě hlavní město Praha a naši další sponzoři, což byly nizozemská a britská ambasáda. Zároveň teda bych poprosila Veroniku, jestli mě chce ještě doplnit a za mě mohu říct jedním slovem spokojenost. Jsem ráda, že to proběhlo takto, že jsme spoustu otázek otevřeli a doufám, že v nich budeme pokračovat. Já už pouze jenom stručně, byl to dlouhý den, nabitý program, jak už zmínila Zuzka. A já jsem moc ráda, že vlastně my jsme si tím i splnili tak trochu sen, který jsme měli po zpracování strategie, a to vlastně představit nejenom cirkulární Prahu, ale vlastně ji zasadit do mezinárodního prostředí, ale i českého byznysu, protože je to opravdu o propojování. Dnešek byl spíš takový kick-off. Nebylo to něco, kde bychom měli ambici, že jsme pokryli všechno a můžeme odejít spokojení a všechno je hotové. Naopak, my tím vlastně dáváme takový výkop k vzájemné spolupráci, inspiraci a mnoha dalšímu. Takže já moc děkuju. Jinak dnešní záznam, pokud jste nestihli vlastně všechno, co tu proběhlo, tak je na YouTube kanálu Pražského inovačního institutu celý záznam a budeme rádi, pokud nás budete sledovat dále, inspirovat, neváhejte se na nás obrátit. Kontakty máme a budeme se těšit zase někdy. Děkuji vám.